Tak. Kde je ten speciální? Co speciální? Host. Jo, to nemůžu říct. Tak, Pavle, ahoj. Čau. Jsem moc rád, že jsi přišel. Tohle je Pavel Soukup. Ty jsi... Čau. Čau lidi, že? Říkal jsem jim čau, jsem nikdy nebyl v livestreamu, tak moc nevím, jak to chodí. Jo, hele, každý říká něco jiného. No. Dobrý den. Někdo říká čau lidi, někdo, no, je to to. V podstatě my nevíme, kdo tam je, že jo, prostě. Aha. To je jako, ale tykáte si tady, ne? Ale dobré ranko. Dobrý já večer. Jim většinou tykám, no. Jo. Snažím se jim dobrý tykát, večer. A doufám, že se nikdo neurazí. Tak, vidíš, oni taky tak jako tykají, jsou milí, jako jo. Tak. Já tě trošku představím a ty mě opravíš. Je to tady taková tradiční věc, občas se v tom točí spletu. Dobře. Ty jsi režisér, vystudoval jsi úprumku, animaci. Ano. A pak se něco stalo, nebo v průběhu toho si přešel do té režie, té hrané tvorby. Ano. Co se dá o tobě najít, když by to někdo googloval, tak se dá i zjistit, že jsi jako nejspíš asi v dětství byl jako inklinoval v herectví, ale nějak ti to nesedělo. Tak vlastně spíš neinklinoval tím pádem, ale směřoval jsem tím směrem chvilku, ale včas jsem se stáhl. Jo. To souvisí trošku s tím, to asi můžeme říct, že jsi syn Pavla Soukupa, českýho herce, divadelního, hlavně jako lidi ho znají asi hlavně jako dabéra, ale má určitě i jiný kvality. A je to skvělý táta třeba. Například. A ty máš sestry a ty se věnují taky nějakému herectví a tady těm věcem. Vy jste celá taková sestry, rodina tady v tom, i mamka vlastně to je... Přesně, mamka je taky herečka, tanečnice a teďka má vlastně jako firmu s baletníma potřebama tanečníma v Gryško, to je poměrně jako známá firma. To je jedno, to nechci dělat reklamu, to vůbec ne, ale segry, ty se vydali tím směrem, ty hrajou obě, moc šikovní jsou. Takže to, že se věnuješ něčemu takovému, jako nelákalo tě jako udělat si nějakou rebelii, víš, že bych čekal, že bys byl třeba nějaký inženýr nebo programátor nebo úplně něco mimo. No, třeba ti to přišlo přirozený, bej tady. No vlastně ne, já jsem vystudoval holarku, takže já jsem vlastně šel na školu, kde jako primární obor je kresba a tak se to větví do různých jako výtvarných jako podoborů. Tam jsou vlastně jako vlastně dva, nebo je tam jeden takový univerzální, ten druhý to je keramika, ten se otvírá vždycky, nebo svýho času se otvíral jednou za asi 2 nebo 4 roky. Ale ten univerzální se jmenoval propagační výtvarnictví a vlastně jako učila se tam hlavně kresba a grafika. Takže já jsem vlastně středoškolský grafik. To jsme studovali v stejné obor. A pak vlastně až tam, ono je to tak univerzální, že se tam fakt člověk vyzkouší hrozně moc věcí a jako inspiruje ho to k různým jako stezkám. Takže někdo jde třeba na malbu. Jako na vysokou školu. No. A někdo jde prostě jako já na animaci, no. Takže až tam jsem, až když jako ten člověk začne rozmýšlet o tom, kam jít jako na školu, tak tam se to začne lámat, jako to rozhodnutí. Mm-hmm. A pak se to třeba ještě 5x zmíní. Takže já jsem šel na animaci a teď dělám hrané věci. A když jsi šel na tu animaci, na tu úplnutu, to jsi hlásil k Bartovi? K Balejovi jsem se hlásil. Jo. Ale, a on mě přijal, ale už mě nikdy neučil, protože v ten rok odešel. A učil to... Učila to vlastně Patricie, což byla jako jeho tehdy asistentka a pak teda vedoucí ateliéru. No a pak se to rázem zmínilo na Jakuba Zicha velmi jako rychle, který tam nastoupil s Lukášem Fišárkem tehdy. Což byl vlastně jako zásadní změna celého ateliéru a ty lidi, kteří tam studovali díl, tak se z toho podle mě jako nemohli zpamatovat a vůbec jako nevěděli, kam ten jejich ateliér, co se s ním teďka bude dít a podle mě to nevěděli ani ty vedoucí ateliéru, že se tam hodně experimentovalo. A kdyby já tam měl tehdy toho Baleje, tak jsem podle mě to ten animovaný film i dělal, třeba i jako díl, ale ono se od toho začalo tak jako všeobecně, jako hodně rychle odcházet v tom ateliéru. Ale to jsem vlastně mohl být jako tvým profesorem, protože já jsem tam dělal, já jsem byl v konkurzu, ještě se skákalo, jsme napsali jsme program nějaký. Já jsem tam byl. No, byl, když jsme to prezentovali, to bylo hrozný. Prostě. Já no ta ta prezentace hrozná byla, ale byli jste roztomilí a ty myšlenky jako byly dobrý. Jako já jsem konec konců jako párkrát učil, protože jsi tam byl na nějakém workshopu, že jo.
A to byly skvělý workshopy a ty mě jako tohle, jako vlastně, jako vy a Lukáš Vyšárek jste mě tak jako, ani tomu o tom možná nevíte, jako nasměrovali, nebo minimálně jste mi ukázali nějaký jako cesty, které jsou jako praktický a reální, jako v momentě, když člověk odejde z té školy, co se stane pak, a to podle mě, když si člověk na škole neuvědomí, tak pak může skončit třeba za barem. Já musím říct, že právě ten, jakoby koncepčně ten program, co jsme tam prezentovali, když jsme se ucházeli o to vedení toho ateliéru. Pavle, co říkáš na pořady tvého otce na Barandově? Dostaneme se k tomu. Hele, já se ještě chci jenom zmínit, že nebo dát zásluhy právě Lukášovi Fišárkovi, protože ten ideově ten program hodně vycházel z jeho jakoby poznatku nebo věcí. A my jsme tenkrát že hodně spolupracoval jsem s oficínou nebo tak, byli jsme v takovém jako užším kontaktu a on je, jako viděl tady ten směr jít jako víc od té klasické animace do těch užitých jako i třeba motion designových nebo jiných věcí a vlastně by mu to přišlo fajn, kdyby to tam bylo a tak nás k tomu jako navedl, jo, prostě ten to jenom chci ještě zmínit. Ne, to bylo podle mě jako zásadní pro ten ateliér nebo pro některý lidi v něm, třeba mě, aby se v něm tohle začalo dít. A myslím si, že by bylo skvělý, kdyby takovýhle ateliér tam fixně byl, protože vlastně... On by tam měl patřit, že jo? On by tam měl patřit tam a hlavně zapadal. Jako ne... No, logicky tam zapadal a hlavně tady takový ateliér není, co by jako vyučoval motion design. Ale jako to, že se to nestalo, to mi přijde vlastně jako svým způsobem líto, protože to, co je z něho teď, je pro mě trošku jako vlastně smutný, ale tomu se třeba taky dostaneme ještě. Tam ještě chci říct, že já si pamatuju, když jsme to prezentovali, tak tam jako ty lidi jakoby ze studentů, když byl teda asi taky, tam seděl v té aule, tak tam byla jedna slečna, myslím, že byla právě z těch starších ročníků, a tý to teda bylo krutě proti srsti, jako, no. Už, jako v tom principu, to bylo jako, pro ně to muselo, když jsem o tom mluvil, že pro ně to fakt muselo být těžší, já si to můžu představit. No, to je... Ne, ale tak to je asi vlastně svým způsobem normální, když ty se hlásíš někam, kdyby si začal dělat nějakou práci někde a pak jste začali jako vyrábět jiný produkt, tak jsi to taky zmatený, že jo? To znamená, že to, že prostě tam byli lidi, kteří věděli, že chtějí být animátoři, věděli, že chtějí dělat klasickou animaci a byli vlastně svým způsobem jako uzavřený nějakým jako novým jako myšlenkám o tom, co by se s tou animací a jejich vlastně jako schopnostma dalo ještě jako podniknout víc, tak prostě z toho byli prostě vyloženě znepokojený a vlastně ono se to pak poznalo i na té jako komunikaci, myslím třeba s tím Lukášem, který to jako podle mě nesnášel úplně jako dobře, že vlastně on si k ním tu cestu vlastně už jako nějak jako nenašel a vlastně jako ani nehledal, ale spíš to jako odseknul, no, ale jako prostě objevila se tam nějaká příležitost, někdo ji jako využil, někdo ne. A pak se to stejně jako pak se to stejně stalo jako něco, co se mi jako hodně těžko pojmenovává po té, co ten Lukáš vlastně odešel, no. A Lukáš teďko bude v Plzni učit. Fakt. Je to nejvíce vyšší odborná nebo vysoká škola, co je v Plzni? Tam je tam, vlastně tam je Sutnara, Vladislava Sutnara škola. Tam je, výška, no, tam jsou skvělí ilustrátoři v Plzni. Tam nejspíš bude teda ateliér motion design. Možná první jako vysokoškolský ateliér. No tak vydá. Tak. Bohdan Heblík. Vítej, Bohdane. Jak se, Pavle, stavíte k tvorbě Alfreda Hitchcocka a Francoise Truffauta? Znáš tu knížku rozhovoru, co on spolu dělal? Je stavná knížka, kde vedou rozhovory. Dokážete říct, v jakém směru vás oba režiséři inspirovali, inspirují? Hele, můžeš klidně možná odpovědět, to je možná fajná otázka. Hele, je to tak, že mě hodně režisérů ovlivňuje, nebo respektive jejich filmů. Životopisy se přiznám, že skoro nečtu. Mě to vlastně nebaví hrozně. Mě totiž vlastně, ne, mě totiž vlastně jako moc jako nezajímá, jako, co zatím je. Mě zajímá vlastně ten výsledek. A vím, že se říká, že je jako důležitý i proces, ale ten je třeba důležitý pro mě, u mých jako věcí, ale jako mě třeba... Jako, to, jako, mě to jako irituje něčím, jo, prostě. Ale to asi zvládnu pojmenovat třeba trochu později. Nicméně, životopisy neznám, ale znám dílo a Hitchcock je samozřejmě skvělej, protože prostě jako jeden jako z takových jako prvních jako prostě postavil temný žánr na pozici jako Ačkovýho kulturního zážitku, což je prostě něco, co vlastně do té doby nebylo, nebo bylo to tak braný. A to, co je vlastně na něm jako vynikající, je to, že
se s tím žánrem, což byl tady, by se dalo pojmenovat jako thriller, horor, třeba možná krimi, tak se s tím vlastně nesvázal, ale jako tak hrozně elegantně a s nadsázkou to kombinuje jako s komedií a dalšími takovými jako odbočkami, které jsou podle mě jako momentálně děsně moderní, jo, teďka v současné době, jako ty kombinace těch žánrů. Takže vlastně jako to je jako velká inspirace, samozřejmě. Ale jako úplně, jako chápu to tak, že ty u toho Hitchcocka máš, jak to říct, jakože vlastně to není, že jakoby, já jsem to totiž četl v nějakém tom rozhovoru, kde jsi řešil tu povahu toho, jestli to, jako nakolik je to horor, nakolik ten krimi thriller, a kde jsou ty kvality, jakoby zmiňoval si tam, že Spielberg třeba jako v rámci těch čelistí třeba udělal možná jako hororovější, ikoničnější věc než ten Hitchcock sám, i když ho nikdo tak nebere. Tak, ono je to tam svázané podle mě s atmosférou těch jeho filmů, nebo respektive nějak minimálně těch nejznámějších filmů, z kterých si jako ten divák vytváří nějaký ten profil toho člověka. Takže už jenom to, že jsou jako černobílí, což je jako jenom paradox na okraj, ale jako ta černobílost, ty horory, když jsou jako temný, tak ti to ještě evokuje jako víc a ještě ti to tak jako podvědomě jako sugerovává vlastně, že se teďka koukáš na něco, co je jako strašidelnější. Hele, to je otázka, jak tohle mohli vnímat ty lidi v té době, víš, protože jestli to máš jako v rámci kinematografie, která je celá černobílá a není barevná, tak tam to, co my tam teď vidíme, ten hororový podtext jako to, tím, že to je černobílý, tak to oni ty diváci nedá nevnímali, že? Mm-hmm. Oni pro ně byly všechny filmy černobílí. Já jsem to zmínil spíš jako takovou zajímavost, ale mně se třeba, ale to se mi jako líbí, tak v tom filmu o Hitchcockovi, který je podle mě jako nemoc dobrý, tam hraje Anthony Hopkins, je třeba skvělá scéna, kdy se promítá Hitchcockův film a on přijde jen k těm jako dveřím toho jako kinosálu v tom ten moment, kdy ví, že přijde nějaká lékačka. Teď celý ten jako dav těch lidí prostě jako jednohlasně zařve prostě děsem a on se tak jako pousměje a jde zase zpátky na ten jako bar nebo nikam jako pryč. A tohle jsou vlastně jako tohle jako by to experimentování jak s tím žánrem, tak s tím divákem a to, co jakoby, jaký jako jeho emoce vy dokážete v rámci toho audiovizuálního díla odkrýt, to mě třeba přijde, že je pro mě nejsilnější inspirace z toho Hitchcocka. A snažím se to vlastně dělat taky. Jana England Hrušková mě neinspiruje, ale baví. Ale ještě chci, Pavel poslal tady 350 čírů, to jsou tady takový vnitřní penízky, co se tady dají posílat. Jako. A on prosí tady tím jako o showreel, aby jsme ho asi pustili ve velkým. My musíme říct, ale že teďkon dole pod tebou běží jako poměrně starší showreel a aktuální není. Je to a tak. Tohle... My spíš budeme ukazovat Pavle práce a ten showreel sám vytvoří tady během večera jako přes ty práce. No. Jako, takže... Hele, pustit ho můžem, jenom je to nebezpečný v tom, že to je showreel, který vznikl jako v momentě, kdy jsem opouštěl jako školu, jakože jsem ji dodělal a šel jsem stříc jako světu, jo. Což je opravdu, jako, to jsou třeba jako 3 roky, což se nezdá, že to je jako moc dávno, ale během těch 3 let se to jako výrazně proměnilo a právě spíš jako zpestřilo, protože já jsem odcházel s takovým poměrně jako hodně jako vyhraněným jakoby showreelem, který mě i trochu zbržďoval potom v rámci nějaký práce. Můžem to pustit, ale je to jako i kvalitou jako slabý, podle mě už, oproti tomu. No, je to na tobě, řekni to si. To neznělo asi úplně jako neegoisticky. Je to slabší, než je to teď. Prostě. To je asi logický. To by bylo smutný, kdyby to bylo stejně silný, jako by to mohlo být jako aktuální showreel, že? To bys neměl žádný vývoj, takže... Hele, tak tady Lopolovi to půst má vlastně něčem pravdu. Tak. Pustím to ve full screenu. Je to ta short version, protože ta long version, to jsou vlastně naskládaný jednotlivý práce za sebou. Takže pustím vám to na čisto bez našich hlasů a pak se vrátíme zpátky k povídání. Hear that?
Tak, showreel jste viděli. Chceš tomu, Pavle, něco dodat? Abys to jako dovysvětlil ještě, ty jsi to už Pavlovi tady naznačoval. To je Pavel Lopolový rád. No. Já některý ty lidi znám totiž, jako, nebo víš i z jiných těch. A Vartej mrví tady. Jestli k tomu chceš něco doříct? No, tak kvalita obrazu je jako hodně... vlastně spojená s tím, že spousta těch věcí vznikalo na škole, vznikaly takovou tu jako self metodou, kterou někdo jako zvládá mistrně, jako třeba tady Lukáš, ale někdo prostě tak dobrý v tom jako není. A takže prostě, když si vezmete jako foťák a jdete to točit jako na vlastní pěst, tak to prostě vypadá někdy hůř, než když to, nebo většinou hůř, než když prostě pracujete v týmu jako jiných šikovných lidí. Tak to je třeba jeden z faktorů, ale jako ten pro mě zásadnější faktor je, že já jsem jako v rámci školy se hodně soustředil na žánr thrilleru a hororu, protože prostě mě iritovalo, že ho nikdo jako neučí, tak jsem se začal učit sám a vlastně mě i bavilo, jak jako zpestřuju ten ateliér, nebo jako respektive ty klauzury třeba. Zavřít to okno. Jo, jasně. A zároveň, že prostě jako trošku irituju vlastně ty vedoucí toho ateliéru, protože oni taky nevěděli, jak se k tomu stavět, tam ten žánr měli rádi, anebo si představovali, že tam bude vznikat třeba něco jiného. No nicméně, tím, jak jsem se na to soustředil a hodně jsem takové věci točil, abych se to naučil, tak to se to tak hodně jako, hodně se to dostalo do toho showreelu. A ty se trošku snažíš z té hororové škatulky, kterou jsi tak jako obratně vytvořil, maličko z ní vystoupit ven. Ona, ta škatulka, má svoje pro a proti, přesně. Jo? Je to tak, a mně přišlo, že určitou dobu to trošku jako budoval i cíle. Hele, ne, já mám rád tu estetiku. Uh-huh. A v době, kdy třeba vznikal Lesapán, což byl můj diplomový film, tak s ním byla spojená kampaň a spousta dalších jako site věcí, kterými jsme museli prostě... samozřejmě živit i nějakým jakoby našema profilama, že jako my jsme ti, kteří to udělají jako vlastně správně. Takže to bylo i spojené s tím, že jsem tu zálibu v té jako estetice jako vlastně ještě jako podporoval. Ale v zásadě fakt, že jako na svém soukromém Facebooku si libuju v hororu, černém humoru a i spousta jako jiných věcí, z kterých si třeba nikdo nevšimne, neznamená, že bych chtěl do konce života dělat horory, což jsem velmi brzo začal jako napravovat i v tom showreelu, protože samozřejmě, jak říkám, má to nějaké jako dvě polohy. První je, že v momentě, kdy dělá někdo horor, tak přijde za váma a zeptá se vás minimálně o radu. Když vzniká hororová reklama třeba, tak tam jako vynikám, co se treatmentu týče, ale to vzniká jako třeba jedna za rok, podle mě. Ale v momentě, kdy chcete dělat cokoliv jiného, tak už je to jako problém. A bohužel tady se lidi jako hodnotí jenom podle vlastně toho portfolia, takže jsem to musel prostě rychle začít nějak mixovat. Se ještě omlouvám, že mluvím tak toporně, já se za chvilku rozmluvím, jo? Já jsem nervózní jenom. Jo? A Pavel doplňuje, že mě spíš překvapila přilataná kvalita triku, masek a tak. Celková kvalita obrazu k tomu v podstatě dobře sedí. Ono to s tím trošku souvisí, já to znám ze své té praxe, že vlastně když se to vyrábí tímhle způsobem a je to, můžeme tomu říct, trošku jako upatlanější, špinavější, než ty jako filmové výstupy třeba tak to samozřejmě trošku schovává. I jako, ono se to pěkně spojí. Já myslím, že Pavel tomu velmi dobře řekl, že Pavel se zabývá postprodukcí a těma věcma. Mm-hmm.
Jupitere, ta otázka, to je dobrý dotaz, jestli Pavel Soukup čte nějaké knihy českých spisovatelů, například Jiřího Polanka, to by se dalo rozšířit i do dotazu vůbec, jak jako si vybíráš, víš, třeba scénáře nebo náměty spíš a tady ty věci, tomu se určitě dostaneme. A já vlastně jsem zapomněl při tom představení vlastně říct důležitou věc, protože to, že se zabýváš jako režii, střihem, tady těma věcma, to vidíš v popisku, ale my jsme vlastně neřekli, jaký oblasti těch výstupů, ty režijní tvorby vlastně ty pokrýváš. Mm. Jsou to hudební klipy, reklamy a zároveň ale jakoby vlastně dramatická hraná tvorba v tuhle chvíli asi krátký filmy ta... a developuješ nějaký celovečerní? Máš tam něco? Hele, teď jsem to svoje působení rozšířil ještě k show. Teď dělám show. Na MOL TV, dělám Zmlsaný dějiny, což je vlastně jako takový jako nejambicioznější pořad, který tam zatím mají s Romanem Maňkem. A to je jako moje úplná premiéra. Já jsem nikdy v životě nedělal takovýhle typ formátu a myslím, že je to z jejich strany docela vlastně odvaha mi ho svěřit. Ale mám se tam... znáte s tím týmem přes stream? Jo, my jsme spolu dělali jednu věc v době, kdy právě stream se angažoval hodně do oblasti krátkého filmu a chvilku to vypadalo, že by ho i chtěli vyvíjet nějakým způsobem, což mi přišlo jako skvělý nápad, ale oni podle mě hned po první vlně zjistili, že se jim to jako nevyplácí. Tak my jsme pro ně dělali jeden krátký film jménem Domovoj a takhle jsem se s tou partou seznámil a na základě nějakého mýho námětu na seriál, který jsem měl, mě vlastně přetáhli do MOLu, že bych ten námět na ten seriál mohl jako vyvíjet tam, což se vlastně teďka děje. Ale jako mezi tím jsem jim řekl, hele, a nemáte něco, co bych si jako teda zatím s váma zkusil, aby jsme jako vůbec zjistili třeba, jestli se nám dobře spolupracuje a to. A oni mi jako navrhli tohle, no, takže já jsem si to tak jako vlastně ještě tak jsem si o to řekl, ale vlastně je to něco, co jsem jako totálně dělat chtěl, vlastně jako jakýkoliv pořad s jídelní nebo gastrotématikou, to je jako úplně nejvíc moje. Hele, stan do palečku, my jsme to říkali na začátku. A což je, tady se děje taková věc, že oni ty lidi chodí jak chtějí, jak je napadne. A pak se takhle doptávají na věci, co už jsme třeba říkali. Jasně. Takže dostal se k tomu, studoval prostě školu, původně jako grafický design vlastně, nebo propagační tvarnictví na Hovarce. Potom se dostal na animaci, na Uprumku. A ta animace sama o sobě, tam režíruješ ty animované věci, nebo respektive ty jsi dělal animaci, to byly, možná bychom mohli pustit, máš tady nějakou jednu animaci, no, bychom pustili mezi náma. Hele, vlastně, a ty můžeš pustit Vimeo třeba? Můžu, no. Tak když najdeš na moje Vimeo, tak tam můžeš pustit třeba jako můj první film, co jsem dělal na střední. A první film, co jsem dělal jako ještě vlastně za Fišárka, ten z toho byl úplně jako zoufalej. Jako, oni ty krátké filmy mají tu jako skvělou povahu v tom, že jsou krátký, takže jako nezatěžkej nás moc. Ale můžu ukázat úplný začátek, no, jestli o to stojíte. A samozřejmě Beberka Pečeti... Jako, musíš jít hodně jako dolů. A já mezi tím odpovím co nejvíc erudovaně na to, jestli Beberka Pečeti je normální. Ano. Třeba v neděli k večeři. Třeba, jako když si k ní děláte tuhle omáčku, tak speciálně, ještě níž, ale člověče, ty musíš dojet na úplně první video tohle showreelu totiž. Máme tady zrychleně, jo. Jinak, když dáte vykřičný host do chatu, napíšete, tak vám vědou Pavlovi. A ještě o jednu. Odkazy. Tohle je, přátelé, moje první animace dělaná ještě ve formátu 3:4. Pustíme jim to takhle na fleši. A budeme u toho ve zvuku, nebo jim to dáme na fusky? Podle mě do tohle se může mluvit. Tak já to prosím takhle mezi náma, ať to nepřerušujeme, ale rovnou to pouštím. Dejte, vítej. Jo. Ještě bych to chtěl. Jupiter nedostal odpověď, ale dostane jí. To je ten, co se ptal na knížky. Kulhánka znám a spoustu povídek jsem od něj, nebo respektive všechny povídky a pár knížek jsem od něj čet. To bude asi největší. Mám ti to zečít, ten čet? Ne, v pohodě. Já se občas takhle jako jenom napálím a zmizím ti z obrazu tady. To mě to zvádí. Ale kdybyste tě chtěla zmizet, tak se stačí posunout a můžeš mít své soukromí. Ale inspirace to pro mě úplně není, mě moc nebaví. Teď jsem naposledy čet Mlýn na mumie, to mě bavilo zásadně víc. Ale to můžeme říct, že to u tebe funguje trošku tak, že minimálně u těch hororových věcí ty čerpáš z té literatury, nebo protože jak ten Heikal, dejme tomu, nebo jsou to věci, které
nevím, jestli by se dalo říct konkrétní autoři, ale ten, to, že bereš látku námětově z těch literárních předlog, to tam může být asi. Ne? No, ale jako nevím, jestli by se to dalo říct. Já jsem teď vlastně jako dělal jedinou věc podle literární předlohy, což byla moje bakalářská práce, což byla Třída smrti. A jinak jako, to byl komiks totiž původně, ale jinak jako člověče moc ne. Já spíš jako mě spíš, když jsi zmínil toho Hejkala, tak mě spíš jako inspiruje jako folklor, to znamená jako lidová slovesnost, to, co vlastně není napsané, ale nějak... No ale vtip je v tom, že ten Erben to jako, ne, jako vlastně ano, napsal, ale on to vlastně od někud jako vyzjistil, že jo, to je něco, co, takže co se fakt jako... Takže říct tý lidový slovesnosti, že to ta lidová slovesnost je přesnější. Mm-hmm. Mám rád jako Urban Legend, mám rád vlastně takový ty věci, které nevíte, jestli jsou pravda nebo ne, a tak jdou jako hrozně zajímavým způsobem jako interpretovat a pořád se vlastně té pravdy trošku dotýkáte, ale zároveň vás nikdo necenzuruje nebo nedá se to srovnat s žádným jako dílem, který vzniklo právě na papíře, což jako u té knihy je nebezpečný, že jo. Tam člověk si to přečte a má o tom jasnou představu, jak to má vypadat, a to je podle mě jako ještě jako dost jiná disciplína. OK, tak já pustíme tady, tohle je teda první, nebo tvoje, s tímhle si odcházel z Holarky. S tímhle, to bylo první, když mi někdo jako řekl, a dost možná to byl i ty, že je dobrý mít jako showreel, no. Ale vlastně od té doby už zase žádnej nemám, no. Tak, to... tak já to pouštím. A dělal jsi to celý sám? Tohle, nebo měl jsi někoho na ilustraci? Hele, tohle, on je tam totiž na Holarce, mě totiž nevzali jako poprvé na výšku, tak jsem šel ještě na vyšší odbornou na Holarce, a tam je právě obor interaktivní grafika, který vlastně je na tohle zaměřený, na tu jako animaci. A v prváku tam vzniká na téma, jako, kterým byl tady, bylo téma host ročníkový, tak vznikají animovaný filmy, které se pak prodávají promítají v kině Aero, a tohle byl jeden z nich, no. A ještě teda se musím přiznat, že mě jako brutálně baví Jára Plachý, který mě jako tady v téhle věci jako dost výrazně podle mě ovlivnil. Což vidím teď ještě víc, než jsem to viděl jako tehdy podle mě. Ten studoval taky na té Holarce. On studoval i na té Holarce. Mm-hmm. A to je tvůj jako ročník UZK? Ne. Já když jsem nastoupil na Umprumku, tak on diplomoval vlastně. A ty jsi mi neodpověděl, jestli to je celý jakoby autorský jako všechno sám, nebo jestli jsi s někým na tom spolupracoval? Tohle to je právě ta věc, kde jsem ji dělal celou sám, výjima zvuku, mixu a hudby. A tu hudbu nikdy neděláš? Vždycky. Nikdy, no. To je něco, co já jako vůbec jsem k tomu nikdy jako... Mě ani nenapadlo, já jsem ani nehrál žádný kapele, jako jak to vždycky všichni dělali na těch uměleckých školách. A jako kdysi jsem hrával na klavír a vlastně mě to jako nejde, protože já se stresuju z toho, že musím chytat někdy nějaký jako rytmus, a mě ten rytmus vlastně, nebo jako respektive nějaká ta pravidelnost mě v tom asi jako vadí. Já si jako v té hudbě taky vůbec nevěřím, a jediné, co dělám, je, že si ozvučuju, dejme tomu animatiky, nebo první verze střihu, klidně, já mám zvukovou banku a baví mě rukovat, víš, to mě baví, ale hudbu neskládám. S na začátku v mailu schválně je, protože Pavel Soukup existuje, .com. Ono totiž existuje hodně Pavlu Soukupů a Soukupů obecně, jak tady nějaký ten vtipálek zmínil někde na začátku. A má to bohužel jednu jako, takovou jako temnou stránku, a to, že právě spoustu lidí v domění, že jsem se překlik, píše na Pavel Soukup, je docela jako podle mě jako osobní jako data, který by neměly přijít jen tak někomu. A pavelsoukup.com už mi nedávno jako psal, ať si jako do prdele změním jako e-mailovou stránku, to je, nebo jaký to... Ten člověk, já nevím, ale když dáš pavelsoukup.com právě, on, když jako, on se mluvil o e-mailu, ale ono se to týká i webovky, jo. Ne, pardon, pavelsoukup.cz, pavelsoukup.com mám já, ale pavelsoukup.cz je...
Kouzelník. Kouzelník, aha. To může být překvapený. A já nevím, jestli je to i ten stejný člověk, který mu jako patří, klikni na kontakt jenom schválně, jestli to je i stejný člověk, který mu patří ta e-mailová stránka. Člověče je? Mm-hmm. No tak jo, tak tím pádem... Ne, není, to on má pavelsoukup.cz, já tam mám ještě Gmail. Ještě jiný Pavel Soukup. Takže to je ještě jiný Pavel Soukup, který ho iritu a který mu podle mě chodí strašně moc jako věcí i jako pracovních, třeba jako scénáře, jako víš, jako takový ty jako interní dokumenty, jo, který jako prostě, no, jako... A je to takový jako asi pro něj něčem nepříjemný. Na druhou stranu, já vlastně spíš, mě to jako neobtěžuje, mě prostě přijde, že člověk, co mi chce napsat, tak je to taková jako první jako kolo přijímací, že prostě musí napsat na správný mail, že jo, když to prostě vidí černý na bílým, to prostě o tom nespekulovat. Ale spíš ho chci jako vlastně trošku jako pomalu dotlačit k tomu, aby mi ten e-mail vlastně jako dal. A já měl klid. Jak to vidíš, ty šance? Jako, nevím, no. Ale takže chceš tím jako říct, že kdyby někdo v chatu měl chuť psát divný e-maily na jeho e-mail, že budeš za to rád? No, ne, tak to vůbec nechci tomuhle vůbec takhle provokovat. Já bych byl rád, kdyby jako ty zprávy chodily kam mají a já jsem ho moc neobtěžoval svými záležitostmi. No. Ale jako... To je otázka, co on má za podnikání, jak moc to je pro ně důležité. Abych zase pravdu řekl, tak na začátku mě nenapadlo, že s tím způsobem nějaký trable někomu vlastně, no. Jsem se nad tím nezamýšlel. Já chci říct, co tam poznamenává Lopolo, že mně se aspoň líbí, že to dodržuješ. Kromě toho, jako, že to máš všude ve všech těch víš, sítích. Aha. Že jsi z toho neuhnul, z toho Savel Souku a dodržuješ to... Že to je konzistentní, to je důležitý. Ale ty jsi zmiňoval film, který naštval, nebo animaci, kterou něco s Lukášem Všárkem, to bych chtěl vidět. Hele, já jsem, ještě vidět, víš, já jsem ho tady, zastavíš, je to tohle, je to černobílý. Já jsem ho na začátku totiž jako chválil a jako zatím si stojím, že tomu ateliéru a mě hrozně moc dal, aniž by to možná tušil. Ale pravda je, že mě nemá rád Lukáš, jo. A vlastně mě neměl rád ani jako studenta, právě protože jsem se absolutně neslučoval s tím, co on jakoby prosazuje a má rád i jako, co se estetična týče. Já jsem měl rád vždycky tu estetiku ošklivosti trošku a ona se projevovala v mých jako kresbách třeba. A tady jsem právě ještě teda myslel taky, že budu dělat animaci. Tohle byl paradoxně můj jako poslední animovaný film. Ale, nebo poslední animovaný film, který jsem i já sám dělal. A ono už se to na tom ukazuje, že tam tý animace moc není, že mě to vlastně jako nebaví animovat, že mě to baví vymýšlet, vytvářet. Ještě jako mě to bavilo kreslit, ale jako to animování mě vůbec, tady mě to vlastně úplně přestalo bavit. No a on to protrpěl prostě, no. Jak je to dlouhý? Je to, má to 5 minut, ale zas tam se nemluví, jo, takže to zase můžeš podle mě pustit jako tak pod nás. Úplně jako podkresuji. To zní jako kdyby si nedával, protože ta animátořina, ta je jako hrozná dřina, že? Jakoby ten drill, ten proces, je to samozřejmě profese, která to není pro každého. No, já si pamatuju, že já jsem dělal přijímačky k Bartovi, který vybral tu animaci před balem na Uplnce. A vlastně tam jako půlka toho přijímacího řízení bylo o tom, že on potřeboval něčím, aby si ty jako student prokázal, že jsi jako fakt jako obrovsky pilný. A některý spolužáci nebo lidi jako třeba z té jihlavské školy, který se tam dostali, myslím, že konkrétně jeden, tak Pavel Kout, nevím, jestli ho znám, Pavel Kout, tak jako když jsem viděl, co on tam měl a co jsem tam měl já, tak to bylo zahanbující, protože Pavel Kout tam měl jako obrovský sloh jenom pohybové třeba, ale fakt obrovský jako krezebný základy, který ten on vyžadoval a podle mě si na tom i testoval to, jestli ty lidi vlastně jsou schopni tady ten drill jako produkovat v objemu, který je potřeba u té animace. Je to tak. A já teda vlastně jako fore v tom, že já jsem se původně, když jsem rozmýšlel, že půjdu na Umprumku, tak jsem tam taky viděl toho Bartu, že jo? A taky jsem chtěl ještě původně k němu. Pak se jako to najednou změnilo na Bali, tak jsem se musel teda rozmýšlet znova, jestli chci k tomuhle profesorovi. Pak jsem se teda rozhodl, že pořád jo. A pak se to vlastně fore v tom, že jsem ani jeden z těch lidí mě jako neučil, no. A já právě jako nevím, jestli by se odhalilo, jakože mě to jako nebaví ta animace, nebo že proto nejsem hodnej, i kdyby tam měl tyhle ty jako super animátory, kterých jako vlastně, který jako krásně inspirují už jen tím svým dílem, že k tomu.
Hele, a možná se vrátíme trošku ještě k těm knižním, nebo k těm scénářům, nebo k těm námětovým věcem. Protože my půjdeme asi tak postupně. Mm-hmm. Tady, když jsme takhle tím začali, tak bych tady tím pokračoval. Mm-hmm. Myslím, že bychom určitě měli projít jako z toho Lesa pána. Nevím, co ještě předtím, jakoby jestli... Jak se to potkává? Tam je předtím si už dělal reklamní věci před Lesa pána? Hele, já jsem... Víš, jestli tam je něco, co nám to ještě přerušuje od tady těch jakoby animací? No, vlastně, jako něčím jsem se živil, jo. Oni to dost často, víc než jako reklamy, jako audiovizuální, to ještě byla tehdy vlastně grafika chvilku. Jakože mi víš, někdo dal nějakou grafickou zakázku. Takže třeba loga. No, loga ani ne, ty mi ani jako nikdy podle mě jsem jim moc nerozuměl, jako logům, jako takovým a tomu, jak se o nich jako přemýšlí. Ale byly to jako ty věci jako letáky, plakáty, tyhle ty prostě i vizuální styly. Já jsem třeba jsem spolupracoval s jedním grafikem Sumprunky na vizuálu jednoho FanuFestu jako celého, že jsem vlastně jako to supervizoval vlastně. Krása, jako vím, ale zapomněl jsem jak se jmenuje. Teď mi to úplně vypadlo, ale to je úplně jako úplně normální, že mi vypadávají jako jména. Ale on byl ten grafik toho projektu, ale já jsem pod tím ještě jako supervizoval vlastně spoustu dalších jako site věcí. Takže jako takovýhle projekty a pak jsem to nakreslil, no. To jako občas po mně někdo něco chtěl jako nakreslit. Ale ono je dobrý, takhle jako ty začátky jsou asi o tom, že jsou to spíš takový jako znělky nebo jako neziskovky nebo takový jako malý vlastně věci, které ani nejsou moc placený, pokud jsou vůbec placený, takže ty lidi jsou odvážní to dát někomu. A tady v tom začátku, jakoby v tom pracovním procesu, to, že seš synem svého otce, ti nějak nepomáhalo? To se nabízí, víš, taková ta, jako, že by člověk čekal, že budeš mít vymetenou cestičku a všechno naservírovaný? Já si nemyslím, že by jako obor herec ti jakkoliv jako met cestičku nějak. Kdyby to byl producent, nebo kdyby to byl konec konců vlastně režisér, kameraman a já jsem chtěl režisér, kameraman, tak je možný, že bych se dostal k natáčení nebo k nějaký příležitosti nebo minimálně mu koukal přes rameno. Ale vlastně oni ti herci, jako, ať si kdo chce, co chce říká, nemají takový jako páky, nebo respektive čeští herci i ty, jako, ty nejvíc momentálně jako známí třeba, tak nejsou jako, že by luskli prsty a zmínil se scénář filmu, nebo luskli prsty a vybral se režisér. Jo? Takhle to prostě funguje možná v Americe, ale ne tady. A možná tam ani taky ne. Ale každopádně já jsem udělal jednu věc a já jsem se už na střední od toho úplně odříz. Jakože jsem to vůbec nepronášel. A souvisí s tím trošku jako Savel Souku? Nebo to vůbec? Myslím, že to souvisí jenom s tím, že to je zabraný, jo. A možná to má něco společného s nějakou jako přezdívkou ze základky a ještě by tam nějaká genezi šla jako vysledovat. Ale jako to nemá. A mě to trošku napadlo, víš? Hele, že někdy to ty lidi, já znám třeba se, znám grafického designera Garcio, a to je syn Nečase, politika. A on to dneska už to používá, ale dlouhou dobu studoval Uprumku. A dlouhou dobu vlastně to jako nechtěl, aby se to vůbec věděl. On taky neměl od něj žádný státní zakázky, nebo o to vůbec nešlo, ale vlastně ho to, někdy ti to dělá jako problém, no, prostě se od toho... No ale tak to bych asi, kdybych chtěl, tak asi zruším jako Soukupa, že jo, prostě. Ale jako já jsem vlastně hrdý na to jméno Soukup, až teda do chvíle, než se objevil pan Jaromír Soukup, vlastně tam už člověk jako pak zvažuje, jestli se nepřejmenovat, ale to říkal i táta, že jako zvažuje, jestli se nepřejmenovat, že to jako vytváří vlastně strašnou tu. My třeba jako další příklad je vlastně příjmení Košťál, to, což byl jako producent toho jako fuck upu s tím posledním z Apoveru. A ono se to hrozně řešilo v době. Košťál, než tvůj Košťál. Ono se to hrozně řešilo v době, kdy my jsme právě jako žádali o peníze s Lesapánem a Jakub Košťál, který s ním absolutně nemá nic společného, byl producent toho projektu. To je úplně jiná generace. A je to úplně jiná generace a to a není to ani jeho táta, jo, ani žádný ne jeho příbuzný, ale strašně moc lidem jsme to museli vlastně vysvětlovat, protože tam přesně bylo to, jakože i lidi interní, kteří pro nás jako který už s náma jako dělali, tak říkali, hele, není to takový jako divný, že jako syn tady toho jako Košťála žádá o peníze, myslíte, že vám to pak dají? A v tu chvíli mě došlo, že si někdo může myslet, že to je jako jeho syn. No ale jako myslím, že Soukupové utrpěli všichni jako velmi v momentální době, jakože že to, co se jako odehrává na TV Barrandov, je podle mě jako výsměch našemu příjmení, nás všech. To chápu.
Ale je to můj osobní názor. Třeba, já trpím, i když se někde třeba na mohu vyvíjí pečený veverk, jo. Takže umím si představit, jak musíte trpět vy. No, já jsem si zrovna, osobně dotýkají i... Zrovna, když jsem šel sem, tak jsem si pouštěl Blaník od Cimrmanů a tam je postava, která se jmenuje Veverka, tak jsem si na tebe vzpomněl. Veverka zbytišky, no. Ale byl to vězeň. No, ale nejsympatičtější, že jo, jako každá postava, kterou hraje Smoljak, nebo hrál. Já jsem se chtěl jako dostat k tomu, že prostě studoval si úplnku, dělal si ty animace, teď jsme dvě viděli. Tam asi nevím, jakým způsobem, protože mě jako zajímá ta námětová část toho samozřejmě. Možná, že to je ještě důležitý říct, nebo já bych chtěl, aby to nějak zaznělo, jak se stane tady to si, že jsi z té animace přešel k té hraný tvorbě, protože tam může být i blok, jako k reklamám hraným se asi nedostaneš na základě animované tvorby. Pokud to není teda, že děláš nějakou tu neziskovou nebo low-budgetovou nějakou znělku, kde ti to jako umožní a můžeš se tam realizovat tady tím, tak jak tady ta cesta vedla? A bral jsem to tak, že trošku ten Lesapán byl jako možná důležitý moment, ale možná předtím bylo ještě něco důležitějšího, co nevím. Mm-hmm. Kde bys přešel do té hrané tvorby, víš? Že bys pomalu, nebo já tak vnímám, že ty chceš i víc, asi budem povídat o té hraných věce. Ty animace teď jsme ukázali spíš jako ten background, někde odkud jako ta cesta tvoje, aby jsme ji maličko zmapovali. Ale asi to nebudeme prožít jednotlivý animace, že jo? Ale spíš bych chtěl ještě ten, než se pustíme do těch filmových věcí, tak nějaký ten mezikrok, nebo popsat, jak se to stalo. Hele, myslím si, že tam, nebo bylo to tak, že tam bylo ještě jako spousta hraných jako mezivěcí, i jako vlastně krátkometrážních. No, spousta jako přehnaný slovo, ale prostě spoustu pokusů a pár krátkometrážních věcí, ale ty jsou vlastně jako už tak jako strašný, že jako jsem je smazal už i z disku. Jako a jsou to ty věci, co na ČSFR ten profilu jsou uvedeny jako amatérský film? Ne, to nejsou. Ne. Takhle ČSFR podle mě označuje věci, které jako odděluje od věcí, které má pocit, že vznikly jako na škole, od věcí, které jako vznikly mimo školu v době, kdy jako nejseš jako režisér. No právě, jako věci, co jsou na škole, jsou studentský podle ČSFR. A věci, co nevzniknou na škole, a nevzniknou v oficiální produkci, aha, a případně jako vzniknou tak, že nejseš ještě erudovaný vlastně jako režisér, tak jsou amatérský, ale podle mě oni sami v tom mají trošku zmatek. Nicméně nejsou, já ani ČSFD jako tyhle ty věci jakoby tam nemá a už jako neobjevuje prostě, no. No, vlastně má. Tak je to jako film Péra, to bylo jako průser. No, ale vlastně, ale byl to průser, ale byl to vlastně jako vynikající typ průserů, protože vlastně on mě jako naučil jako strašně moc, strašně moc věcí. Nemáme samozřejmě, to už neexistuje, to už jsem jako smazal jako prostě. Ale ten Pérák, to chci, tak to možná jenom ještě k tomu zmíním, protože mně se tohle na tobě líbí, že, jak to říct, když děláš, jak jsi říkal, že vycházíš z té lidové slovesnosti, pro mě je vlastně důležitý, aby u těch českých tvůrců, u nás, jako, co to děláme, aby to, že ty můžeš velmi jednoduše začít dělat nějaký témata a věci, které jsou jako univerzální, celosvětový, jako kdyby, což asi vždycky chceme, oslovit co největší publikum, ale mně se líbí, když to vlastně vychází z toho Česka, když jsme jakoby Češi. A ten Pérák, ten taky zapadá, není to lidová slovesnost Urbana. Ale je to lidová slovesnost, ale je to jako Urban Legend. Je prostě. To Urban Legend. A ty jsi to chtěl adaptovat jako hranou věc. Mm-hmm. Jo. Tak. No a stalo se. Ale adaptoval jsem to jako hranou věc. No, ale prostě... Ale věděl jsem na Vimeo nějaký na to trailer 3-minutový nebo něco. To tam jako zbylo, no vlastně. Tak to je aspoň mě pustíme, když už se tam bavíme. Ne? Tak, trošku hele, můžeš, jo, ale jako ten trailer, to takový to, že to se z toho vystřihaný, to opravdu, to jako to nejlepší, co se dalo, ale i to je jako průser. Jako, ale nechal jsem to tam z jednoho důvodu, a to je ten, aby vlastně se mnou ten Pérák byl pořád nějak spojený, protože pro mě je to téma hrozně důležitý. Já se tě ještě zeptám, promiň, ten Pérák si dělal v době, kdy už byl Nebel, nebo ještě předtím, než se začal dělat Nebel? Jak to je časný? Člověče, myslím, že potom, co odpremiéroval Nebel. Mm-hmm. No ale... Protože já bych čekal, když oni adaptovali toho Nebela, že vlastně jako, to by se člověk díval, že nikdo neudělal toho Péráka, víš? Jakože se to nabízí prostě u toho Péráka. No a právě to je to, co chci říct. Ono furt někdo vlastně na Pérákovi nějakým způsobem dělá. Furt jsem to slyšel už tehdy, když jsme to vyvíjeli, slyším to dodnes. A vlastně chci si tam nechat aspoň nějakou známku toho, že jsme
že jsme se toho jako dotkli a že jsme toho už jako do nějaký míry jako zkoumali prostě, no. Takže každopádně, jenom abych to dopověděl, byl to průser, ale jako dalo mi to tak strašně moc zkušeností, právě tak touhletou jako praxí, která trvala prostě tak 3 dny natáčení, pak spousta postprodukce, nebo 4 dny natáčení, že si myslím, že 3 roky školy by mi nedalo tolik. A to vznikalo jako v produkci, která připomínala jako klasickou produkci, kterou máš dneska, jako když si... Vůbec to vznikalo jako, jak říkám, jako amatérský film, to prostě, ono to teď nebylo ani pod školou, my jsme si od školy možná půjčili jako lampu. To kameramana jsem měl, ale jako placený to bylo vlastně z našich kapes, všichni to dělali zadarmo, taky ten klasický krátkometrážní jako postup, který vlastně se pak jako projevuje i v profi produkci, to prostě jako krátkometrážní film není výdělečný. Ale jako už to jako začalo mít takový ty obrysy jako skutečného štábu, což je jako taky zajímavý, že jsem si to tady jako vyzkoušel, jak fungovat ve štábu vlastně, no. V čem to byl jako, v čem ty spatřuješ tu povahu toho, že to je průser? Hele, je to... Protože já to neznám, já si... Je to znalost jako toho žánru určitě, jakože nějaká jako... dramaturgie toho žánru jako takového, jak s ním pracovat. Což si ve finále myslím, že mohl být třeba jako úplně nejmenší průser, ale obecně jako dramaturgie jako taková celého toho děje. Včetně scénář jsem dělal s kamarádem, jako jsme to psali, se scénáristou, ale v zásadě pro oba to bylo podle mě jako velký sousto pořád. No ale jako, co tam potřebuji jako úplně nejvíc, tak je prostě vedení herců, což je podle mě jako doteď moje jako podle mě největší slabina, nebo takhle jako vnímám. Měl jsi herce nebo neherce? Měl jsem jako herce i neherce, ale hlavně herce. A bohužel oni hrajou pod mým vedením jak prostě z Babovřesek. Víš, jako všimáš si toho, jak máš v některých filmech takový zvláštní typ herectví. Měl jsi třeba Saxánu 2? Mm-hmm. To je podle mě třeba jako jak je jako odpad. Myslím, že v chatu budeme mít lidi, kteří na tom dělali triky. Tak se všem omlouvám, ale když jako máš řeším ten film jako celek, jo, nějakým způsobem vzniklo. A když máš jako odpad, tak když jako sejdeš ještě pár poschodí níž, tak tam si myslím, že je jako Saxána. A to, co je tam jako tam je špatně všechno, ale to, co je jako špatně jako jedna z takových jako nejzajímavějších věcí, je právě to vedení těch herců, jak vlastně oni hrajou tak zvláštně, jak kdyby hráli. A to si myslím, že se povedlo i mně, že jsem prostě jako z těch i docela dobrých herců udělal jako špatný herce. Ale jsou formáty, kde se tady to jako hraní trošku jako hodí, ne? Že já myslím, že třeba v reklamní tvorbě to trošku je tak vždycky. Jakoby. Ono je to daný tou kompresí, tím časem ty se snažíš, víš, jako, že každý ten střih, každý z těch 10 sekund, nebo já nevím, 5-4 sekundy, jsou jako deklamace nějaký emoce. Vlastně, kdyby jsi podíval na reklamu, to je celý jako přehrávaný. Vlastně. To už možná stopí. Jo. Ale samozřejmě krátké filmy něco jiného. Hele, jako, jasně, že chápu, že v reklamách je to prostě nějaká jako puppet show, prostě, že to jsou v podstatě nějaký animovaný figurky, který musí hrozně zvýraznit tu emoci. Ale já si myslím, že i v reklamách to takhle být nemusí. No, že? Jasně, že i tam je to vlastně... Reklamy, kde to je hůř, že i tam je to jako... Tam je to podle mě už nějaká jako nouze vlastně, jako víš, jako, že prostě... A většinou ještě teda jsem... Jako mám pocit, že tyhle ty jako zadání přichází od klientů, že to není jako, že by si to ten režisér vymyslel, že ty lidi budou takhle přehnaný. Ale že ten klient jako to neumí pojmenovat vlastně tu emoci, takže to nakuká agentuře, anebo agentura to vymyslí, protože to nejsou režiséři zase. To znamená, že oni to vymyslí tak právě, když jako to vymýšlíš na té jako nejbanálnější jako úrovni, což jako dobře víš, ale jako dát tam jako nabídnout jim slabší emoci, kterou podle tebe může být mnohem silnější, tak je někdy jako takový boj, který nemusíš vyhrát ani. Ale mám pár projektů, kde jsme ve střižní měli verzi, kde se vyměňovala jenom výraz na holčičku, nebo víš, jako nějaká věc. A byl v tom třeba z mýho pohledu obrovský rozdíl, když se to vyměnilo, ale musel jste mít, prostě, protože to bylo pro ně málo, ne? Je to tak, jak říkáš. To je pochopitelné. Dobrý, takže od toho... Takže všechno špatně a dostal jsem teda brutální, ještě jsem to prezentoval ve škole, protože jak jsem na tom dělal, tak já jsem prostě vlastně úplně přestal v jednu chvíli chodit do školy, protože jsem se tomu jako věnoval a byl jsem... Ateliéru animace. A hrozně nadšený jsem z toho prostě byl. Bylo to jako na úprumce. No, ale právě, a když jsem pak potřeboval vykázat, že jsem teda něco dělal, že jsem ten rok jako neproflákal, že jsem teda fakt jako neproflákal, nebo půl rok teda, tak jsem to jako ještě
jako dál jako prostě klauzurní práci jsem to vlastně jako dal do toho jako do toho na konci toho semestru prostě do jako v plén. No a stalo se prostě to, že samozřejmě když jsem si jak jako to bylo pro mě když jsem si myslel, mělo to jako 10 minut. A když jsem si myslel, že je to jako debilní, tak pak jsem teprve jako zjistil, jak moc debilní to je, když mi to jako když mi to ty lidi jako z těch ostatních ateliérů fakt jako hodně dali sežrat. A ale musím ti říct, že tam, já jsem tam, dělal tam to bylo prostě, no. Nějaký taky 10-minutový film na grafickém designu na vysoké škole. Někteří profesory odešli z té projekce a je to jako z tohohle toho traileru, to, co jsme my dělali, je jako, to je fakt jako šílený. Lidem jsem to tady kdysi pouštěl a sklidil to velký, že jo, nadšené ovace, protože to je hruza a už to nikdy nechce vidět. A mimochodem teď Martin Rota nám poslal, skončil vysílání a poslal nám diváky. Martine, díky za 64 diváků. Martin Rota, to je takový ten s tou čepicí, ten youtuber. Má na YouTube, má pár kanálů. Tak to je jeden z mých oblíbených. Jakože teda nejsem divák youtuberů, ale teď jsem je nakoukával z pracovních důvodů, protože vyvím jeden námět, který se jich týká. A Martin Rota, toho jako cením jako moderátora, on je dobrý. Ale já to mám moc rád. Oni dělají ještě s Patrikem Kořenářem takovou relaci vždycky v pátek, živý streamy na, říkají tomu zpátky mimo téma. A zároveň dělají zvědátory, což je zase vždycky, to vychází každý den ráno, to je první video, co si pouštím, a řeší vědecký témata. Je to fajn. Jo, on je prostě evidentně jako chytrý kluk. A tady se mě baví v tom naprosto retardovaný. Jako, výborný. Takže Martin, ještě jednou díky. Pro vás, co jste přišli případně a zůstali jste tady s náma, tak mám tady jako hosta Pavla Soukupa. Já tady dělám neděli pravidelný takovýhle rozhovory s kolegy z oboru a tak. Povídáme si o jeho práci. A dostáváme se z těchto vlastně z nějaké té školy, z té práce někam dál, tomu Lesapánovi, potom byl Lesapán. Pak byla, ještě byla bakalářská práce, to byl zase animovaný film. On totiž jako, tohle bylo dřív ještě. A potom jsem najednou jako byl v tak jako těžkým, jako, až bych řekl, jako, dobře, splínu, že to vypadlo, že jako s filmem, jako, víš, že jo, to není správný směr, že to prostě neumím. Jenomže bakalářská práce musela vzniknout a něco tam muselo být. A tak jsem se z toho jako splínu jako vyhrabal, může za to podnik KV77, což je jako, což býval bar londýnský, který mě jako hodně zrehabilitoval, ale samozřejmě mělo to jako, byla to tvrdá rehabilitace a v momentě, kdy jsem se z toho jako probral, z tohohle jako stavu, tak vznikl film Třída smrti, což byl vlastně jako, teda, jak říkám, moje bakalářka, která právě je sice animovaná, ale vlastně té animace tam skoro jako není nic. A ještě, to jsem ti posílal, a ještě navíc, ta animace, co tam je, tak jsem ji jako takřka nedělal já, to vlastně dělali už jako fakt animátoři a tam vlastně začala ta přeměna. Jo, určitě. Pustíme ho ve velkým? Pustil bych ho ve velkým se zvukem, tady to tak se jo. To asi stojí za to. Tak pustím vám tady úryvek, má to minutu a půl a za minutu a půl budeme zpátky. Napínám mikrofon, užijte si. Císař mě vedl přes park ke starému schátralýmu domu. Cestou začal vyprávět. Na začátku jsme byli úplně normální třída. Až se jednou těsně před prázdninami Tomkovskýmu udělalo špatně na těláku a učitel musel zavolat jeho rodičům. Už se nikdy nevrátil. Třídní nám vysvětlila, že byl vážně nemocný a že je teď na lepším místě. Měl rakovinu, myslím. A tak to začalo. Ve druhé umřel Bouda. Miloval čtyřlístek a rád si v něm listoval i při hodině. Bydlel kousek od školy a chodil domů sám. Šarajovi rodiče se rozváděli a tak se s mámou odstěhoval. Přestože odjel, i tak ho smrt dostihla. Po letních prázdninách se rozkřiklo, že je naše třída prokletá. Třída smrti. Tak nám říkali. Starší spolužáci se začali sázet, kdo z nás umře jako další. Hřebačková ležela dlouho s chřipkou a tak na ní bylo nejvíc sázek. Z posměšků se staly nadávky. Chtěl jsem jí pomoct, ale nikdo mi nevěřil a třída v čele s Frýzou ji už odepsala.
Máma ji našla ráno oběšenou na šále, kterou ji upletla ze strachu, aby zase neonemocnila. 4 roky, 4 mrtví. To nemůže být náhoda. Tak, jsme zpátky. Chceme tomu něco dodat? Možná řekni to pozadí, když ty jsi vlastně někde psal, že vlastně nechceš tomu nic víc říkat, než je ten film. Ne, byly tady jenom dva důležitý zvraty se tady staly, jak jsem říkal. Za prvý, že jsem přestal filmy animovat a když něco animuju, třeba ať už film nebo reklamu, když ještě jako občas přijde nějaká animovaná práce, protože mám showreelu, tak se to občas stane a já se tomu vůbec nevyhýbám. I film bych hrozně rád vlastně dělal, ale už ne z pozice animátora, jakoby nikdy. To s tím jsem si jako naprosto jistý a myslel jsem o tom i pár lidí, kteří ještě furt tak jako se snažili mi dávat tady tu práci, jako přesvědčit, že už to nedělám a jako s těžkým srdcem to odmítat. No a druhá jako změna bylo, že jsem se právě začal věnovat jakoby tomuhle žánru a tohle byl vlastně první film, jako kterýho rozebral i jako vědecky v uvozovkách, protože jsem k tomu samozřejmě dělal i nějakou jako textovou práci, která jako se zabývala hororovým filmem nebo hororem v animovaném filmu. A bylo to tak jako spojený jedno s druhým a na základě toho teda začaly vznikat další kousky tohohle charakteru. Jenom chci dopovědět, že prostě ta bakalářská, byla to bakalářská? Tohle byla bakalářská, no. Tak ona má teoretickou a praktickou část, takže bys to musel mít pohromadě, samozřejmě. No a jenom, co mě jako děsně těší, že ta věc jako vlastně furt nějak jako funguje, jo. No, diváci... Pavel to píše. Diváci si jako nevšimli, naštěstí, že vlastně není animovaná skoro vůbec. Všimli si toho festivaly. Takže u festivalu to jako propadlo. Ale u diváků to naopak jako bylo takový až jako překvapivý, jak se jim to líbilo a pořád se to jako sdílí právě jak takový jako urban legend, víš, jakože ono totiž celý je o tom, je? Ono je to celý taková demonizace nějaký jako true story prostě. Je to vlastně takový animatik trošku. No, právě, on je to animatik, ale mě to řekli v Short of the Week, jo, tam jsem to jako posílal, což je jako webová stránka, která shromažďuje nejlepší světový krátkometrážní filmy a tehdy ještě bez příplatku, dneska už s příplatkem ti dají i feedback, jako když tě nepřijmou. A já jsem tam posílal tohle v době, když už teda jsem viděl, že to nemá žádný festivalový potenciál, což u krátkých filmů bývá cca 2 roky. Kdy to, jako to ty festivaly stojí. A oni mi jako napsali, že se jim to strašně líbí, ale že přesně, že jako, je to jako spíš animatik a že tomu vlastně nerozumějí. A já jsem vlastně jim nebyl schopný vysvětlit tehdy, že je to záměr vlastně, víš, že jako vlastně já jsem právě v rámci toho zkoumání, jak udělat horor v animovaném filmu, který je stylizovaný a tím pádem je velmi těžký tam uvrhnout diváka jako do nějakého jako fakt jako dramatický, děsivý situace. Tak jsem vlastně jako si přišel na to, a možná je to mylný, že čím méně se to hejbe, tím je to strašidelnější. A vycházel jsem z krátkého filmu, který ilustroval Adolf Born, tuším, a to se jmenoval Poklad pana Arna. To je jako film, který je starý, tyjo, fakt nevím, jako, nebudu to radši hádat, protože to nevím z hlavy. Mohli bychom to najít. Nicméně Poklad pana Arna je jako vlastně jako thriller horor. Jo, a je to prostě skvělý a je to řešený jenom prolínačkama, že to je jako taková slideshow v podstatě, ale funguje to úplně jako brilantně. Já jsem si vlastně řekl, hele, tak takhle tohle je ten správný směr, vlastně nechci animovat, chci dělat tenhle žánr, tak pojďme to zkusit propojit. Takže vlastně tady je animace jenom jako v situacích, které jsou akční, které jako je potřeba jako ukázat takový jako dramatičtější pohyb, složitější, ale jinak to jsou jenom takový plující obrazy a nic víc. No. Mě to ještě připomnělo vlastně těma právě plujícíma obrazama trošku jako anime. Kde možná je víc jako potom vždycky, tam je vždycky propracovaná animačně nějaká část. Přesně tak. Je vlastně stejným principem. Přesně tak. A to je jako hrozně zajímavý jako sledovat ty anime záběry, kde se fakt jako hýbe jenom to, co se hýbe, jako prostě. Víš, a ještě jako i hrozně tak jako sekaně, že jako to není ani úplně třeba super proanimovaný, že by jako jak je to záměr samozřejmě, je to záměr té stylizace. Já jsem někde kdysi četl, že právě jakoby tady bylo období, kdy veškerá jako animovaná tvorba ležela na Disney studiích a na tady těch věcí a nikdo se jim nemohl rovnat. A ta Asie potřebovala vyvíjet jako svoje vlastní látky nebo animace nebo prostě tvorbu. A vlastně, ale ty jako převzít tu tovární výrobu, jako to dělá ten Disney.
to oni tomu nemohli konkurovat na tom trhu. Mm. A že to trošku ta forma toho anime, tak jak my to známe, vychází tady z toho prostě. Mm. Jim se podařilo najít velmi efektivní způsob, jak animovat i celkem dlouhý látky, úsporným způsobem, ale aniž by divák trpěl. Nebo naopak pomáhá to i potom, je to vlastně to vytvořilo styl. Pavel to doplňuje výborně. A píše, že je dneska hodně hodný. No, on Pavel vždycky je takový přísný. Přísný. Tom, no, je, no. Tak to třeba ještě přijde. Jo, určitě, něco pustíme, kde se Pavle rozčílíš úplně. Tak a z toho skočíme na toho Lesapána? Nebo ještě ne? Ale tam, jako... vlastně jako vím, že tě to svrbí, tak pojďme na to klidně. No. No. Lesapán, tím jsem prostě diplomoval, s tím jsem završil tu, jako tu školní docházku a mám tady a mám pocit, že mě to jako správným způsobem tak jako i vystřelilo jako z té školy prostě do, jako mezi ostatní jako tvůrce, který už jako jsou byli ze školy mnohem díl. Ale jak říkám, no, mělo to prostě tu negativní stránku, že chvíli trvalo a mám pocit, že to pořád trvá se vymanit z toho, že umím třeba i něco jiného než ten horor. Ale jako bylo dobrý, že jsem vycházel, jako, že už jsem byl v balíčku, kdy umím aspoň něco. Tak já, určitě tady potom Lesapánovi, možná ještě zmíníme Domovoje a tak, ale ukážeme i něco, co třeba není, co nemá ten horor. Jo, máš tam i jiný, jo, mimochodem ty ilustrace dělal Martin Lacko do té knížky. Jo. A teď čím u to, jak to uvedeme, čím začneme? Protože tomu předcházela i určitá nějaká kampaň, možná něco k tomu financování, možná i rovnou řekni, jak se to... Protože trošku popsat ten proces toho vzniku, a kdybys mě vždycky navigoval, co mám třeba, co se hodí k tomu otevřít, hele, tak může mít takovouhle cestu. Tak klidně otevři Hidit Video Small, pustme ho se zvukem a pojďme tím začít a já pak na to navážu. Protože tohle bylo vlastně video, který otvíralo tu kampaň. Mezi náma nebo ve full screenu? Nechám to na tobě. Tam to mezi náma. Mm-hmm. Jako kdyby to viděli na Hidit stránkách. Jo? Tak. Tak. Pouštíme. Kubo, to si děláš srandu. My tady chceme ukázat, že se v Čechách dá natočit dobrý horor. Tohle je přece směšný, tohle to necítíš. Jako jo, já jsem bouchnul, a prostě my tady točíme horor. Horor má svoje pravidla. A Hejkal prostě nemůže vypadat jak zlacený pohádky. Pe, co se ti na něm nelíbí? Kubo, je skvělej. Vypadám naprosto... Vypadám naprosto... Ten Hejkal je tam skvělej. Jak nesmrdelná teta. Jak mu to líto. Co se děje? Je to v pohodě. Už mě ukazují hlavně vynikající herec. Jako takovýho opuštěnýho homelesáka, co tak divně hejká po lese. Já bych chtěl být spíš takovej jako predátor. Ale Pájo, tak podívejme se, co s tím uděláme. Ale dobrý, no, tak prostě pojďme to udělat jako found footage celý. Rozklepaná kamera, prostě špatná kvalita. Nevím, nic jiného. Kamera vám nesouhlasí. Takovýhle natáčení my nechceme. Chceme poctivýho, hororovýho Hejkala. A k tomu jsme si přizvali odborníky ze studia FX Creator. Kluci ze studia FX Creator umí vyrobit profesionální masky na hollywoodské úrovni. A pro náš film vytváří zcela originální monstrum, Hejkala. Pro začátek jsme vytvořili několik návrhů Hejkalovy podoby. Tohle je výsledek jejich práce za 15 minut. Celotělová maska ale zabere mnohem víc času a stojí mnohem víc peněz. No a proto potřebujeme vaši pomoc. Kupujte naše placky, trička, plakáty, no a nebo nás prostě sdílejte a lajkujte. Staňte se součástí výjimečného filmového projektu. Český horor vás potřebuje. No, tak. Dobře, já si můžu představit, že potom, jako víme, že tě zajímají ty urban legendy, tady ty věci, ta lidová společnost. Takže umím si představit, že tak asi jako to dělám já, tak prostě v rámci nějakého ohlížení se po různých námětech, někdy i náhodně se stane, že, ti, že, si jako, že to najednou dokážeš uvidět jako filmovou látku, nějakou věc a řekneš si, že to by bylo skvělý tohle to dělat. Ten Hejkal má v naší jako kultuře určitou zažitou, ty jsi to někdy zmiňoval, podobu známý z těch pohádek. Ty jsi vydal jinou cestou, jak toho Hejkala jako pojmout, nejenom jako v tom tvaru toho filmu, ale i jako vizuálně, teď mluvím hodně o té vizuální stránce. To mě by určitě zajímalo tady to, jak se, já asi si umím představit, co tě k tomu vede a proč to tak je, ale aby jsme to divákům řekli. A zároveň mě případně oprav, jak se s tomu
Odkud jsi to vydoloval? Jakoby? Jak jsi ten námět pro sebe objevil? No, tak... ještě mám jednu teda doplňující věc, abys úplně pochopil, jak se snažím ptát. Aha. Trošku neobratně tady, pardon diváci. Mě vlastně, jak to říct, aby to bylo srozumitelné. Ty lidi můžou mít často představu o tom, co je práce režisera, jako mají nějakou představu. Mm-hmm. Ale možná bychom jim mohli maličko, tím, že to budeme takhle popisovat, vlastně přiblížit, co ty jako režisér, který pak na konci je tam podepsaný jako režisér, co vlastně teda všechno ty děláš. Mm-hmm. S tou výrobou toho samotného filmu i s tou preprodukcí pomáhá spoustu lidí. Filmy můžou vznikat různým způsobem. Někdy je to tak, že to vzniká na základě zadání třeba od producenta, který přijde s tím, že si myslí, že tady je díra na trhu, nebo že by bylo dobré udělat tu látku. Někdy to vznikne od nějakého scenáristy, který napíše scénář, nějak se to dostane k režisérovi, nějakou cestou a tak. Někdy je to, že to jako vlastně vznikne u režiséra, který si tu látku jako najde, a pak třeba osloví scénáristu, který to zpracuje a tedy. Jak to bylo teda u tebe? Tady s tím ohledem, víš, aby jsme jim trošku mysleli, co ten režisér, když chce něco takového dělat, co všechno je jeho náplní té práce. Což se projektu může lišit, ale jaký byl tenhle případ? Hele, tak takhle tady to vzniklo vlastně po té třídě smrti, kterou jsme před chvilkou zmiňovali a pouštěli ukázku z ní, tak, která nějakým způsobem jakoby vyšla divácky, tak já jsem vlastně neustával v tom, že mě tady divácky, nebo jako divákovi prostě chyběl určitě jako žánrový segment, protože... tady v podstatě v Čechách, což je jako všeobecně známá věc, se dělá jako sociální drama, rodinná komedie, většinou zimní nebo letní, nebo jako buranská, jako to dělá třeba pan Prušinovský. Jako buranská, myslím, bez smyslu vidláckého humoru, ne, jako že by byla špatná, naopak, on patří k těm, co je dělají nejlíp. A pohádky. A vlastně když... Možná pro lidi změnit Prušinovský, to je... Okresní přebor. Okresní přebor, přesně tak. A já vlastně tady postrádal prostě jako jiný český žánr, jo, jako třeba sci-fi nebo horor prostě, jo, nebo já nevím, fantasy klidně, nebo prostě vlastně i třeba jako mám pocit, že i ty pohádky už jsou na nějakém jako úpadku a vlastně i ty komedie už jsou jako na nějakém úpadku, ale to už zase jako zmiňuju něco jiného. Nicméně jako ten v tom jako v té snaze udělat tady dobrý horor, kterou jsem jako začal při té třídě smrti, jsem vlastně chtěl pokračovat, ale převíst to jako do hraný podoby, už to nedělat animovaný a tím jako vlastně zkusit jako i zasáhnout víc lidí, kteří třeba jako animovaný film nezajímá nebo ho jakoby nevyhledávají. A já jsem vlastně nad tím přemýšlel tak, že jsem... český horor nebo český žánrový film? Chtěl jsem rehabilitovat je silný slovo, ale chtěl jsem ho v rámci školy, která ti to jako vlastně dovoluje. A mám pocit, že se na školách velmi málo jako experimentuje na to, jaký možnosti experimentování oproti jako potom jako poškolním jako životě jsou. Jo. Tak vlastně navzdory tomu, jak jsem o to byl zrazovaný, tak jsem prostě chtěl jako zkusit, jestli jako to jde, jo, nebo jestli to jde se k tomu aspoň jako přiblížit. No a přemýšlel jsem o tom tak, jak udělat jako horor, krom toho, že musí být dobrý, musí být moderní, musí nějakým způsobem jako fungovat jako s napětím, možná nějakýma lekačkama, estetikou, nevím, tak jak vlastně ho ale udělat, aby byl i tematicky vlastně jako náš národní, jak jste jako zmiňoval, víš, aby to bylo vlastně, mohlo být jako univerzálně jako v uvozovkách světový, ale zároveň být totálně český. Jo, a teď ti jako vypadne ti strašně moc jako subžánru toho hororu, vypadnou ti zombí, kteří jsou všude furt nějak, ale jsou vlastně strašně už vyčerpaný. Upíři, to je absolutně jako pryč. Co ještě, jako, máš, jaký máš jako zrůdy, no tak jako jasně, tak vznikl tady nějaký jako alien kdysi dávno, ale jako překonáš nějakou svoji vlastní vymyšlenou zrůdou. No takže to vždycky, takže to podle mě musí mít nějaký jako základ, prostě aby se s tím jako spojilo to, proč to vzniká tady a aby když to uvidí jako Němec nebo Polák a nebo Američan, tak aby chápal, že to s náma nějak prostě jako souvisí a nejenom, že napodobujeme vlastně tu kulturu, kterou jsme vykoukali z nějakých těch jiných filmů. No a skrze tohleto uvažování jsem se, a už nevím upřímně úplně přesně jak, jsem se vlastně dostal k Erbenovi, kterýho od dětství miluju a jako čet jsem Kytice, jako, jak jsem se naučil číst, tak jsem jít jako čet v podstatě, jo, jako já to ještě mám takový jako kolibří vydání v kožený vazbě z roku 1920 něco. Fakt hrozně vzácná knížka s krásnýma ilustracema, kde je vtipný, že tam je jako na jedné stránce vyobrazená polednice, což bylo v mém dětství úplně nejděsivější druhou strana, kterou jsem si jako otvíral, abych se jí bál.
A když se na ní koukneš dneska, tak je to vlastně taková jako babička, víš, jako, že jako není vůbec ničím jako hororizující, ale pro mě tehdy to bylo jako totální jako věc. No a takhle jsem jako začal zkoumat toho Erbena, ale vlastně jsem zjistil, že on neudělal přesně, jak jsme na začátku zmínili, nic jiného, než že prostě jako vyposlouchal něco, co tady jako existuje a prostě převedl to do nějaký jako dramatický jako podoby. No a skrze to jsem se vlastně jako uvědomil nebo i dozvěděl, že třeba jako pohádky, jak je známe teď v těch tvarech, které mě známe, jako Smolíček, Pacholíček a Červená karkulka, to je třeba jako Německo, ale prostě takový ty jako Jezinky prostě a tyhle ty, jako ty pohádky, Vodník a podobně, tak jsou už jako totálně scenzurovaný až jako nadřeň, jo. Prostě to, jak si představujeme Vodníka z těch ladových obrázku, jo. To už je vlastně jako něco, co už prošlo jako takovou tou jako cenzurou pro ty jako současné děti v podstatě. A ty původní pohádky jsou mnohem jako děsivější, a to z toho důvodu, že tehdy pohádky nebyly na dobrou noc, nebo aby jako to dítě zabavili nějakým způsobem, nebo uspali, nebo něco. Oni měli jako varovný jako vlastně účinek. Oni ti měli říct, že jako nemáš chodit jako k vodě, protože můžeš jako spadnout, utopit se, a nemáš tam chodit, protože tě tam prostě sežere vodník. Máš být včas na obědě ve 12 hodin, protože když nebudeš, tak si tě jako odnese polednice. Byl to vlastně taková jako výuka jako děsem, což je dneska hrozně nemoderní, že jo? Ale jako tehdy kvůli tomu ty pohádky v podstatě jako vznikaly, jo? Oni ti prostě měli dát nějaký jako poučení, jako třeba jako hodně silně rozdělit jako dobro a zlo, a vlastně to dítě nad tím jako jako pomoct mu uvažovat nad tím nějakou jako hravější cestou, jo? Což dělají i dnešní pohádky, ale podle mě méně jako drsným způsobem. No a vlastně, a tam jsem objevil ten klíč, podle mě tohle byl ten impuls, protože jsem si říkal, hele, my to tady vlastně celou dobu máme, my tu máme jako zdroj hororu, akorát ho vlastně jako nikdo z něho nečerpá, tak já jsem vlastně udělal jenom to, že jsem si vzal Hejkala, který nebyl vlastně, který není zpracovaný od Erbena, nebyl tím pádem ani ve filmové Kytici, která už tou dobou samozřejmě jako několik let byla. Jak se ti líbila ta Kytice? No, cítil jsem tam rezervy, ale když jsem ji viděl tehdy v kině, jako byl jsem na základce ještě, tak jsem z toho byl jako hotový, že něco takového tady vzniklo vlastně. A pořád se mě to jako drží vlastně. U té Kytice moc nelíbí ten způsob té filmové řeči, jakoby toho, nevím jak to říct, no, jako ten, ale hrozně se mi to líbí vizuálně. On to režíroval kameraman Brabec. Brabec, takže, a to byla jeho režijní prvotina? Ne, myslím, že ne, ale nejsem si teďka taky jistý, taky to můžeme najít. A to mě, jak jsi zmínil tu Kytici od dětství a tak jsem si hnedka jsem si řekl, že tě musím zeptat, jestli tady to, jaký na to máš názor. No, na mě to rozhodně vizuálně funguje a rozhodně jsem, jako ty bys mohl, když to někdo chce filmově pojednat, tak můžeš mít právě obavu z toho, jak to bude vizuálně vypadat. A já jsem z toho neměl teda blbý pocit. Žádný z té postavy prakticky, přemýšlím, tak to nebylo takový, že bych si řekl, Ježišmarja, proč takhle, nebo něco. Ale pro mě to byl jako vlastně i svým způsobem jako zásadní krok a i takový jako bod, od kterého se odrazit jako dál, že jo, protože jsme nechtěli vlastně udělat další Kytici a posunout to zase jako o kruček někam, jo, nevím, neumím, nebo tehdy jsem si to pojmenovával, ono je toho asi víc těch, jako ještě těch možností, ale prostě viděl jsem, že chci od toho odkročit, že prostě nechci, aby to vypadalo, že to tam patří k tomu filmu, nebo že ho kopíruji nějak jako stylově, ale jako tehdy zpracování Vodníka bylo naprosto, jako podle mě, průlumový, jako v rámci Čech. A takhle z tohohle toho staťáku, co tady visí mezi náma, tak mně tam přijde hrozně jako silná nějaký jako vizuálně, jako já to vidím Guillermo del Toro a tady ty věci prostě. Ale ten film takovej úplně tak není. Hele, jako ty věci. Jako, když si tady pak pustíme třeba tu ukázku, nebo se tam postupně doklikáme. Možná klidně pojďme k té teda podobě toho. Ještě teda je důležitý zmínit, že tohle je vlastně ještě původní vizuál. Jasně. S původním grafikem, než se ke grafice dostal Jakub Spurnej, který to zase jako nakop úplně jiným směrem. A ještě navíc tady to ukazovalo toho Hejkala tak právě, jakože je to taková ta silueta, která se teprve musí vzniknout, že jo? Takže to bylo takhle jako koncipovaný. A hlavně jsem ho teda ještě víceméně dělal já, což právě už i tam jsem si řekl, že grafika konec.
A bys našel to téma, našel jsi ten námět, ten klíč, řekl jsi, no, námět, ty námět, jako, námět nenajdeš, jo? To je prostě to je nějaká bytost, kolem který se jako spousta námětů jako povaluje, ona má nějaké schopnosti, nějakým způsobem jako s člověkem, jako, myslím, jako lidskou bytostí v těch příbězích kooperuje a ty se z tohohle jako inspiruješ, ale není to jako konkrétní jako story, promiň. Já do tebe skáču. Několikrát mi Bohdan říkal, že to nemám dělat a Ne, já jsem se chtěl zeptat na ten, protože určitě jsi narazil na různý pojetí toho hejkala. Tam byly možná nějaký rozpory a ty jsi musel vybrat nějakou konkrétní, musel jsi to nějak jako ohraničit, že jo? Protože možná jsi našel v různých pramenech, nebo v různých pojetí toho hejkala, byly asi různý... No právě, to byla taková, že to byla taková vědecká práce, jo. Je to prostě... Máme tady k tomu něco, nebo... Hele, určitě, otevři Lesopán Promo a otevři třeba Others. Others. A tady, když dojedeš tady na character design, tady ten je ta jedna, jo, tak tady vlastně vznikají nějaký jako vlastně rešerše, jako, nebo takový brainstormingy o tom, jo, to znamená... Ale tady už je to rovnou, už ta podoba, která není ten hejkal v tom kožichu nebo s těma chlupama... To prostě... jako rozhodně, to bylo jako první krok, který jsme se chtěli zbavit, ale to je i to, jak to popisují ty pohádky, jo, to prostě nikdy není, to už je právě nějaká věc cenzury, jo. Prostě vodníci nemají prostě zelený jako cylindry, prostě to tak jako není. A nebo není to tak v té lidové slovesnosti, jo. Abnormálně otevřená pama. A vlastně, jo, a to jsou ještě jako hrozný kresby, který jsem jako vlastně dělal jako já, ale jako, a tam už jsem právě i s kreslením skončil, jo. Tak víš, jsou to takový ty postupy, kdy přesně to opouštíš a už to jako přichází dál. No ale nicméně, byly tam několik jako věmů, jo. Za prvý teda je jako nejsilnější inspirace je prostě Krakonoš, Rýbr Cou z Vrchlabského muzea, jo, je taková grafika, kde úplně v rohu je jako figurka Krakonoše. A ten Krakonoš je vlastně má jako ptačí zobák, lví ocas a jelení rohy. Je to taková jako takový mutant, taková jako bytost. Jo? Ne, zase to není ten Krakonoš, který ho známe z krakonošských pohádek. No a to byla vlastně první inspirace, kdy my jsme prostě nám bylo jasný, že ta postava bude mít jelení rohy. Za prvý, protože jelen je podle nás jako nejvznešenější tvor jako českých lesů. A přišlo mi to, že to je prostě jako víš, že to je ta koruna, kterou vlastně ta bytost má, přestože totálně nepraktická v pohybu po lese, ale zároveň působí děsně jako nebezpečně. Vlastně. Vlastně, jo, mít něco na hlavě, nějaký výrůstky, který prostě tě můžou vlastně trknout nebo propíchnout, nebo jako vidíš tam ten hrot a už jako se toho tvora bojíš. Jo. V momentě, kdy vidíš jako zvíře, který mu trčí jako z těla nějaká zbraň, tak jako máš před ním prostě jako respekt. No a další inspirace přicházely sami, protože my jsme se jako otevřeně na Facebooku jako zeptali lidí a především jako myslivecký komunity, jako mezi kterými jako kolujou strašně dobrý historky o hejkalích. Oni sami je potkali, nebo jim to dědeček vyprávěl, víš, jako, a jsou to strašně jako zajímavé věci. Můžu takhle tím listovat? Já myslím, že můžeš, stane se v tom možná trošku zmatek, třeba teď, ale možná spíš jako tam zůstaň na teďka ještě chvilku na tom vizuálu a pak se hnedka dostanu někam dál. No prostě byly to takový jako různý jako historky, které nám fakt psali, jo. Například jako mění se hejkal jako regionálně, například v nějakém regionu, ale teď třeba nevím v jakým, má podobu jako ptačí bytosti a žije jako v korunách stromů v takovém obřím hnízdě a jako vždycky se snese na zem a pak zase jako vyletí, což byla třeba jako podoba hejkala, o který jako já jsem vůbec jako neuvažoval. A někde je to jenom takový jako duch, jako taková jako éterická bytost, někde je to takový jako skřítek, který vypadá jako pařez třeba, víš. A je to, všude je to jako jinak, ale my jsme si samozřejmě jako cíleně brali ty věci, které nás zase jako nejvíc jako interesovaly k tomu, aby ta bytost působila jako moderní, jako nějaký jako strašidlo. Yes. Zároveň jsme v jednu chvíli ale zjistili, že to nemůže být jenom alien, jako takový úplně jako super monstrum, protože má nějakou jako duši a potřebujeme s ním hrát. Má nějaký svůj charakter a hlavně to není jako a priori záporák toho filmu. Tak vznikala prostě takováhle podoba, jejíž vlastně absolutní základ jsou rohy a to, že to je jako humanoid, protože jak se v mnoha příbězích jako říká, tak hejkal je prostě nějaká lidská mutace, jo? Je to prostě nějaký prokletí, kterou je ten jako člověk jako postihnutý a vlastně jako stane se z něho jako bytost, která
kterou jako proroste les, jo. Což je vlastně něco mezi jako entem, nějakým jako lesním avatarem prostě, jo. A jako člověkem vlastně s takovou jako lesní zombie mutací, jo, prostě, což nám přišlo vlastně nejvíc zajímavý. A k tomu samozřejmě se tam dostávaly takový ty zvířecí prvky, především jako v hlavě, jo, takový jako prostě jako takový ty jako ten jelení čumák, jo, tam prolízal ty takový ty oči, které tady v této kresbě minimálně jako jsou. A to, jak pak ta věc vypadá jako ve finále, to je zase jako další story samozřejmě, která se týká jako samotné realizace. Nicméně tohle bylo to uvažování, jak vypadat má. A samozřejmě jsme se jako setkali s tím, že lidi pak jako říkali, že takhle se to třeba nepředstavujou nebo nepředstavovali, což je úplně jako správná reakce v rámci jako folklorní jako toho popisu bytosti. Jo, prostě. Ty vlastně, když se ho troufneš ukázat, jakože to byl jako náš další cíl, že jako tu bytost ukážem, díj se, co děje. A tak to by mohlo být uvažování v hororu, že vlastně strašíš tím, co nevidíš. No, byste... což je jakoby podle mě zase, nebo v době, kdy jsme dělali tohle, si myslím, že to bylo nemoderní, protože tou dobou vycházelo tolik jako found footage, jo, vyšel třeba měl premiéru Ghoul, jo, protože to byla taková jako velká událost, protože že český film, nebo film natáčený v Americe českým režisérem. A jako zajímavý je, když jako vlezeš na nějakou hororovou komunitu, třeba horor.cz na Facebooku, tak oni ty found footage jako nenávidějí, jako už víš. Oni jsou toho jako vlastně přejedený a oni byli ty první, kteří ocenili, že my jsme tu bytost jako ukázali, což mi přišlo jako vlastně hrozně dojemný, že já jsem se právě přesně bál toho, že řeknu, hele, ta maska je nedokonalá, jakože je, nebo nevypadá tak jako faun, prostě ve faunově labirintu, který jsi zmínil, jakože samozřejmě, prostě ten je třeba vymakanější a hlavně teda nebyl cílem se k němu přiblížit, byť jako faun jako takový je vlastně takový jako synonymum vlastně jako v podstatě Heikala, co se jako nějaký tý folklorní geneze týče. Ale prostě jako pro nás bylo důležitý tu bytost ukázat, zpracovat ji nějakým svým stylem a risknout to, že to třeba nebude dobře, nebo nebude to většinově dobře, no. Já myslím, že jste si jakože že tohle pojetí je úplně skvělý. Já mám drobnou zkušenost z té pohádky Řakanda s Heikalem, který byl právě v tom opačném pojetí, v tom pohádkovém. Mimochodem tu masku dělali stejný lidi, to ty víš, a dělali to ve stejný době. Tam i vzniklo nějaký produkční, jako časový, se to překrývalo, že jo? Že oni dělali dvě masky Heikala, každou úplně jinou. Mně se tohle moc líbí. Tam, v rámci tam toho žánru, tý Řachandy, tý pohádky, tam se o tomhle vůbec nedalo uvažovat. To, tam bylo jasný, že se má citovat ta podoba, která je jakoby už veřej, nebo pro ty děti jako cenzurovaná, jak se to nazval, jo? Třeba já osobně v té době, možná, že Vojta zažíval krušný chvilky kvůli produkčním věcem, ale já jsem to vítal, že to vzniká, protože mě to samozřejmě baví. No. To je... A, Pavle, ano, my trošku jako sereme na ten chat, to je pravda. Já jsem Pavla uklidňoval tady, že to budu z toho vytahovat a budu na to dávat pozor, ale nedělám to. Já jsem se zastával, že bychom měli víc odpovídat, ale Lukáš mi řekl, že je v pořádku, že na vás občas nereagujeme. Je to z mý strany. Oni tam před chvilkou řešili to, jestli vůbec, kde můžou vidět toho Lesapána. Mm-hmm. Což Lesapán bude mít online premiéru po oběhnutí festivalu kin a podobně 20.12., takže jako za týden a něco, týden a půl, 10 dní. 9 dní, nevím, bude to normálně na YouTube pod Bionautem, nebo respektive jejich jakoby platformy Planet Dark, která se právě zabývá teďka úplně čerstvě propagací temnožánrových věcí, ať už českých nebo zahraničních. A v rámci jakoby této platformy to bude uvedený a samozřejmě jako odkaz najdete na facebookových stránkách Lesapána. Tak, to jsme mohli přidat do toho. Ale máte tam, když dáte vykřičník host, tak tam máte Pavlu Facebook a z toho se doklikáte na Lesapána určitě taky. A ty jsi zbudoval nějakou tu vizuální podobu toho, sbíral jsi ten lore kolem toho, ty legendy, všechny tady ty věci. A co bylo na té straně, co se dělo na té straně jako producentský? Ty jsi to vlastně produkoval sám, asi si způsobem. No, to je hodně přehnaný tohle říct. Vlastně jako my jsme do toho šli... Ale do té produkce taky, jako, protože jsou případy, kdy ten režisér je bokem tady. To člověk jako musí v rámci samozřejmě svého filmu, jo, ono je to prostě tak, že pořád je to jakoby váš film z hlediska toho, že s ním potřebujete ho vytasit jako v rámci školy a nějakým způsobem s ním tu školu jako ukončit. Jo. Tam jako ta věc začínala tak, že
jsem se svým jako nejlepším kamarádem, jako Jakubem Košťálem, který tou dobou vlastně ještě nestudoval produkci na FAMU, ale už jako produkční se profiloval a pracoval tak, jo. Vlastně jsem nepochopil, proč jsem tu školu pak šel, ale když už jako vlastně to dělal, ale nicméně... Kvůli těm lidem, víš, je potřeba být v tom... Kvůli těm kontaktům, no. A každopádně jsem s ním tuhle tu věc rozjel, on z toho byl jako nadšenej a tu produkci dělal on, a tak jsme ty role vlastně jako oficiálně dělili, viděli jste ho na začátku i v tom videu a není to... syn žádného známého Košťála, který byste mohli znát třeba z projektu Poslední supporterů a podobně. No a s tím jsme, on v podstatě jako tu produkci jako dělal za mě a já jsem se staral vlastně skoro o všechno teda ostatní, ale pak ve finále jsem jako hodně třeba živil ten hit, to jsem podle mě dělal jako tak moc, že jsem vlastně spíš zanedbával pak ten film, což se pak na nějaký tý přípravy jako bohužel projevilo. A jako ty producentský práce jsem tam dělal jako hodně, víc než bych třeba teďka jako u filmu chtěl, na druhou stranu jsem tu věc měl jako od začátku do konce pod kontrolou, což je zase jako něco, co se vám už pak nemusí nikdy po škole stát. A možná ještě důležitý říct, že tady už někdo zaznal ten hit, ale hit není jediným, kdo jako přes způsob toho zafinancování toho filmu, že neřekl bys asi, že to je čistě jako crowdfunding? Ne. My jsme v tom byli úplně pravdomluvní a tohle nám zaplatilo tu masku skutečně, jo? Ta částka, co jsme brali na Hiditu. Nám se podařilo, nebo tohle je teda spíš za mnou, tak se mi podařilo jako vlastně jako přesvědčit tu školu, která, na který jako tohle nikdy nic takového nevzniklo, že to bude dobrý. A přesvědčil jsem... tak jako hlavně textově, protože jsem napsal takový dlouhý elaborát, když jsem žádal o grant. A dostal jsem vlastně grant jako tu jako úplně největší částku, co tam jako dostat jde, minus třeba jako 5 000, aby to nebylo jako úplně čistý, aby nikdo neměl pocit, že jsem tam nějaký jako protekci. Což bylo asi jako 250 000 skoro, jako bezmála. Já jsem, tam jako ty žádáš, já už vlastně ani nevím, jak to je, ale jako tam jako žádáš, vždycky chceš dosáhnout jako nějaký buď konkrétní částky, a nebo chceš dosáhnout nějakého jako maxima, který ti jsou schopni dát. A já myslím, že jsem si tam to maximum jako dal, že prostě chci co nejvíc prostě. Ale jakože jsem to fakt jako obhajoval a je teda pravda, že jsem to pak ve finále fakt všechno do poslední koruny na tomhle filmu a na ničem jiném jako utratil. No a ten zbytek jde jako v podstatě z mý kapsy jako. Ale jako není to malý zbytek, je to třeba jako půlka téhle částky, jo. A to je když prostě... Mě jenom, když se dělá tady to nějaký třeba financování na fondu a tady ty věci, tak ty tam ukazuješ celý rozpočet ty věci, oni nikdy nezafinancovali celý, je to vždycky nějaká část, ale zároveň chtějí vidět nějaký tvoje krytí, ty druhé části, to ta škola nepotřebovala vidět. Takhle to jako nefunguje v rámci školního grantu, nebo respektive minimálně našeho ne. Jo, oni v podstatě, podle mě to pro ně byla... jako tak pro ně je to tak vysoká jako částka, že měl, no, já jsem právě pracoval dost, až jsem šetřivý. A pro mě to byla tak jako vysoká částka, že oni si jako mysleli, že jako víš, jako že ty animáči, co se tam dělají, jste tam jako třeba jim dali 30 000 a jako oni za to udělali film, že za to jako prostě chvilku jako jedli a nakoupili si suroviny a materiál a to. Ale vlastně oni vůbec tak nepochopili, do čeho my to utrácíme, jo, a jenom jako benzíny, jenom prostě jako ty všechny takové ty náklady a vůbec i lidi ze štábu, ty, kteří tam nebyli jako úplně zadarmo, jakože většina, jo, tak to prostě jako zmizí úplně hned, no. A ten film teda jako celková částka, o které se bavíme, je 500 000, jako kolik jako ta věc stála reálně, jakože takřka na korunu přesně, což je jako super málo, že jo, takovýhle částky jsou opravdu jenom jako ve světě studentských filmů, ale zase na studentský film je to docela jako hodně. A když jste dělali hit kampaň, tak už byl finální scénář? Já jsem ty peníze měl, jo, pardon, já tady jenom rychle odpovím, já teď nemám rád jako otázky na peníze moc. A tak to zkusím jako utnout, aby prostě jsme se tady o tom nebavili. Prostě já jsem ty peníze nevinul, prostě jako vydělával, no. Jakože tak, že prostě jsem se normálně živil. A konkrétně, co mi vydělalo na největší částku téhle věci, byla reklama animovaná na Zoot. Najdete ji na mém Vimeu, tak ta mi vydělala jakoby zbytek, co jsem neměl. Ale přemýšlel jsem, jestli pojedu znova do New Yorku, anebo jakoby zaplatím dluhy, ve kterých byly právě ta produkční složka se v nich topila, tak jsem dělal tu druhou věc, což mi přišlo správně.
No. Tak a pro mě, co byla další otázka? Směřoval jsem k tomu, že k tomu scénáři, víš, jakoby, protože říkali, bavili jsme se trošku o tom námětu, nebo ještě to nebyl ani námět, vůbec o tom tématu, který jsi zvolil, jakože to hejkala. Pak jsme skočili do té produkce a mě zajímalo zaprvé, jestli když se dělala kampaně, jestli byl finální scénář, na tu, když jsi to žádal na škole, tak jsi tam asi měl k tomu scénář. A celý jako ten porod toho scénáře, možná jenom jestli je tam něco, co by se dalo zmínit případně. Psal jsi to sám? Hele, já jsem vytvořil námět. V tom námětu v podstatě byla jako jednoduchá jako explikace a synopse té věci. To znamená nějaký jako shrnutí toho příběhu jako na stránce, který ale v podstatě v zásadě jako sám o sobě jako přestal platit velmi brzy, jo, protože se to samozřejmě furt nějak měnilo. A hlavní jako složka té věci, kterou jsem i žádal na ten grant, byla především jako explikace, která spíš popisovala, proč to dělám, proč to chci udělat to, o čem jsme se tady bavili vlastně, jo. Která vlastně jako mě i obhajovala, proč nedělám animaci v tom ateliéru, nebo proč mý diplomce, jakože tam byla totiž jako strašný boj s tím, hnedka se dostanu k té odpovědi, jenom jako odbočím, tam byl totiž strašný boj v tom, že oni nechápali, že na diplomce dělá ještě jako někdo jiný než já. Jasně. A protože tam že jsou grafici, ty si to prostě vytvořejí. Tam jsou prostě sochaři a podobně a všichni si to jako vytvořejí. Nikdo, jako asi v tom mají tu a tam taky nějaký support, jo, ale jako takový jako minimální. A oni vůbec prostě jako nechápali, proč já budu dělat jako v týmu, že to vlastně tím jako nehodnocuju tu diplomku a přišlo jim jako, že funkce režie je ještě málo. Tak já jsem k tomu přidal režii a teda výtvarno, nebo výtvarnou supervizi. Tomu už rozuměli, protože jako s výtvarnou věcí tam diplomovat můžeš, ale z režii ne. Nebo takhle mi to bylo vlastně řečeno. Takže prostě vlastně já jsem hodnocený za to, jak to výtvarně vypadá ta věc. Z převážní části. Nebo respektive takhle jsem to jako prodal, tu záležitost. No a k tomu scénáři, já jsem se seznámil se scénáristou Petrem Koupkem, který projevil jako neobyčejnou jako chuť jako vytvářet právě něco, co se jako temných pohádek a českého folkloru týče. A psali jsme tu věc, jako říct spolu je opět zase přehnaný, ale jako on to psal, vymýšlel, a já jsem to se snažil jako korigovat z nějakého prostě jako dramaturgického hlediska a žánrového hlediska, aby to furt jako psal to jako by na zachovalo to trošku. No, zpracovalo jako můj námět, ale jako tu volnost měl jako se s tím jako pohrát, jak vlastně jako chce, jo. A on jako sám pak musel k tomu vědecky přistoupit, projít si všechny ty znalosti, co mám já. Myslím, že ještě jako přesah a seznámit se vlastně jako s tím mýtem a vědět, jak ho jako uchopit. Jo. A tam třeba podle mě, a teď nevím, jako, už si fakt nepamatuju, čí to byl nápad, ale v nějaký týhletý jako fázi naší jako spolupráce přišel ještě jako nápad, že ta celá věc bude doprovázená jako tou jako básní baladickou, jo. Jako, že to bude mít takový jako rámování, aby jsme to ještě víc jako přiblížili tomu jako Erbenovi. A for byl v tom, básně psala zase Kateřina Dušková, ne ta režisérka divadelní Kateřina Dušková, zase jako je to jiná jmenovkyně. Nicméně je skvělá textařka, která má tuším měškárnu. A textařině se nevěnuje, ale nicméně ona to napsala tak skvěle, že jsme i jako i lidi z vědeckých oborů přesvědčili o tom, že je to nějaká ztracená erbenovská balada, nebo erbenová balada, kterou my jsme vypátrali, jo. Což mi vlastně potěšilo úplně nejvíc, že jsme se vlastně trefili do toho stylu, víš, že... Dobrý. No. Hele, a to, co on napsal, jako ten finální teda scénář nějaký, to bylo hodně, jenom pocitově, to bylo hodně jiný oproti tomu, co ty měl v tom námětu. Nastalo tam takový to, někdy se ti stane, že máš ten námět, myslíš si, že to máš jako geniálně vymyšlený v tom principu, pak tomu přijde ten scenárista a najednou ti ukáže něco, kdy ty se řekneš, ty vole, to je to ono, jakoby, a je to vlastně jiný, byl to takovýhle posun, nebo spíš se to drželo v těch mantinelů toho námětu? Já myslím, že ty mantinely to furt jako víceméně zachovávalo, jo. Ale on, jak říkám, ten námět byl velmi jako hrubý, jo. Kdybych to zjednodušil na jednu větu, tak to bylo jako...
pohádková bytost v dnešním moderním hororu v podstatě, až takhle jako jednoduchý, jo. Ale jako byl tam i příběh nějak zasazený, ale tak strašně jako, jako lehce dotčený, že myslím, že spíš jsem do toho přicházel s tím konceptem, než tím tím. A on si v tom mohl hrát. No, jako ty, ten, podle mě ty mantinely jsou důležitý, protože jsme si hned na začátku třeba definovali, že to nechceme otočit ke komedii, že jako jestli to budeme otáčet nějakým směrem, tak určitě do pohádky. Mm-hmm. A třeba do nějaký jako, jako poetičná jako pohádek, jo. To znamená, že já vlastně tomuhle jako subžánru říkám jako temná pohádka. Mm-hmm. My tomu vlastně jsme tomu říkali horor v rámci Hiditu, protože je to bulvárně atraktivnější a takový přehlednější, ale podle mě to není horor, protože si to neklade za cíl jako diváka vyděsit, ale pořád jako vlastně vyprávíme příběh v rámci jako nějakýho jako nějakých pohádkových schémat, který jo, takže prostě pro koho není horor Kytice, tak pro ně nemůže být horor logicky ani tohle, protože ono to v podstatě jako přesně jako cituje to, to jako ten styl vyprávění. Hele, já se teď pověnu trošku tomu chatu, nebo spolu. Já to opravdu velmi rychle, když tak se do toho vložíš. Jo. Tady byl Jonáš... Pražský úprum, no, jsem Jonáš Kirchner, on totiž, Jonáš, je student v tuhle chvíli, on nastoupil v létě na Holárku. Aha. Na propagační výtvarnictví, pokud se Jonáši nepletuje, to tak, že jo. Super. Takže on se ptá takhle, ale ani netuší, přišel pozdě samozřejmě, že je teď na Intru, tady v Praze někde, takže to nestíhá, že jo, když jede vlakem, ale každopádně Jonáš je to tak. Každý, kdo studuje ten obor, musí robit tak velkou závěrečnou práci, ale tohle se liší, jak obor od oboru, tak i v rámci toho oboru to je různý, ale Pavel tady ty zmiňoval, že většinou to bývá nějaký animovaný film. A to gro toho, co se hodnotí, je ta animace samotná. V našem ateliéru, no. Ale už to taky neplatí, bývávalo to tam tak, no. Ale prostě Lukáš to proměnil a Jakub Zich to proměnil a teď se tam jako diplomuje zleda s čím. Třeba s hudebním klipem nebo s čímkoliv. S hudebním klipem, s komiksem třeba, nebo s nějakou jako vlastně jako animovanou nebo jinou prostě výtvarnou performance. Jo. Prostě cokoliv, co se to jako toho vyprávění příběhu týče, asi tím je to pořád nějakým způsobem svázaný trošku. A ještě bych chtěl tady k tomu Pavlovi Lopolovi. Tak on píše, on už se ptal už předtím, asi před hodinou, na to, proč jsi vybral Hejkala, jemu to přijde, že si vlastně mohlo jít do nějaký méně známý, víc deep urban legendy. Já zkusím odpovědět a ty mě ještě tak opravíš, protože mně přijde, že to je, hele, Pavel tady trošičku vlastně nechtěl zpracovat ty věci právě už hodně probraný třeba tím Erbenem nebo tak, takže on šel trošku tím vým směrem, Pavle Lopolo, co ty naznačuješ, ale zároveň podle mě, když děláš takovouhle věc a chceš, aby ti na ní přišli diváci, tak ty trošku potřebuješ, aby ta věc, aby si lidi něco pod tím představili. Možná, kdybys vytáhnul něco víc jako z hloubky, něco úplně neznámého, tak se tím omezíš o tu o ten impact na ty příklady diváky. Jo. A může to s tím trošku souviset? Možná řekni, že jsi uvažoval úplně jiným způsobem, prostě tě třeba Hejka oslovil, jo. Ale já si vlastně myslím, že to je jako dobrá volba, jo. Protože podle mě je ideální vzít něco, co lidi trošku znají a ukázat to jiným způsobem. Prostě. Že se na to můžeš svíst, víš, jako v tom dobrém slova smyslu. Ale řekl jsi to úplně vlastně správně. No. Jako podle mě jde o to, že když chceš jako vlastně tady byl to téma bylo ta rehabilitace, jo. To znamená, že když ty chceš jako vytvořit něco převést někam jakoby do nějakého jiného média nebo jiného stylu, tak prostě musíš vyjít z nějakého základu, který právě ty lidi znají nějak a upravit to. Kdybych jako předhodil fiktivní nebo jakoby neznámou příšeru, tak si za prvý myslím, že uberu tomu promu té věci, jak jsi teďka jako popsal, a za druhý tam vlastně nevytvářím to srovnání, jak moc jsme to buď jako zlepšili nebo jako zhoršili, ale prostě podle mě to srovnání je důležitý. Jakože vlastně víc z něčeho, co tady máme, co je součást naší jako kultury a prostě posunout to jako do moderního vlastně filmu, který je zase jako věc úplně jako to je úplně moderní jako médium, že jo, prostě. Ale musím říct, že ten Domovoj, což je další krátký, který je něčím k tomu trošku podobnej. A zároveň hodně jiný vlastně. Tak to už je něco, co je pro mě právě dál, víc do toho deepu, možná to, po čem volá Pavel. Ale myslím si, že jako správný krok na tom tím prvním, jakoby takovým, to odstartovat trošku něčím, co má ten potenciál větší díky tomu, že to je známější. Já myslím, že bychom mohli ukázat klidně už jako vývoj té masky, tady furt netrčíme takhle vizuálně, což asi může někoho nudit. Počkej, myslím si, že... Můžu tady takhle námět. Tak, ale klidně si to myšlu. Vezmu takhle.
Já si v tom musím to udělat, cigárku, udělat jako pořádek. Jinak diváci, jako... Tak maska making of, tohle je nejlepší. Snažím se koukat do toho chatu a spíš to budem dělat tak, že vždycky po nějaký pauze nebo v proce... Tímhle se otvírá, neumím nějakým. Nemůžeš, Jo, tak tohle jsou ty kresby, to už jste teda všichni jako viděli. A to je prostě jako samozřejmě jako začátek jakýkoliv jako prostě práce na všem. Prostě musí se to nahodit na papír, na tablet, cokoliv, ale prostě musí se to nejdřív jako nějakým způsobem vyrešeršovat a navrhnout. Ale promiň, zároveň. Podle mě tohle je to, co tě trošku na tom baví, ne? Ty chceš být jako autorem těch vizuálních, nebo chceš být režisér, no hele, je to už tohle nebude ani dělat? No, to je správná otázka, ale ono jako já od toho tak jako mizím furt a furt se jako vzdaluju, že jako já spíš jako třeba jako storyboardy už si nechávám dělat, ale vím od koho, vím komu je zadat, aby byly pěkný. Když mi někdo dělá concept art, tak zase vím přesně komu říct, aby to bylo sám. Jako skvělý. Teď už ne? Neděláš. A nechybí ti to? Ne, právě že jako ne, když to dáš jako člověku, který je jako šikovnější než ty a ty to víš. Tak mě to vlastně strašně jako baví. Já teď už jako nemám potřebu být lepší než někdo. Já mám potřebu jako vyplňovat, jako, tak, vyplňovat mezery, které jako mi tady jako chybějí. Víš? Ale u té výtvarné části těch věcí, což jsou ty moodboardy nebo tady ty concept arty, tak tam přece, jako, já nevím, jak to máš ty, ale já to mám tak, že mě se spoustu věcí dovymýšlí. Teď třeba dělám nějaký treatment, zítra budu posílat, až se spolu dneska rozloučíme, tak tebe čeká noční práce, mě taky čeká noční práce, budu dokončovat tady ten treatment, aby ho zítra poslal. A já jako ty věci některé, i ty potom režijní nebo dramaturgický, mě to pomáhá to vlastně vizualizovat a tím i dovymýšlivit nebo dodělávat ty konstrukce. A ale já když ti... to někomu zadáš, tak vlastně o tohle přijdeš. Já tu rešerši procházím stejně, ne-li jako víc, než ten, kdo to kreslí. Vzniknou třeba nějaký preview moody u tebe. Já ti za chvilku ukážu, jak komunikuju s ilustrátorama dneska, no, jo? Nebo respektive s koncept artistama. Ukážu ti to na projektu, který chci taky představit, skoro premiérově. Jo, pardon, teď jsem se z toho odklik. Moje práce s Macem, jak vidíte, je jako bídná. Byli jsme Otevř mi. A byli jsme v masce Making of? Byli jsme maska Making of a otevři mi mezerník. Tak a pojďme se dostat někam jako dál. Jenom si šel šipkou doleva doprava. Jo. Masku kresbu jsme probrali, jenomže pak má přesně takovouhle fázi. Jo. Vy víte, že je to maska, začnete tam jako vytvářet tomu jako tu účelovou, tu technickou vlastně část. Tady ta věc je vymýšlená tak, aby to byla maska na lidském obličeji, oblečená jako na člověku prostě. A ten samozřejmě má nějaký proporce, který vy nemůžete jako změnit. To znamená, že musíte to jako kreslit tak, aby mu to jako sedělo na ten jeho prostě obličej. Jo. Takže pak začnou vznikat vlastně takovýhle návrhy. Jo. Jako ono asi ten správný postup vypadá zase ještě jinak. Jo. Ale takhle jsem si to kreslil já, když jsem si to potřeboval jako představit. A tohle je zajímavá věc, že my bychom většinou chtěli jako ubírat z té hmoty toho herce, že jo? No. To nemůžeš. To vede k tomu, že jenom přidáváš. Ty musíš jako přidat a z té přidané hmoty, jako s tou jako s tím nadobličem, tam teprve jako ubrat, aby to vypadalo, že je subtilnější, jo. Jo, takhle vypadala třeba finální kresba Hejkala, úplně jako nejfinálnější. To musím ještě zmínit, že ten, když se vrátí na ten obrázek předtím. Jo, a to se tam se nesmí zmáčknout šipka doleva, teda, když se chceš vrátit. No, je to nahoru. Musíš nahoru a dolů. Já jsem chtěl jenom zmínit tady Josefa Raracha, který i tu masku měl v tom filmu na sobě. Ano. A to je člověk, který ty masky společně s Vladem Tepešem pro vás jako dělal. Přesně tak, Studio FX Creator. Moje zkušenost tady s tím je taková, že vlastně jako on, když v tom hraje on, tak ji umí ovládat, ale když se to dělá pro herce třeba a ten herec nemá tu zkušenost, tak ji nedokáže ovládat. A hlavně chci říct, že Josefek je jako má, on je, kdyby se na to narodil. On jako nemá na sobě nic zbytečného, no. Má velký nos, to bych mu ještě ubral, kdybych si mohl vybrat, ale jinak je fakt úplně, on už nemá ani žádný a, klipy. A je malej teda, je což, malej, což je teda taky jako trošku prostě limituje, ale ta hubenost je důležitá. No. Jo, ty myslíš, výško je malej, to možná. No, výško je malej, nebo počkej, jak jsi to myslel ty? Myslím jsem celkově právě, jo, takhle, jako což jsem bral jako pozitivní věc. Pozitivní to jo, ale jako to, že je malej, a vlastně není podle mě ani úplně jako třeba jako silák, tak to třeba taky může trošku jako limitovat, ale to je jedno. Jakože třeba Doug Jones, což je jako asi nejznámější momentálně světově jako herec masek, znáte ho snad ze všech masek, který v Hollywoodu a i mimo něj jako vznikly, a včetně Faunu a Labyrintu, ve kterém teda hrál jako Fauna, ale viděli jste to třeba ve Fantastický čtyřce jako Silver Surfer a x dalších prostě jako postav.
teďka ve Tváři vody naposledy, tuším, prostě hrál, že toho, tu vodní bytost. Tak prostě ten je zase jako vysoký, jo, a ono to zase jako hrozně přidává, protože je hubenej a vysoký a tím pádem už to automaticky mu dává proporce, které jsou něčím jako strašidelný vlastně. Jo, takže prostě takhle vznikla takováhle maska. Já teď nevím, jestli se vlastně vracím, nebo jestli jedu dopředu. Když jedeš dolů, tak se... Když jedu dolů, tak jedu tak. Dopředu. Dobrý. No a na základní, vlastně, to je teda samozřejmě teďka hodně zjednodušuju tu genezi, jo, ale to vznikl prostě nějaký ještě jako model, z kterého vznikla i sběratelská soška, kterou jsme pak jako taky jako nějak distribuovali, kde jsme si zase jako tu bytost jako převedli do nějakého jako prostoru prostě, což je podle mě jako dost důležitá část. Tohle třeba není náš koncept, to jsou třeba jako koncept arty, který nám jako dodávali různě fanoušci na Facebooku, ale zase nám třeba tohle jako dost pomohlo, protože jako najednou jsme to třeba viděli ve 3Dčku, což jako není disciplína, kterou já bych ovládal. A on tohle je teda asi nějaký jenom jako matte paint, že to není 3Dčko, ale prostě vidím to prostorově a už je to prostě dál, než jako bavit se o tom jenom na tom papíře a už tam vidíte nějaké jako věci. No a pak je krok prostě... No, tady mám jako 4, což je vlastně to sochání té věci, kdy prostě teda máte vymyšleno a teď se to jako předá tomu jako výtvarníkovi, který teda vytváří ten objekt nebo jakoby ten, tu hliněnou vlastně, ten hliněný základ, z kterého se pak ta maska odlivá. V podstatě tohle jako před formou prostě, tak jako je to prostě ten hliněný model ještě. No a tam samozřejmě najednou vzniká jako střed dvou jako lidí, u Vlada Taupeše zrovna poměrně jako silný osobnosti, která, jako, jak se ukázalo, což byl podle mě i důvod, proč na to kejvnu, tak on je jako posedlej jako folklorníma jako bytostma slovanskýma a Vohejkalovi toho ví jako děsně moc. On je, já to nebudu typovat, ale podle mě je Rus. Rus? Nebo ne, je to ne. něco jako tímhle tím směrem. Ale je to nějaký východní slovanský. Ale záležitý. Podle mě Rus, ale možná kecám. Nicméně ten to začal posouvat jako někam jako trochu jinam, než to bylo v těch návrzích, ale já jsem si myslel, že ne, nebo myslím si, že ne, jako špatně. To, že dneska, což vám za chvilku ukážu, nebo ukážeme, tak bych to jako dělal zase trošku jinak, nebo ten návrh by vypadal trochu jinak, ale... Já jsem tehdy byl tou věcí tak fascinovaný, že to, že to lehce odkročilo od toho návrhu na tom papíře, tak jsem prostě vlastně na to jen tak jako fascinovaně zíral a jako čekal jsem, jak on to jako obohatí, jo, prostě. Jo, takže tak vznikl takováhle, začali jsme s obličejem, který byl nejdůležitější. Teď tady vidíte ty ústa, na nich je vlastně jako nejmenší hmota, protože ty ústa jsou jako nejsložitější jako na mimiku prostě. A to znamená, že ty ústa byly skutečně to herce, aby mohl jako všechny ty mimické vlastnosti zachovat, ale všechno ostatní je prostě jako nános hmoty, který obklopuje jeho tvář. Ty jsi potřeboval celou šířku těch výrazů od třeba toho, aby to působilo jako strašidlo, přesně ale to, aby si cítil nějakou soustrastovitostí nebo nějakou... Bylo strašidlo, který mělo jako hereckou akci, takže já jsem potřeboval, aby umělo jako různé věci, no, prostě včetně vlastně takového jako mluvení, jo. Což jo, a Hejkal je ještě zvuková bytost, nebo jeho hlavní zbraně je jako křik. To znamená, že on potřeboval mít tu pusu volnou, aby mohl křičet, aby mohl různě mlaskat a cokoliv, jo, takový zvířecí, aby to tak fungovalo. A řešili jste třeba nějaké fyziognomické věci typu, jako že když máte parohy, že by měl mít nějaký výstupky na lepce takový, který by mu unesly ty parohy, nebo víš něco takového? No, kluci, podle mě architektonicky. Chytli, jo, určitě, jako myslím, že to jejich jako vědecký uvažování rozhodně je a myslím, že k tomu se to předalo i jakoby představa přímo Vlada o tom, jak Hejkal vypadá a byl to takový střed, který nebyl nutně jako souboj, ale někde on z něho dělal víc takovýho jako démona, protože on má takový specifický jako démonický rukopis a ty jeho masky, nechci říct, že vypadají jako stejně, ale jako hodně mají podobný charakter. Když můžou, dělají démony. A já jsem právě nechtěl, aby to ukročilo zas tak moc a tak prostě jsem ukázal na výstupek na bradě, který mi přišel zbytečný a ono prostě jedním máznutím prstu, aniž by mi jako odpověděl nebo se na mě podíval, tak ho prostě smáznul. Ale jako nebyl z toho nadšený, věděl jsem, že musím postupovat opatrně, abych ho neurazil nebo se ho nedotk, ale prostě nějakým způsobem jsme takhle koexistovali. On tam všude kolem se má ty hady jedovatý, takže no, právě. Se jako
musí držet zkrátka trošku, jo. No. A jo, právě, jak píšeš, jako takhle to vypadá jako čertík, ale právě jako ono pak ty rohy a jako další jako nánosy, jako barev a podobně, nebo další prostě jako fáze to zase jako posunou někam dál. A ta animatronická část věci, jak jste tam skočil s tou maskou, protože mimo tu lepku ještě pustím, tam musí pustím ne, tady mám takový video, nebo jestli ti můžu poprosit, je to Lesopan Promo a je to vlastně tady animatronika. Tak já to možná dám takhle mezi nás, ale teď oni, já to dělám jinak, otevřu jako Epic Timeu. A můžeš povídat. Jo, a vlastně jenom, abyste to chápali, tak ten Hejkal hýbal kromě toho, že ušima, tak měl prostě jako vrstvu na sobě jako nějakých jako svalů, který jako člověk na sobě jako nemá. Měl i oči vlastně do stran, to znamená, že on koukal očníma, ten herec koukal jako očníma jako koutkama vlastně, ale ty oči se musely nějak hýbat, nadočnicový oblouky se musely nějak hýbat a v podstatě tohle je jako základ té animatroniky, která byla vlastně soustavou takových jako motorků. A kluci si to ještě navíc jako byli schopni vyrobit jako sami, což bylo samozřejmě neuvěřitelné. A v podstatě to byla takováhle plechová helma, kterou měl ten herec ještě jako na sobě. Ovládá to herec? Ne, ovládá to normálně jako člověk s dálkovým ovladačem, jak letadílko, jo, prostě. Ne, ono ten postup totiž tady to někdy to nemusí být dobrý, někdy chceš ty jako ten herec, pokud já vím, že oni se snaží, co můžou udělat, tak abys to u mě Josef vysvětloval, že když třeba u nějaký masky zvedá obočí, tak třeba musí jako hýbat bradou. Víš, že to je jako, když, jak se lidi po nehodě, třeba když mají protézu, musí naučit ovládat tu protézu úplně jinýma šlachama nebo něčím, nervovýma zakončeníma, tak on vlastně tohleto, že když se třeba ví u nějaký masky, že se musí třeba zamračit, aby ta maska se smála. Je to úplně něco jiného. Ale tady to bylo teda pro operátora, který dělal ty emoce. Tak. Což pro tebe mohlo být dobrý, ne? Režisera, že protože Josefa zvládnout by mohlo být horší, než no, ať Josef chtěl nebude, pro mě to bylo, to bylo jako tak nový. Tady je prostě jenom vrstva už odlitýho latexu, je to pěnový latex, speciální, je lehčí a má prostě specifické vlastnosti, je velmi těžko sehnatelný. A tady je ta maska nenalepená, jo, tak prostě je to jen takový test, tak vidíte, že to na něm ještě tak jako teče ta kůže. Nicméně, jako aby pro představu naší jsme věděli, jak to bude vlastně fungovat, jo. Tady se ještě nehybou uši třeba, jo, ty se pak taky hýbali. Ale už vidíte, že se tam jako něco děje, že prostě když jsem viděl tohle, jak jsem z toho byl úplně jako nadšený, jo. Že budu mít vlastně na place jako půl robota vlastně, jako androida, který jako je ovládaný a může vypadat jinak, než jako jak vypadá lidský obličej, jo. To bylo prostě, byl jsem tím jako unešený, myslím, že i místy jako mě to i trochu možná právě jako limitovalo to soustředění se na mnohem důležitější aspekty toho filmu vlastně ve výsledku. Já musím říct, že teda s každou tou další vrstvou, třeba už tady, když je to jenom ten odlitek, jako ta silikonová prostě ta, nebo ne, jak jsi to říkal, že to je ta hmota? Je to pěnový latex. Pěnový latex. Tak to už nevypadá tolik jako ten čertík, co byl na tom modelu. Utvarník se jmenuje Vlad Taupeš a člověk, kdo v tom byl oblečený a spolu, nebo jeho jako spolu, nebo kolega prostě, spoluvýtvarník, je Josef Radach. Promiň, já občas takhle střelím nějakou odpověď, víš. Oni jsou rádi. A ano, jsem prostě ostříhaný, oholený. Udělal jsem si tobě rekord na třetí trati. A já jenom teda skočím teda dál tady k těm, k tomu postupu té masky, jo. Kdo to teda sledoval od začátku. Víš, že mě přišlo zajímavé, že Napolo psal, že to vypadá jako čert. No. Ale mě jako, protože vím, jak to vypadá v tom výsledku, tak ono to ty děláš tu masku, ale víš, že to pak tak nebude. Že když se to pak odlije, natáhne se to na ten animatronik, tak to bude přece jenom trošku jiný než ta maska. Ne? Je to tak, ale já jsem z toho byl úplně stejně takový jako náladě, ale to, za to prostě může ten výtvarný rukopis, který je prostě, který oni jako mají a moc ho jako nemění, no. Což si myslím, že je jich jako hlavní jako největší, nebo jeden z, není to největší, ale je to jeden z jejich největších neduhů, no, který můžou taky jako že nejsou dojet. Tak univerzální. Že nejsou univerzální a že ty vždycky poznáš, že to je jako od nich, ale když už jako mají dělat něco jako hodně jiného, tak to pak jako třeba právě jako u té Řechandy, tak to jako může vypadat, nebo nemusí se to tak povíst, protože v tom třeba nejsou tak zaběhlí, no, a když nemají k ruce třeba výtvarníka, který ho by nějak respektovali, což určitě jako jsem nebyl já, tak samozřejmě si to udělají jak chtějí, no. Je nutný samozřejmě říct, že u té Řechandy se taky nastavil určitý rozpočet a ty postupy na tu realizaci těch věcí vycházely z toho rozpočtu,
tu souvislosti s počtem natáčecích dnů. Jasně. Tam bylo, oni, ty masky tam byly hodně často. Jasně. A museli se to vymyslet ekonomicky. Jasně. A to už jasně. Limituje ten výsledek, bohužel. Tak každopádně tady byl rozpočet taky napnutý samozřejmě. Já budu mluvit, Patriku, víc na hlas, jo? Dobře. A já budu méně řvát. No a tak tady vidíte prostě vlastně tu masku tak jako kompletně složenou. Ten obličejová část, kterou drží ten někdo v ruce, tak ta se vlastně aplikuje jakoby s každým, po každý se nově aplikuje, musíte mít těch odlitků tolik, kolikrát budete toho člověka do té masky oblíkat. Ještě řekni, jak dlouho si ji aplikuje. A při sundávání se zničí. A musí se i jako vlastně od začátku jako namalovat, vlastně jako, nebo jako nabarvit po každý při tom nánosu. A celá ta fáze trvá cca 3 hodiny, někdy víc podle složitosti jakoby masky. A tělo, když vidíte, tak je to takováhle uniforma, která má normálně vzadu jako zip. Tady v této fázi je tam zatím první nános barvy, ještě tam ještě není domalovaná. Ta naopak, která jako uniforma skutečně slouží, ten člověk se v ní zapne a ví, že v ní bude prostě až do té chvíle, než se zase odmaskuje, což je samo o sobě jedna z těch devíz toho nosiče té masky, že on musí být vlastně na tohle všechno připravený. Nemůže v tom jako pít, nebo respektive jíst, pít v tom může brčkem, nemůže předtím pít alkohol, nemůže, protože by se potil, ale zároveň my jsme točili třeba jako v největších vedrech, které tady zatím byly, což bylo prostě nějakých jako 35 stupňů, a to znamená, že vlastně on v tom nemůže omlít, jo, a musí zároveň, je to kloust, pro mě třeba, já jsem si to vyzkoušel, den jsem na sobě jako masku měl, jenom obličejovou, a je to jako klaustrofobická záležitost, jo, ona, ten latex vám sice pomůže na to moc nemyslet, tak je jako vlastně pohodlný dneska už, ale tím, že on má na sobě ještě tu masku, kterou, jako myslím, tu animatronickou helmu, kterou má zařízlou vlastně do toho obličeje, aby se ani nehnula, tak je to podle mě něco, co jako ne každý i třeba jako profesionální herec, anebo neherec by dal, jo? Že na to člověk fakt musí být nějak jako specificky připravený. No a tady vidíte už jako vlastně nabarvenou tu uniformu, to tělo, včetně jako tady nějakých rukavic, které možná ještě jako ani dobarvený nejsou, a už i nějaký chlupy, které se na to pak ještě jako chystali. A ta maska v momentě, kdy přicházela jako na plác, nebo už byl ten člověk ní oblíknutý, tak ještě jako vlastně se na ní aplikovaly takové ty věci, které v tom prostředí skutečně jsou. Jo. Takže prostě holky přinesly z lesa jako mechy, bahno, jako jehličí, a ještě ho jako vlastně prasili těmadle jako rekvizitama nebo prostě věcma, které jsou s tím prostředím, ve který se jako ta bytost pohybuje. Jo. Tady byla jako zkouška té masky, kdy vidíte, jak vypadá ta animatronika na obličeji, vidíte, že kouká prostě tady těma jako vlastně otvorama, které ale jsou ještě bez té kůže, s tou kůží, tam jsou to asi 3 mm prostě výhledu, takže člověk nich v tom jako nemůže jako jíst, skoro nemůže pít, blbě se v tom hýbe, potíte se v tom, dusíte se v tom a ještě navíc v tom nevidíte a ještě se v tom blbě dýchá, takže je to prostě ze všech jako ohledech jako nepříjemný a ještě v tom skoro neslyší, protože on slyší to bzučení těch stroječků a nemá tam vlastně otvor na uši. Já zase musím říct, protože i v rámci druhého štábu na té řechaně jsem Josefa jako v maskách jako režíroval. A mě trvalo, ale byl jsem i přítomný na všech těch jiných natáčecích dnech, a mě trvalo třeba 3 dny, než jsem pochopil, že to, jak jako s tebou komunikuje Josef pod tou maskou, že to není, že je na tebe nastavený. On prostě už je v takovém módu, že jako jakákoliv komunikace navíc je pro něj zbytečná, nepříjemná a může se vám zdát, že jako vlastně ho prudíte nějak, ale to je určitě jaký zapouzdření, aby vůbec tý masce vydržel. Jo? On šetří s tou svojí energií jako. A mě to chvilku trvalo, než jsem pochopil, že si z toho nemám dělat jako, víš, že někdy máš pocit, že teď mu nějak ubližuju, nebo on se necítí dobře, chtěl bych mu to dělat komfortnější. Po pár dnech už jsem to neměl, jo. Ale tam si jako musíš fakt jako podle mě musí každý režisér, co tohle chce dělat, musí podle mě udělat ten krok a vyzkoušet si to na vlastní kůži. Já jsem si to vyzkoušel. Já jsem si to vyzkoušel u toho overview. Když jsem si točil ty do těch jako nějakých vizualizací ty záběry, tak jsem byl v masce nebo v kostýmu toho kosmonauta. Mm-hmm. Jenom dejme tomu hodinu nebo dvě pod lampama. Aha. A musím říct, že to bylo jako nechutně nepříjemný, a to ještě to byl jako kosmonautský oblek, kde máte třeba helmu s průzorem, ale jako i to vás limituje. Já jsem neviděl na spoustu věcí. Je to jako a vedro, samozřejmě, neuvěřitelný vedro. Já jsem se z toho svíknul a měl jsem tam, protože to je sucháč, ten kosmický oblek, takže z toho jsem byl normálně po. Prostě. No. Je to jako masakr, no. A prostě je to fakt třeba jako jenom taková jako zajímavost. Josef Radach třeba hrozně zvláštní jako jak to říct, jako voní, jako.
On, má, on, je totiž, on je totiž úplně jako prostoupený těma jako vlastně takovýma těma chemikáliema, který jsou jiný než nemocniční, ale mají takový speciální jako pak. A on jako, on je prostě, víš, jako, že je jako cítit, že už jako se na něm podepisuje jako úplně všechno z té práce vlastně, jo? Že je to taky jako to. No a takhle teda vypadá jako výsledná podoba Heikala, když ji vidíte jako exponovanou na světle, což je samozřejmě jako fáze úplně nejzásadnější, a to je v momentě, kdy máte masku sebe lepší. Tak, tak jako hned další krok je prostě, aby jste věděli, jak ji jakoby natočit, aby prostě fungovala a aby se tam neprozradily ty chyby, které na ní jsou, nebo ty nedokonalosti a nedej bože, ještě třeba byla strašidelná, nebo ta bytost byla strašidelná. Tady by se na chvíli zastalo, protože už jsme trošku naštvali Pavla, který si stěžuje, že oproti té skice je tady v tom moc cítit ten člověk, moc humanoid. Jo, to ohnutí, to tam řešil několika komentech. A mě by zajímalo si teď právě, když to vidí jakoby z té placovky, jestli je jako to už pro něj dobrý, protože z těch všech záběrů z, toho, z těch testů a tak, jsem tam četl, z těch, nebo to můžeš vidět, tak to tam řeší. Uvědomuje si, proč to je, kvůli té velikosti, těm limitacím. Ale zajímalo by mě jenom si, Pavle, nebo i na vás, na ostatní, jestli to, že mně to přijde, že to tady funguje prostě. Určitě, jako... Na mě to funguje skvěle. My jsme mu tu proporci... Možná jediná věc pro mě je jakoby hmota toho paroží. V těch skicách ta hmota paroží pro mě fungovala mnohem líp než tady takhle. To je asi jediný, co to byla hodně jako realizační, Já udělám to, že vedle toho dám tu skicu. Ne realizační jako ústupek, ale spíš jako pohybový, jo? Protože jak říkám, on v tom prakticky nemohl chodit. On ještě jsme mu změnili proporce tím, že on měl jako na sobě takový chudý. Počkej, já jenom ukážu, než uděláš tohle, co chceš udělat, tak jenom ukážu video, ve kterých má ty chudy. Jo, protože... Což je důležitý jenom z toho pohledu, abyste ještě zjistili, že když jako nemůžete v něčem chodit, dýchat a nic, tak ještě musíte být vlastně o jako čtvrt metru vejš, než jako normálně jste. Což ho ještě jako víš, ještě tomu jako přidává celému tomu jako napětí. A teďka jste v terénu, který proto ještě není jako postavený, a tohle je jako až skoro jako akrobatická záležitost. Takže jako ty rohy byly spíš o tom, aby prostě nikde jako nerozmlátil, potažmo pak jako sebe. Tady tak máte oba pány vlastně, jak Vlada, tak Josefa. To asi můžeme říct, oni svoji partneři jako v normálním životě, takže tam je jako oni ty věci opravdu dělají spolu, i když tím hlavním výtvarníkem je Vlad, tak prostě jsou propojení. Ono to hodně souvisí s tím, že fakt ty, víš co totiž dělá to, proč jsou ty věci stejné? Protože v těch nejlepších kusech, který máme hodně rádi, tak je vždycky ten Josef. Já musím říct, že ho jako poznám v masce. No, on to prostě já ho poznám v masce, ale myslím, že je to kombinace obou těch věcí. Jo? Kdyby podle mě jako dělal jiný výtvarník na Josefa, jakože se to podle mě nikdy nestane, pokud se nerozejdou, tak prostě se pořád může stát, že ta maska bude vypadat jako významně jinak. Kterou z nich? Je mi to jedno, jak chceš. Čiže tak možná tady tuhletu třeba. Dejme tomu. Já bych jenom k této kresbě chtěl jako říct, že zrovna tady ta, co jsi teďka otevřel, no, tak byla vlastně jako zrušená proto, že byla jako až moc jako hororová. Tahle zase byla zrušená, protože byla zase až moc jako jelení. Tak mi řekni, kterou. Nejbližší, jo, ty pro mě, jo, že to po mně chceš, ale to. To, co dostali oni jako zadání. V podstatě ty měli jako tudle, jako tudle a měli. A celou postavu měli jako tudle. Jo, tak možná jenom nemusíme tu hlavu. To si... Jo, ale jako, promiň, ještě chci jenom říct, že tohle jako už vznikalo trošku jako na základě jako finálního výtvarna obou jako pojetí, jo. To znamená, oni dostali hlavně ten obličej a nějaký tyhle ty skici, co jsme si ukazovali předtím, aby viděli, jak jako uvažuju. Ale tohle už jako vlastně, tohle už byl jako takový jako průsečík, tady ta kresba těch jako našich jako cest. A to, co, ještě tady otevřu teda jednu. Nevadí, že do toho hrabu takhle. Mně se líbí, že využíváme ten... Možná tady na týhletý je víc jako vidět ten, jako ten rozdíl, jo? Jako toho, tak jak jsem to myslel já. Když se podíváš, promiň. Tak jsem to myslel já a jak to vlastně jako ta hlava jako dopadla po vlastně vstupu Vlada a vlevo teda, jak vypadal jako úplně ten finál jako se vším šady. Jo. Tak a teď si přečteme, co píšu. Chceš něco k pití ještě? Máš dopito? Mám ještě pití, děkuju. Dobrý. Já si totiž dovíš pro kolu tady. Podám.
feel je zásadně jiný, než byla na skicách horší. Takže vlastně nevím, jestli ten, ty skici byly horší, nebo ten, ta maska byla horší. Tu velikost rohu pro pojeb chápu, ale ten jak může být postava zrušena v hororu, protože je moc hororová? Jako, musím se přiznat, že ne vždycky jako ty otázky chápu. A nechápeš jí? Já ji chápu. Jak ji chápeš ty? Protože že jo, děláš horor a ty říkal, že jste, když jste v rámci těch skic směřovali, jakou cestou se vydat realizačně, tak jste něco zrušili z různých důvodů a u jedný si zmiňoval, že jste to zrušili, protože to bylo moc strašidelné. Nebo moc jo, jo, no, něco, no, on se ptá na tady to. Jo, no prostě ta jedna bytost už nám přišla, že už je to taková jako zombie smrtka jako v tom obličeji a že jako by... Je možný, že s ní už byste recítili potom tu sounáležitost no, vlastní bytosti. No, už to bylo takový jako moc prvoplánově jako hororový, jakože nevím, jak to říct, no. Já jsem to asi nekoncipoval od začátku tak, aby to byl nejděsivější film, který někdo kdy uvidí. Protože pokud jo, tak bych šel i třeba v lesním prostředí jako úplně jinou jako cestou. Ale vy jsi přece říkal, že tou jakoby zápornou postavou není úplně tak. No, to je právě to, jako, nad čem by, jako, k čemu by třeba ten divák mohl dojít, kdyby to viděl. Třeba ne, jo. Tam interpretace je taková dvojaká, jo, protože záleží na tom, jak to kdo cítí a ta otázka na konci je tak jako položená, kdo teda, jo, kde byla ta jako pravda, jo. Takže to nebudem pojmenovat. Já bych to možná nerozhodoval, počkejte si na 20. kdy to bude jako venku a můžete si říct sami, kdo jako, jak to vlastně je. Ale dobře, tak tohle je ta maska, která jako vznikla. Takhle ještě jako můžete vidět. Standa Paleček se ptá zajímavý dotaz. Jak jste komunikovali s tím hercem, když vás neslyšel? No, on trochu slyší. Jo, ale normálně mluví. Trochu slyší, normálně mluvíš. Ne. Nebo asi možná by to bylo svým způsobem i výhodný, ale tak sluchátko se vybije, že jo, a nišek. Já jsem to otevřel jako v editoru obrázku, jo, takže jo. To můžeme potom, když tak pozadí, tak jenom to nechám na pozadí. Jenom kdybych mi tady otevřel zas ty moje, jako to moje pořadí, já bych dojel tady tu masku jenom a pak bych jenom ukázal něco úplně novýho. Mm-hmm. Jo, Heikel Final, jo, tohle tímhle vlastně končím. No a teď bych vám chtěl ukázat, a teď to vlastně můžete úplně otevřeně zkritizovat, protože budete vlastně jako první takřka, kdo to uvidí. Bude tady něco jako nějaká částečná premiéra něčeho? Tohle. Tohle je podle mě úplně nový. Existuje takovýhle projekt, který navazuje na Lesapána, je to dost ambiciozní minisérie temných pohádek. Tak počkej, ještě možná teda. A my jsme jim ukazovali tu celou cestu, ale oni neviděli vůbec ani ten jo, teaser. Jo, pardon. Uzavřeli Lesapána teaserem. Máš pravdu. Nominaci. Teaser je teďka je jeho nová verze, protože... Tady je normálně public, on tu. Můžeš asi nezemníkem zabít. Výborně. Je jeho nová verze, protože souvisí samozřejmě jako s předvánoci a taky taková jako vánoční, zimní a hlavně přestříhaná a ještě víc tam jako ukazuju nějaký jako spoilery, než byl teaser, který jsme používali doposud. Tak ten vám teďka pustím, ať víte, o čem jsme se bavili. For je teda v tom, že z toho Heikela neuvidíte v tom teaseru jako skoro nic, nebo respektive takřka nic, takřka úplně nic. Jeho víc než v tom teaseru. O hodně je v něm víc. Jenom nevím, kde ho mám. A Dave z Play Edu se tě ptá, jestli znáš Crypt TV. Znám, no. A určitě mi chceš říct o paní, jak se jmenovala ten strom černobílej. Nevím. Bříza, paní Bříza. Tam jakoby... Černobílej strom je pro tebe Bříza? Bříza je ten černobílej, ne? Že má kůru černobílej. No. Ale jinak má normálně zelený strom. Ne, ale je to pro mě černobílej strom. A jako podle mě jeden z nejdesignovějších stromů. No tak tam jako zpracovali Břízu, což je vlastně taky jako taková, jako taky další Heikel. Ta je teda mimořádně pěkná, ale právě na mě už moc hororová. Takže, teaser, jo? Pustíme ho na full screen. Pardon. Já to ještě udělám takhle. Tady. Puste si to nahlas hodně, jo, prosím. Dáme jim to a nás vypneme a užijte si teaser. Thank you.
Zpátky do zvuku. Tak. Takže to jste měli teaser, ještě možná jenom Pavle řekni tu premiéru, že bude 20.12. Ta hudba je jenom v rámci teaseru, jo? Je to prostě fakt, že to souvisí s Vánocem a takhle ji upravil do molu vlastně stejný hudebník, jako dělal Lesapána Daniel Patras a je to prostě teaser krátkého filmu, jako ten nemůže být delší než ten krátký film a nemůže zastoupit jeho polovinu v podstatě, že jo. Musí to být, ten film má teda 20 minut, on už jakoby je na hranici jako krátkého a středometrážního, ale prostě podle mě ten teaser ukazuje až moc vlastně. Jo. A zároveň my jsme tady teďkon, dejme tomu kolik je, 22.16, my jsme tady určitě udělali tomu už jako třeba půlhodinový teaser, nebo možná hodinový teaser s tím, co jsme ukazovali. Už o to odejdem, těch jako promo materiálů kolem je jako děsná spousta, šlo by se o tom vlastně bavit asi jenom o tom, což samozřejmě je na tobě, jestli chceš, ale já bych ještě chtěl ukázat jednu jedinou věc, která s tím jako úzce souvisí, což je jakoby tady ten projekt, jo. To je prostě projekt, který v podstatě na základě Lesapána, jeho estetiky a jeho jakoby principu koncepčního přináší takovouhle jako minisérii. Zatím se uvažuje o 6 50-minutových dílech, který vlastně nějakým způsobem rehabilitují další bytosti z českého folkloru. Jo, momentálně toho jako vzniká jako hodně v tomhle tom typu, že vzniká spousta prostě seriálů, který mají nastavený podobný koncept, jo, že vlastně jako nějakým způsobem se inspirují jako pohádkama, převádějí do nějakého temnožánru, takže už nechci ani říct, že to je originální, ani že je to nějak inovativní, snad to bude jako inovativní v té realizaci, která je jakoby zatím tak strašně náročná, až je to skoro jako nezaplatitelný, ale tady Bionaut a jeho jako department Bionaut Dark, což je jako tady renomovaná produkce, dělala třeba Rudýho Kapitána a seriál Manon a podobně, s HBO jako moc krát spolupracovala, Dámu a krále teďka jako je takový jako hlavní jako takový jako chlebodárce, tak prostě s nima tohle vyvíjíme a v rámci, nebo pod jejich střechou teďka vlastně jako vzniká jako preprodukce této věci zatím jako ve fázi prezentací a dopisují se scénáře, takže je to ještě velmi, velmi jako mladý, ale to, proč vám to ukazuju, jak jsme se bavili o té masce a teď samozřejmě může dojít jako ke kritice, tak bylo potřeba, aby vznikly jakoby nový koncepty masky Heikala, který je tam taky zastoupený v těch 6 dílech. Tentokrát tak přesně, jak bych si představoval, ve spolupráci s profi jako ilustrátorem, s profi koncept artistou a člověkem, který tu věc dokáže na rozdíl ode mě ještě jako posunout dál i kresebně, i jako výtvarně. A já to jenom takhle projedu, na to konto ti odpovím, jak tady jako komunikuju jako s ilustrátorama a nový koncept art vypadá zhruba takhle. Jo. Ta nákaza lesní, o který jsem jako mluvil, je tam zastoupená momentálně mnohem víc. Uh-huh. To, jak mu to vychází z těch koutků úst, to je zase jako inspirovaný takovými těmi, co říká se tomu, jako zelený muž, jsou to takový ty reliefy, jako to často na kostelech nebo chrámech. Jo. Je to prostě takový pán takhle s těma listama z těch koutků úst, což je vlastně zase jako další jako znázornění nějaký lesní bytosti, jo, a další vlastně znázornění Heikala. Jo. A pořád to zachovává takovou tu jako nevinnost, takovou jako až bych řekl roztomilost v těch očích, ale už jako to zase jako postupuje někam dál k něčemu jako pro mě třeba zajímavějšímu, nepříjemnějšímu a ještě jako organičtějšímu, než byl ten jako původní, Heikal. A tady vidíte jenom tu genezi od kresby prostě po jako nějakou koloraci, na který se jako nějak domlouváme o barvách, až po prostě vlastně takový jako prostorovější koncept art, kde už jako to nabere i nějaký objem, jako ta věc celá. Takhle stejně
takhle vypadá jako z profilu vlastně, teď vidíte, že ty rohy už jako mu jen tak nevystupují z hlavy jak čertovi, ale jsou to opravdu nějaký výstupky, které mu jako prostupují tělem prostě. A takhle vypadá prostě nějaká jako zase jako testování na člověku, o kterém jsem mluvil už předtím. A takhle vypadá nějaký jako koncept art, prostě jak by vypadala ta postava i jako v rámci jako lesa. A je hodně blízko těm původním skicám. Je vlastně něčem jo, no, něčem jo, ale tady má třeba jednu vychytávku, která mě děsně baví, že on umí se proměnit jako na čtyřnohýho vlastně, že on má tak jako vytvořenou anatomii, aby dokázal běžet po čtyřech, což ho jako dělá jako zvířecím a smrtícím v rámci toho jako světa těch zvířat, proti kterýmu vlastně ten člověk nemá šanci. A zároveň prostě, zároveň to pořád může být ten člověk, který se napřímí a je to prostě, jak když se před váma stoupne jako medvěd, že jo, prostě a je jako gigantický vlastně, jo. On je jako, my jsme to měřili a má je prostě třeba o půl metru větší než jako nejvyšší člověk, jo, pořád jako je s tím parožím, plus, možná i plus to paroží. No a takhle zase vypadá jako tělo, ze předu, ze zadu, prostě jako ta ilustrátorka je prostě jako neuvěřitelná a takhle vypadá jako zase nějaká barevnost. A takhle se dostáváme zase jako porovnání jako barevnosti a toho prostoru. Plus tady ještě jako vidět nějaký náznak jako té nákazy, když ještě jako začíná vlastně, když ještě není ten hejkal proměněný úplně, ale je to prostě zatím nějakým jako poločase rozpadu. A tohle jsou nějaký pohybovky, které jsme si dělali. Jak vidíte, tak když jako zahřeve, tak se mu roztahuje jako půsa mnohem víc než běžnému člověku a vlastně se mu jako místo, aby se jako jak zombíkovi jako trhali jako prostě nějaký ty svaly jako mimický, tak jim se roztrhávají vlastně ty větve, který má v těch kůtkách úst prostě. No a takhle prostě teďka vypadá hejkal v nový podobě. Můžete určitě komentovat, jestli se vám líbí víc nebo míň. A já bych ti chtěl tady jenom ukázat, jak vypadá vlastně moje komunikace s ilustrátorem. Jo. V podstatě je to takhle. Jako, jo. Prostě on něco pošle a já v podstatě s ním komunikuju. A žádnou skicu k tomu jako první neposíláš? Já mu posílám teďka, nebo jí posílám jako rešerše. Sejdeme se nad nima. Já jí na těch rešerších vypichu, co se mi nad čem jako líbí. Udělám rešerši takovou, že jako mám třeba jako 500 obrázků, z tý ukážu jako 20 a ještě jí řeknu, co přesně kde jako mě zaujalo. A už to nechávám jako hodně na ní. Jo. A pak v podstatě s ní komunikuju formou jako fotomontáží a koláží. Prostě, jo. To znamená, že si slepuju její kresby, různě si je mixuju, co se mi kde zase jako na jejich kresbách líbí. A vznikají vlastně takovýhle jako popisky, kde já přesně řeknu, kde co chci ubrat, kde co chci jako přidat, kde je něco, co nefungovalo, kde něco fungovalo v minulý. Pořád si jako zachovávám povědomí o všech jako předchozích jako variacích. A takhle se o tom bavíme, jo? Jako porovnáváme si různý takhle ty obrázky, tady jsme třeba řešili jenom paroží na tomhle tom jako slajdu. Tady teda jako bylo i něco jako k tělu, ale už to byly takový fakt jako mikrodetaily, ale to paroží jsme pořád jako nechytali vlastně, jako furt to nebylo jako ono, ale pak jsme to tam nějak jako dotáhli. Vypadá to hodně podobně, jako když komentuju 3D práci nějakého 3D designera, no, který proměnila nějaký 3D. Tady jsme řešili profil, jak by vypadal profil, ale zase, aby se tam vyšla ta animatronika prostě, aby se mu to nezdeformovalo hlavu nějak jako ošklivě. A vlastně takovýhle koláže dělám já, tohle jsou prostě jako vlastně, já na tom strávím jako vlastně hrozně moc času, protože já si tím jako třídím myšlenky a tohle právě, co jste mi jako říkal, mě vůbec nevadí, že já nejsem ten, kdo to kreslí, nebo já nejsem ten, od koho to jako ve finále přijde. Já mám pocit, že jako vlastně tu věc jako v jednu chvíli pak už jako znásilňuju tak moc, že už to třeba někde na to přijdu dřív než ten kreslíř. Ty si tu myšlenku vůbec zatvoříš, a hodně ho k tomu jako pak jako směřuju. Ale jako nechci to dělat a priori, aby on neměl pocit, nebo ona, že je můj jako otrok a nebylo to tak jako, hele, tak to si můžeš nakreslit sám, když teda víček na to. Ale prostě, abych furt jako, furt tam musí vznikat nějaká jako souhra prostě dvou názorů, jo. Já se snažím přesvědčit o tom, že mám pravdu, nebo že si myslím, že jsem na to přišel a ukazovat jí na tom ty příklady prostě toho, kde, jak to bylo dobrý. Možná, že to bych tě možná opravil, že si myslím, že spíš je důležitější tomu člověkovi jako vysvětlit, proč to ty tak, aby jako ten člověk to musí pochopit, že jo? Ti musí porozumět a často se stane, že ty máš pocit, že ti, jako že jsi to předal jako korektně tu informaci, ale samozřejmě ta představa ve všech našich hlavách je vždycky jako, že každý to má, vidíme věci v hlavě jinak. Ne? To je jako, já myslím, že je hrozně důležité, aby on pochopil,
ne jak to má vypadat, jak ty chceš, aby to vypadalo, ale co ty chceš, aby to, jak to má působit na ty diváky. No a podívej, kolik jako kreseb ona jako napáchá, jo. Ona prostě jako víš, ona jako jede jak jako ďábel a jako vlastně furt mě zahlcuje novýma jako impulzama, který já můžu jako si z nich jako vybírat, jo, prostě. Tohle je třeba můj nejoblíbenější jako slide, na kterém je krásně jako ukázán taky jako průsečík. Víš, dole jsou ty jako ty reference, tady vidíte ty lesní muže z těch jako. Tohle byla vlastně moje jako prioritní reference, kterou jsem jí jako dal. Já jsem jí nedával už žádný vytvořený příčery. A tady vpravo dole, vidíte toho Hejkala z toho Vrchlabí, kterým jsme se inspirovali už tehdy, jo, vlastně s tím Parožím, nebo respektive to jako Krakonoš. Jo. A tohle jsou prostě, tohle je ta spolupráce, na kterými to tady je třeba jako ukázaný, jak vlastně si představuju změnu jako na čtyřnohý, jo, jako třeba víš, jakože a už to je nějaký jako... nějaká jako prostě nějaký posun, o kterém jako se bavíme, aby ta maska byla naprosto funkční. Tady jsme řešili stopu udělá tady ta noha třeba, jo, víš. A tady zase jako rohy, tady jsem samozřejmě našel jako nejpěknější rohy, co jsem jako našel, ale říkal jsem, hele, tak chci, aby to mělo nějaký charakter, ale nechci to, aby to vypadalo takhle, jo, což je jako debilní zadání, jo. Ale prostě jako takhle se prostě o tom bavíme, hledáme to, tady jsme řešili oči, čumák, napojení rohu na hlavu, jo. A takovým způsobem mi spolu jako komunikuje, ona je z toho jako zoufalá a ve finále, když jsem jako nejdrzejší, tak jdu samozřejmě do toho, že vezmu tablet a jako začnu... A to mi přijde už jako, už to tak smluvil o tom, že to koláš, tak jsem si říkal, ty vole. Začnu ty obrysy jako dělat jako trochu i jako já, ale snažím se to dělat úplně minimálně, ale ona si to stejně udělá trochu po svém a udělá to líp samozřejmě, ale jako... Když se nemůžeme dohodnout po pátý skice, a furt to není ono, jakože tady s rohama byl největší problém, tak to pak jako dopadá takhle. Tady Pavel dopisuje, že ten Hejkal z Vrchlabí má přesně to, co mi chybí, části těla, které na lidském nepostavíš, protože už být nemůže. Hmm. Tohle se normálně ve filmech samozřejmě řeší tím, že ten člověk v těch místech, které tam nemají být, má klíčovací prostě barvu, oblek, dejme tomu zelený, modrý, to je jedno. A pak se to digitálně odstraně doretušovává, jestli domodelovává, jestli ty chybějící části, které tam nejsou nebo něco. Ale to třeba zrovna asi v té české produkci, nevím, jestli jako by se do toho vůbec chtěl poučit, tam je ještě důležitá věc, o tom, že bys digitálně do té masky zasahoval? My jsme se pak seznámili, což byla jako hrozně důležitá složka filmu a pro mě naprosto existenční jako přátelství, který mi tenhle film poskyt, že jako já jsem se seznámil s postprodukčním studiem, který nám šlo jako hrozně stříct a za velmi malý, nejmenší peníze ze všech postprodukčních studií, které jsme oslovili všechny. Já jsem do té doby dělával prioritně s Magic Labem, tak nám jako dali skvělou cenu, tak jsme jako postprodukovali tu věc u nich. A já jsem až tam vlastně objevil jako co všechno je jako možný, samozřejmě když se to jako zaplatí, ale když se tady ta věc jako vymýšlela... Ne, to dělal nakonec jako Achtung 4K, Patrik Velek, strašně jako dobrý kluk. Ale měl to původně dělat Michal Křeček, no. A pak byl jako na mě takový naštvaný, že jsem to dal někomu jinému, ale nebo ne, naštvaný silný slovo. Nicméně už mi nezvou na party, každopádně Magic Labový. A bylo to prostě jako o tom, že najednou jsem zjistil, co všechno prostě je možný, na co bych si netrouf, a my jsme to tehdy koncipovali tak, aby tam jako bylo zapotřebí naprostý minimum jako postprodukce, protože jsme věděli, že to nezaplatíme, když to jako takhle nastavíme a že to bude fuck up prostě, jo. A Bůh ví, jestli to tady někdo umí, tehdy jsme to nevěděli a nevěděli jsme, za kolik to umí prostě a tak. Takže prostě my jsme tu masku koncipovali tak, aby to, co na place natočíme, s tím jsme taky, jakoby to jsme taky použili, což samozřejmě v finále nebyla pravda, že? Protože mrkání se mu dodělávalo postprodukčně, grading tomu dodal strašně moc, aby ta bytost vypadala ještě jako přesvědčivějíc, než jste ji viděli na té fotce exponovanou vlastně, tak aby vlastně jsme ji furt tak jako ukrývali, dobarvovali, dodělávali, lesk do očí jsme ještě jako dopřidali a tak dále a tak dále. Takže tam tý postprodukce na té masce, která vlastně byla z placu takřka hotová, bylo vlastně hrozně moc. Já jsem si vůbec nechtěl troufnout jako pustit se do něčeho jako zásadnějšího, no. Zvlášť po těch zkušenostech, ve kterých jsme v té době tady ještě jako byli, že? Prostě tady všichni byli vyděšený z greenu, protože tady jako skončili všechny projekty, které takhle se dělali jako absolutním jako fuck upem, jako prostě, jo. Takže to. Nicméně jako chápu to. Nejlepší cesta je tu bytost udělat tak, aby se v tom toho člověka nepoznal, ale tady to nebylo možné. My jsme mu vlastně ty proporce stejně změnili těma chůdama, ale ty ho stejně v celku uvidíš v tom filmu asi jenom dvakrát velmi jako letmo. A to je zajímavá věc, že u těch zvířat, oni mají ty zadní nohy vlastně stejný jako přední. Ten, což dělají tady ty chůdy, že jo. Navíc je tam to naše stehno ještě... Jo, pardon, omlouvám se, ilustrátorka je Štěpánka Jislová. To jsem...
Jo, teď doufám, že jsem to řekl, ale na tohle jsem strašný. Já občas zkomolím jméno jako člověka, s kterým se znám za celý život. Jo. Takže se omlouvám, že jsem to jako netrefil třeba, ale jako Štěpánka je to 100%, myslím. Já chci jenom říct, že zajímavé, že my a opice máme ty nohy prostě jinak, než ostatní třeba jako savci. A když se zeptáš ortopeda, co je jako nejhorší kloub na lidském těle, tak ti jednoznačně odpoví, že koleno. Prostě. Mm-hmm. To ne, jako je jenom zajímavá věc. Možná to souvisí s tím, jak my tu nohu jako fyziognomicky namáháme. Jo a pardon, hrubě nesouhlasím, že to lepší udělat ve 3D. Krásný příklad se nabízí ve srovnání Pána prstenu a Hobita. Prostě ty orkové nebo ty skřeti v pánu prstenu, které jsou řešený maskou a, lehce, a vlastně doposprodukovaný, to zná vlastně podobný systém, jak jsme dělali my tady Hejkala, padají jako podstatně líp než ty 3Dčkový z Hobita. Hmm. A takových příkladů bych dokázal říct jako X. Všechno je tam lepší a udělat tady dobrý 3Dčko je momentálně pro mě v tuhle chvíli mnohem těžší, jakože už jsem se i s touhle variantou setkal, než jako vytvořit jako skvělou masku, protože ty lidi, co tady tu skvělou masku dělají, tady jsou a umějí to udělat jako levnějc, než lidi, co tady dělají jako 3Dčko a jsou tady. A ještě Pavel teď ty snaží se kontrolovat tím, že to jo, ale že mluvíš o humanoidech v tom pánu prstenu. Jenže Pavel možná nepochopil, že ten Hejkal je taky humanoid. Je to, ty jsi mluvil o tom, že vzniká, že to je nějaký jako démonem posedlý člověk? Nebo něco v podstatě takový jako lesem nakažený člověk. Jo. Takže je to něco, co z člověka zmutuje do je to vlastně něco jako vlkodlak, dejme tomu. Ale ne od vlka, ale od lesa. A vlkodlak je zrovna jako dobrý příklad, že tam taky prostě cítí, že pod tím je hmota jako člověka a to i když je to ten vlastně jeden z těch nejnovějších vlkodlaků, který byl vlastně hodně 3Dčkovej, tak jako stejně v momentě, kdy se proměňuje, tak tam pořád tu, jako v těch lepších filmech tu reálnou, ty reální SFX, ty masky prostě používají. Modest, ty reální FX, teda masky používají. Takže prostě, ale pro mě, podle mě, nejsprávnější cesta je kombinace jako v obou, jo, to rozhodně. Já bych to dneska udělal tak a ukazoval jsem to právě na těch, jako, na těch kresbách, toho jako Hejkala, kterýho já si teďka jsem si ho jako vysnil, jo, v těch nových concept artech, že myslím, že ta jako ta nejsprávnější cesta je prostě kombinace jako lidských proporcí a reální masky prostě s tím jako 3Dčkem a to, co není prostě možný na člověku, tak tam dohnat tím, no. Ale my jsme s tím tehdy prostě vůbec nepočítali, takže to tam jako nebylo. Ale souhlasím vlastně. Hele, a znáš Robina Beneše, 3D výtvarníka? Já ti jenom ukážu. Člověče, asi neznám. Protože myslím si, že by tě mohl zajímat jako v tom, že on má asi svý práce dost. Jo. To právě všichni, no. Ty, co jsou dobří. On právě vždycky, když je někdo dobrý, tak udělá nějaký jako nezávislou malou věc, udělá ji vynikajícím způsobem a v tu ránu je v UPP třeba. On je na volný noze teda, ale živí se prostě, že tvoří takovýhle krt, nebo jo. Velkou podstatnou část jeho tvorby je. A je to jeho velký koníček, většinu těch věcí se tiskne třeba 3D tiskem, aby to viděl v prostoru a vlastně zabývá se takovýma kreatorama. No, a myslím si, že ty lidi tady jsou, otázka je prostě, jak to produkčně jako zvládnout, aby z toho nebyl průser na konci. Hele, já jsem na strašně moc lidí jako díky tomuhle projektu narazil, strašně moc lidí se mi samo jako ozvalo. Třeba jako zvuk Hejkala vytvářel tady kluk, který měl jako zasem dělat jako pro Blizzard jako ruchy, jo? Nebo prostě jako, že on totálně žil sound designem a jako Hejkala nahrával jako mix prostě fakt jako asi 6 různých jako nepříjemných zvuků plus vrzání dveří, plus něco. Jmenuje se Dominik Ragančík, Slovák. No a jakmile tohle dodělal, a nechci tím jako říct, že tohle byl jako ta věc, která ho jako posunula jako kariérně, tak jako samozřejmě se upích jako právě jako v nějakém Blizzardu nebo v něčem takovým a dělá tam teďka zvuky Monster jako na PlayStationový jako a jiný hry, jo, prostě. A on jako vyloženě se specializoval na zvuky Monster. To znamená, že ano, ty lidi tady jsou, ty je musíš buď včas chytit, když děláš nějaký takovouhle věc, protože pak už jako i nikdy na to jako nepřilákáš, pokud to není tvůj rodinný příslušník nebo kamarád od školky, jo. Takže takhle to je, ale právě to, že tady jsou, to byl jako jeden z mých argumentů, jako proč dělat jako vlastně žánrovou věc v Čechách, jo? Protože prostě mě tady ta pestrost chybí, já se nudím jako divák jako v českém filmu a vlastně baví mě, když tady jako začnou vznikat jako zajímavé věci. Jako si divák jako filmovej? Jo, myslím, že mnohem víc než tvůrce. Dobrý. No,
Není takže, zima, takže tak, že bych zavřel. Ne. Takže tak, no, tak jako, jak říkám, Lesapán šel jako probrat, vznikly k tomu plakáty, jako já vám ještě ukážu, pardon, poslední věc ukážu. To bude šestidílná série a mě jenom zajímá, jak je to distribučně, nebo ten, oni, vy to máte už jako třeba z nějakou televizí domluvený, nebo kde to budou moc, se, kam, hele, to se dělá jako produkt, který se má někde někam, někomu ukazovat, ne? Pravda je taková, že, jo, pardon, celovečerní film ne, takhle série, seriál prostě to je ten směr, kterým se ubíráme. Je pravda taková, že se z toho stal prostě jako reálně produkční projekt, nebo respektive producenský, což je za mě nejsprávnější cesta jako projektu. Je to americký model, nebo respektive zahraniční, mnohem víc než český. Tady se to jako nenosí, tady vznikají vlastně autorský projekty. Takže rozdíl je v tom, že v jednom případě to má víc pod kontrolou režisér a v druhém případě to má víc pod kontrolou producent, který samozřejmě ale jako přemýšlí i o penězích a o tom, jak je na ně sehnat, ale jak z nich i vydělat a podobně. Má to samozřejmě ty nevýhody toho, že pak ta věc třeba nedopadne tak dobře, nebo může se to tak jako jevit. Ale prostě zase vznikne komerčně jako tak, jak má správně. No. No takže se z toho stal producentský projekt a vlastně já jsem, dá se říct, jako úplně jako mimo to, já jsem dostal jako nějaký honorář za ten jako námět, za ten jako první jako krok. A kdyby teďka řekli, že to vlastně nedělám, tak já s tím nemůžu vlastně udělat nic, což se zatím jako neděje. Nebo naopak, kdyby mě se nelíbily scénáře, což se stát může. Já jim to můžu jako říct, když s tím nebudou chtít nic udělat, nebo oni s tím budou spokojený, tak se můžu rozhodnout, jestli ten projekt opustit nebo ne. Ale momentálně jako vlastně neřeknu, jaký je s tím proces, protože ke mně se dostávají úplný střípky a já vůbec netuším, co se děje. Ale každopádně momentálně je to ve fázi, kdy je to v polsko-slovenské koprodukci, což krom jako společného budžetu přináší to, že se to musí jako dělat i jako koprodukční tvůrci. Zná, že scénáře se rozdělili do tří zemí a režie se vlastně taky jako rozděluje do tří zemí, takže prostě i pokud na tom jako dělat budu, tak patrně budu dělat nějakou třetinu těch epizod, což je úplně v pohodě. Jako jo, to je to jako nejmenší, pokud ta věc bude mít možnost vzniknout. Prostě. To jenom možná doplním, že když se dělají tyhle koprodukce, tak je jako... Oni se do těch koprodukcí vstupuje právě proto, aby i se využili šikovnost těch koprodukčních nebo těch tvůrců těch koprodukčních zemí. Takže tam je vždycky nastavený nějaký poměr toho, že se řeší, že kdo bude kamera, je, že někdo, já vím, že třeba u Olgy Hepnarový se prostě kamera byla polská, stavby byly třeba český, ale točilo se v Polsku, jo, nebo chtěli, aby to bylo, aby se využil ty talentovaní lidi se jako z obou těch zemí, že jo? Není to tak, že ta koprodukce jenom v tom, že z Polska pošlou peníze, takhle to prostě není a ani je takovýhle způsob vlastně spolupráce nezajímá v tom případě. Oni chtějí se na tom taky realizovat nějak. Co tam bude za bytosti, neřeknu. A bude jich 6 těch bytostí, je to každý jiný díl? Je to každý jiný díl, dokonce ty díly jako na sebe jako nenavazují, nebo zdánlivě nenavazují, oni jsou totiž jako napříč historií, jako napříč jako 5 érama nebo 6 érama. Nebo spíš 5, protože 2 díly se odehrávají jako v 19. No, ne vlastně jeden v 19., druhý v 20. a jeden v 21. jako úplně v současnosti. Takže vlastně napříč érama, 6 érama. Takže je to vlastně ještě výpravně jako velmi náročná věc, ale jakoby... Napadá mě, no. Jestli pro to přiblížení, jestli vlastně by se nehodilo pustit jenom tak toho Domoboje. Já vím, že to s tím nesouvisí, že to i možná produkčně, že tohle to bude mít možná jako Domovy má 6 minut, ten bychom mohli pustit na velký teda, jakože no, když jo, ho teda pustit. No, pustil bych ho na velký. A možná to jenom, ať se nám to nesplete tady s tím našimi, jestli to nějak jo, já to oddělím. Domovoj je teda jako vlastně zakázkový projekt pro televizi Stream, internetovou, která, jak jsem na začátku říkal, měla chvilku ambici dělat jako krátkometrážní filmy. A my jsme jim jako v uvozovkách prodali scénář, oni ten film zafinancovali a on vlastně vznikal nějak jako vlastně v profi produkci, což pro mě byl jako, nebo obecně je to poměrně jako nezvyklý model, krátkometrážní filmy u nás jako nevznikají moc často. Kameru stejně jako u Lesapána dělal Vašek Lepák a stejně jako u všech dalších, jako, nebo skoro všech projektů, myslím, že jsme momentálně v takový jako dobrý souhře. A to, co je, i na reklamní projekty. A to, co je na něm jako zásadně jinak, je, že na rozdíl od Lesapána a jinakých, nebo tak, jak jsou jinací momentálně jako koncipovaný, to není jako vlastně temnopohádkový jako horor poetický,
ale tohle je vloženě jako černá komedie. To znamená, že je to horor a černá komedie, to je zase trochu jiný mix žánrů prostě, no. A je to i jinak vyprávěný a mám pocit, já mám domovoje mnohem radši než Lesapána, jako nejenom proto, že je novější, ale právě proto, že si myslím, že jsem se dostal tam, kam jsem, kde jsem se vlastně hledal, a to je vlastně o tom, jako v těch žánrech ještě mnohem víc experimentovat. Jsme se na začátku bavili o tom Hitchcockovi, tak Hitchcock jako měl právě to kouzlo v tom, že jako dělal vlastně temnou kriminálku, ale najednou tam byla postava, která byla jako v srandovní něčem, a on to dokázal hezky vybalancovat, že to vlastně bavilo jak ty lidi, kteří mají rádi tu temnou kriminálku, tak ty lidi, kteří jako nemusí se koukat na nějakou depresi jako celou dobu. Mně tam přijde u toho, ale to, jakože já mám maličký problém s tou vlastně s tou básnickou částí, s tím voiceoverem. Protože mi přijde, že to někdy, ono to schovává určitý věci, které jsou pod tím, a zároveň ti to ale ovlivňuje to hrozně tu formovou řeč té věci, víš. Nevím, jestli jsi zkoušel třeba Lesapána pouštět bez toho textu. Asi jsi musel vidět nějaký hrubý střih. No jasně. No. A to by nefungovalo samo o sobě. A ty mluvíš o Lesapánovi nebo o Domovovi? A Domovovi je to ten podobný princip, ne? Asi. No, právě já mám pocit, že v obou je ten voiceover použitý z úplně jiných důvodů. Že v Domovovi vlastně vytváří v podstatě jako koncept toho humoru, nebo to vlastně tý ambivalence toho, na co se koukáš a co slyšíš, protože ty slyšíš vlastně totálně dětskou pohádku. Ano. Mimochodem autorsky vytvořenou zase Kateřinou Duškou. A v obrazově vlastně vidíš jako horor. A teď samozřejmě ty lidi jsou z toho zmatený, protože někdo by chtěl mít horor a někdo jako je jako nadšený z toho, nebo on pro někoho je zase moc drsný na to, že to je pohádka. Ale tohle je právě něco, je ten typ experimentu, který mě baví vlastně. Tomhle Sapánovi to není tak. Tomhle Sapánovi to bylo zase trošku jinak. Tam jsme se právě snažili jako přiblížit tý Erbenovský jako poetice a vlastně jsme to udělali do úplný jako tečky, no. Jakože bez toho by to podle mě fungovalo, ale s tím to jako obhajovalo třeba za mě trošku to, proč tehdy jako bázlivě, mnohem víc bázlivějíc a mnohem víc jako opatrně, to, proč je to kombinace té pohádky a že ten člověk z toho nemá pochopit, že kouká na jako málo hororový horor vlastně. Že pořád jsme v té pohádce, jako jo. Je to totiž v Kytici od toho Brabce, to je taky tak, že tam je ten voice. No, v té Kytici je to řešení je to ještě úplně jinak, protože tam oni vlastně používají i ty repliky z té Kytice. Jo, vlastně, to znamená, ta báseň je tam převedená úplně doslova vlastně. Jo. A mě to prostě nějakým způsobem rozčilo tady tomu. No, ale u nás to tak jako není. U nás to jako jenom lemuje ten příběh do jistý míry, nebo respektive vytváří to tam. Nebo jako, hele, já o to nemám už odstup, jo. Takže jako za mě... Pustíme jim tady to. Za mě to tam jako... No, každopádně, je to velmi jiný, Domovo je velmi jiný než Lesapán v tomhletom směru. Tam... A zároveň to jinakší je taky úplně jiný ty projekty než ten Domovo. Přesně tak. Ale my vám to teď stejně pustíme. Tak, užijte si Domovo. Dáme to na full screen, nás vypneme a za chvilku se vrátíme. Nebylo a možná bylo. U cestičky z kamení stálo jako malované pohádkové stavení. V něm už dlouho žila, byla stará vlídná babička. Nežila tam ale sama. Měla hospodáříčka. Na babičku starou, vetchou, skřítek vždycky pozor dal. Měl jí rád a ona jeho. Tak jim život ubíhal. O tom, jak to všechno bylo, pohádek je celý roj. Povím vám tu, co má jméno podle skřítka. Skončil den,
a všechno spalo. Tma vše hávem zakryla. Do chaloupky banda labků vkradla se a loupila. Nedávali vůbec pozor. Vždyť je babka nad hrobem. Hluchá je a celá slabá. Než se vzbudí, bude den. Co pak je to za návštěvu? V noci přišli nezvaní. Domovníček ukáže jim, jak se škodná vyhání. Lupiči jsou banda drzá. Jeden snad měl chuť a hlad, z babiččiných skromných zásob hned se začal nacpávat. Lumpové a darebáci, pro vás jídlo nemáme. Domovoj se zakaboň. Lotr v jídle ustane. To však pořád bylo málo. Nepoctivci řádí dál. Varování nestačilo. Domovoj se rozeněval. Tiše číhá skřítek v šeru na prvního darebu. V ruce svírá proutek z lísky. Teď ti něco předvedu. Proutek hvízdne, lum se lekne. Než však dá se na útěk, dostane tři přes prsty a další tucet na zadek. Bere nohy na ramena, s pláčem mizí za lesem. Toho lumpa odnaučí zlodějnám a špatnostem. Tiše číhá skřítek v šeru na druhého darebu. Kdybyste jen pomysleli, co já všechno dovedu. Domovoj si chvíli šušká tiše, tiše pro sebe. V tom se náhle zloděj vznese, jak by letěl do nebe. Tiše číhá skřítek v šeru na třetího darebu. Z chaloupky, kam jsi přišel nezván, teď tě raz dva vyvedu. Chytře hbitě v tmavý stínek, domovoj se snadno skryl. Jak se zloděj blíže přikrad, štípanec mu ušetřil. A teď hajdy do postýlek, počítám jen do pěti. To, jak příběh pokračuje, nehodí se pro děti. Toto štípe, toto svědí. Lump se drbat nestačí. Jako kdyby tisíc blech měl, k tomu ještě tisíc vší. Jauvajs, pištěl jako vepří, když ho berou na nože. Rád je, že sám prchnout stačí, na lupu se nezmůže.
Přijďte zase, drazí páni. Snad se vám tu líbilo. Příště ale dřív a dveřmi, pokud by to prosím šlo. Domovoj byl spokojený, však se snažil ze všech sil, než babička probudí se, ještě aby poklidil. A co hloupí zlodějčci? Opustili starý zvyk, svoje špatné povolání pověsili na hřebík. Starý skřítek na babičku zase dobrý pozor dal, měl je rád a ona jeho. Tak jim život ubíhal. V tom zazvonil zlatý zvonec, naší pohádky je konec. Kdo se chceš bát, tak se boj, takový je domovoj. Chvilku vás nechám vydechnout. My si možná jenom mrkneme na to, co jste psali. Oni měli dost času. Mm-hmm. Jo, to byly ty bytosti, takže tady někde to začíná. Tak. Tak jestli tam něco uvidíš, tak si řekni. Já k tomu mám takovou drobnost. Možná, co bych teda chtěla, aby jsme řekli, co jsme tady říkal mimo zvuk. Mm-hmm. Že to bylo původně jako myšlený jako a i točený jako jedna závěrovka. Jo, jo, jo. A pak se to rozstřílo, to je možná zajímavé jenom v té formě. Možná se k tomu pak ještě vrátíme. Jakože to jenom mm-hmm. na okraji přináší to zajímavý postup práce, kdy vlastně se mnohem víc zkouší, než točí. A je to fakt takový divadlo, že prostě s těma hercema, kameramanem to musíš nacvičit. Choreografie. Ale pak už to prostě sjedeš jako třeba jenom dvakrát a máš to jako a máš jako tolik záběrů, kolik bys musel vyprávět jako hrozně moc jako kolik bylo přezáběrovaný na dva? Dvě noci takhle jako on to se načalo v noci. Hele, já dokud jsi mi to vlastně nevysvětlil tady předtím, jsme to pustili s tím, že tam je ten kontrast mezi tou narací toho přeučila mm-hmm. a tím, co vidíme v obrazu. Mm-hmm. Ta drsnost versus ta pohádkovost v tom hlase, tak já jsem si to pustil, než jsi přišel, mm-hmm. jsi to uděláš teď dneska, mm-hmm. než jsi prostě někdy, když jsem spal. A vlastně jsem si to dojel to do konce a já jsem si říkal, že to je jako v té naraci, ten text je celou dobu pohádkový mm-hmm. a až na konci se změní do té, jakoby, nebo respektive tam je řečení, že to už není pro děti a naznačuje to tu drsnost. Jo? Mm-hmm. A mně vlastně přišlo škoda, že to ten obraz, tu změnu do té drsnosti, vlastně celou dobu už prozrazuje. Já jsem si vytvořil hlavně nějaké jako pojetí, mm-hmm. který by bylo jako v tom odlišný, samozřejmě by to fungovalo asi jinak. Mm-hmm. Ale že jsem třeba říkal, kdyby to celou dobu obrazově vlastně neukazovalo, ona by tam byla, ta věc by se stala, stejně mm-hmm. agresivně, ale neviděl by si ji. Mm-hmm. A na konci, tak jako v tom textu, by se odhalilo to i v obraze, že jsou všichni oni mrtví, mm-hmm. rozsetaný, nebo jakoby, že tam ta hrubost byla. Ale až pak bys mě řekl, že vlastně jsi to zamýšlel jako ten kontrast, tak hned mi, aniž bych to teď viděl po druhý, tak mě došlo, jo, i v tom kontrastu vlastně funguje. No. Mm. Ale měl jsem takovýhle paradigma, co jsem si nastavil sám a to. No, tak to je prostě režisérský uvažování. Jo, jo, no. To je jenom, že mě to přišlo zajímavý ti to říct. A k tomu tý jednozáběrovce, k tomu celému tomu produkci, ono to jako tohle to taky bylo asi limitovaný nějaký produkční věci. Ty jsi mě říkal zajímavý příběh s tím domem, to možná řekni, že jak jste hledali tu lokaci, na který to je hodně postavený, že jo? Ale strašně dlouhý proces hledání baráku, potřebovali jsme ho na jedné lokaci, nemohlo to být ateliér, protože nebyly peníze, musel to být reálný dům, ještě starý, aby to bylo jako pochopitelné, že je to jako, že tam stačí u starý lidi nebo stará paní. A ještě navíc teda hezký, že jo, prostě, aby jsme tam zachovali nějak, jako nějakou estetiku. No a stalo se to, že já jsem k tomu používal jako několik referencí a mezi těma referencama byl dům,
který se mi líbil jako nejvíc, jako a dával jsem mu takovýhle dům já chci, prostě, nebo takhle, aspoň podobně, ať to takhle vypadá zvenku i zevnitř. A respektive tam byla fotka jenom zvenku, tam právě nebyly fotky zevnitř, protože to nebyl jako dům normálně používaný pro natáčení. Tam možná pro dovysvětlení v té režijní práci se používá to, že ty jako režisér neustále generuješ určitý dokumenty, ať už pro výtvarníky, pro kostýmy, pro lokační, kde vlastně na základě těch referencí, moodů nebo čehokoliv a textů vlastně definuješ, co ty ostatní složky, které pomáhají realizovat ten film, mají jako hledat nebo tak. No. A tady v té složce byla tady ta fotka. No a tenhle ten dům a vlastně nám se stalo to, že se nám, jak jsme to jako propagovali na Facebooku. A hledali jste dlouho neúspěšně. Hledali jsme dlouho neúspěšně, tak se nám najednou jako vozvala jako majitelka tohohle konkrétního domu, že jako jí nějaká kamarádka řekla, že její dům tam někde jako vystavujeme a hledáme vlastně takovej. A vozvala se nám přímo ona a točili jsme to tam. A bylo to teda jako super. Bylo to jako asi hodinu od Prahy a v podstatě nás tam nechali bydlet a odstěhovali se, protože my jsme ho zabrali celý, že? My jsme ještě, jak to byla jedno záběrovka, tak my jsme tím domem tou kamerou prostě prostupovali a nemohlo tam zůstat nic, co v záběru být nemá. Takže byli jako skvělí, no. A hrozně fajn lidi, hrozně sympatický všechno. Měli dvě děti a i ty děti jako prostě zvládly jako naši přítomnost tam. To je třeba říct, že jako ne každý má na tohle povahu si pustit filmaře do domu. Ne, to by nikomu nedoporučuji, to je jako kravina. Jako to by nikdo neměl podle mě dělat a já s každým dalším projektem se jenom bojím toho, že už se to rozkřiklo a že se to nikdo jiný toho neodváží. No. Ale já se zase snažím jako se svým štábem být jako hodně pokorný k tomu místu, kde jsme, když to je prostě místo, které není a priori určené na natáčení. A chovat se k tomu slušně, takže teď třeba když vidíte, jak se rozbíjí věci z police, tak samozřejmě všechny rekvizity, které on vezme do ruky a pohodí na zem, tak jsou naše přinesené, jenom vyměněné v jejich polici a tak. Jinak lidi píšou asi jako dobrý reakce, myslím, že fajn. Hele, já se setkávám týhle věci s tím, že právě ne každý to pochopí ten koncept a spousta lidí třeba na ČSFD píše, že je prostě jako ten že je prostě ten jako hlas obtěžuje, nebo že prostě jim kazí ten horor a vlastně, že z toho nepochopí ten záměr, no. Ale vlastně i tohle, co ty říkáš, jak se tam najednou objeví ten scizovák s tou dětskou ilustrací, tak to už samo o sobě je for, že protože nebo zamýšlený jako for, to se lidi jako v kině mají smát a jako naštěstí se to jako často děje, protože naopak ty máš jako vědět, že jako doteď tam už umírali lidi. A teď vlastně jako ta představa toho, že je to vlastně pro děti, ale jako není, si myslím, že na tom právě ten jako ta satira vlastně. Takže mimo té online distribuce na tom streamu, to je vidět, ty jsi to měl někde na nějakých festivalech v kinech. Hele, děláš to, co ten Hitchcock, že zpovzdálí se, reakce. No. Hele, a tohle je třeba zajímavý, jako reakce lidí v kině na horor, jo. Jako to můžeš vidět, to nemusíme používat můj horor jako příklad. Ale třeba když jdeš jako prostě do Cinema City a dávají fakt něco strašidelného. Ta reakce je velmi často smích. A je to jako, já jsem to právě vědecky zkoumal. A dopátral jsem se toho, že ty emoce jsou si tak blízký vlastně. Jakoby ten smích s tím jako děsem. Že vlastně si je jako mnohem bližší jako komedie než, a horor než jako cokoliv jinýho. Jo? A vlastně nesprávný uchopení hororu se změní v komedii úplně hravě. Ale když je správný, když je ten horor fakt strašidelný a ten divák se u toho bojí, tak stejně jako v davu lidí je ta reakce smích, protože on si jako neumí jako poradit s tím, že je jako vyděšený a že je v nepříjemné situaci. A ta reakce na to je vlastně taková jako hysterie, jako právě, do který se přimíchá ten smích. Takže ty lidi se jako leknou a pak se začnou smát místo, aby se vlastně rozbrečeli. Což je jako známka toho, že se jako baví, ale vlastně neví, jak si s tím počít, protože se není zvyklý ten člověk jako lekat prostě. Ale jsou pak ty tvůrci v té kinematografii, kteří dělají takové až jako fyzicky nepříjemné věci, kde naopak jako si hrajou s tím, že jim to nemá být příjemný. Ty myslíš, že ty mluvíš o tom žánru těch hororů, který mají být fakt jako takový. Protože ten horor, vlastně jako asi podle mě možná jakákoliv žánrovka, ve výsledku to má být o tom, že jdeš do kina se pobavit prostě, že jo. Ale když já koukám někdy, já nevím, to jsem teď myslel, no, si nemůžu vzpomenout to jméno toho režisera, ale Irreversible, Zvrácený, jak se jmenuje, teď on měl ten film
No to je jedno. Tak to jsou úplně takový, že ti to fyzicky bolí, to se jenom sledovat, že? Prostě. No ten Francouz. No, slimský. Já se kde můžu vzpomenout, ale víš, co za pitomce. Jo, jo. Že jako ty motivace těch tvůrců můžou být různý, co chceš s tou věcí dělat. Jo. No hele, jakoby strašení nechutností, nebo jako to je jako taková specifická disciplína, která se třeba hodně v hororech objevuje. A zase to jako musí být jako správný. Pro mě jako tady třeba jako v Lesapánovi takovouhle scénu nenajdete a třeba tady třeba jsme ji používali úplně jako cíleně, přesně koncepčně, že tam musíme vidět prostě věc, u který tě jako zamrazí a do toho ti bude povídat ten dědeček jako pohádku. Jo. Prostě tady to bylo koncepčně jasný. Ale, nebo za nás, když jsme o tom přemýšleli. Ale jako použít to správně tak, aby to nebylo jako, aby to bylo jako, aby to tomu filmu neublížilo a neposunulo to do nějakého jako Bčka, je hrozně těžký. Je podle mě třeba jako naprosto mistrně. Naprosto Gasparno, no, jasně. Naprosto mistrně to zvládl, děkujem. Naprosto mistrně to zvládl So jako první. So se to jmenuje, že? Tak jo. To je prostě jako film. Ty další díly už pak jako jenom z toho jako těží a už vlastně zdaleka nejsou tak dobrý a vlastně jsou už jenom vlastně debilní, jo. Ale ten první díl vytvořil naprosto jako skvělý průsečík mezi tím jako napětím a tím naprosto správně použitým fyzickým násilím, jo. Vy, kdybyste jako tu bolest jako necítili vnitřně, tak ten jako film je prostě nefunguje. Poloviční, jako ne, nebo vůbec a nefunguje. A pokud má moc hezkou tu, ta loutka, ta postavička je moc hezký tvarná. No, a hlavně jako je ikonická, že jo, najednou se z ní stala jako ikona, což je mimochodem taky jako specifikum těchto těch, jako už, ať už masek, nebo nějakých jako specifických jako rekvizit, který ať už jsou loutky, nebo to je prostě nějaká maska, tak jako velmi často se z nich, jako když je ten žánr povedený, tak se z nich stane. Tak se z ní stane nějaká ikona vlastně a pak už ať už je to série nebo dílčí film. Teď ještě doplňuje, že ty další soje jsou blbý, protože už je nedělal ten Van, ale já si myslím, že možná by jako možná ten Van ví, proč to nedělal, jo? Protože to už možná jako nejde. Jakoby na to navazovat tímhle způsobem, tím jak oni k tomu přistoupili. No tak on je jako produkoval, nebo jako je tam napsaný jako producent dost často, je tam napsaný často jako spoluscénárista, jako jo, dobře, ale dejme tomu, že je to prostě kouzlo toho režiséra, podle mě jako je to jako prostě producentský film, jako každý v Americe, takže to je spíš takový, jakože kdyby to dělal, tak už si tam nemůže zase tak jako vybírat. Mně přijde, že to je zrovna takový typ jako světa filmového, kde je hrozně těžký to navazovat, aniž by to nebylo vlastně furt vrstvení toho samého, jenom vlastně přidáváš intenzitu, což se tam děje. No, ne, pro mě jsou prostě jako série všeobecně prostě jako naprosto peklo, jako sequely, prequely, jo, to já to prostě nesnáším, no, ale jako... To možná můžeš mě poprvit s tím otázkou mistra Hannibala. Jako, když to nesnášíš, tak kde naopak to pro tebe zafungovalo? Jakoby, jaký série ti přijdou, že jsou, že vlastně v tomhle, protože určitě najdeme série, kde to funguje. Jako hororový přímo? No, pojďme zůstat po hororu. Čověče... Takový to... Čověče, fakt nevím. Počkej. Třeba mě ještě jako bavil, ale taky to není jako lepší než jednička. Bavil mě Nezvratný osud, dvojka. Ten to totiž jako... Ten zase jakoby to napětí posunul trošku jako někam jinam. Jakože trochu to zmínil. Neudělal to lepší, ale udělal to aspoň jiný. Pak zase ty další díly už jsou jako na pytel, podle mě. A Evil Dead? No jasně, tak Evil Dead. Tak, ale to je takový fakt jako... To je fakt jako podle mě spíš jako raritka. Tam spíš je jako o to, že jednička byla jako totální nízkorozpočťák a dvojka se zlepšila. Tam prostě. Je otázka, jestli to jde po série. No to jsou spíš taky remakey, že ty živý mrtvý. Prostě. No, to jo, no. Nebo prostě takový, myslíš takovou tu Snyderovinu. No to jsou jako remakey, že jo. Ten Snyder to udělal jako skvěle, že ten svůj zombie remake, jako to je prostě jeden z nejlepších pořád jako zombie filmů. Tak klidně se věnujeme zatím chatu. Tak zkusím, když mě někdo promluví. Já jsem Dave myslel právě na ten Evil Dead, když jsem se ptal. Ale a návod na otázka. No. To poslední, z toho poslední Evil Dead. Který je poslední? Teď je poslední, no jako kde se jenom na konci mihne ten, jak se jmenuje tak. Tak jako čtyřka? Není jako čtyřka, to je, já jsem viděl ten seriál Evil Dead. Rok starý, nebo... Ne, já vím o seriálu, má to tři díly a seriál, ne? To nemá jako čtyřku. Blair Witch 2 je sračka. Pardon, ale je.
Právě proto, že změnili ten koncept a posunuli to úplně někam jako do pytle, do vlastně jako nesmyslu. A Conjuring a zajetí démonů pro mě nejsou dobrý filmy, bohužel. Ale tak na tom se vedou, o tom se vedou hodně jako debaty jako mezi hororovými tvůrci. Jaké horory tě třeba inspirují, které bys chtěl natočit, chtěl bys natočit celovečerní film? Chtěl, ale asi ne jako horor. Jakože myslím, že ten žánr spíš opouštím, nebo jako spíš už mě nebaví. Chtěl bych vlastně jiný žánr dělat jako celovečerák. A horory, které mě inspirujou, miluju Poltergeista prvního. Ten je prostě skvělý dnes. A miluju Hřbitov do zvířátek. Kingovskou adaptaci, to je taky vynikající. Videohry hororové hraju. Zeptám se Lukáše, jestli hraje taky. A sci-fi bych samozřejmě, jakožto můj nejoblíbenější žádr, chtěl točit nejvíc. No. Romantická komedie je momentálně nejvýdělečnější žánr v kinech. To znamená, že jako, jakmile někdo udělá, tak je to prostě jako film. Romantická komedie je jediný žánr, na který chodí víc lidí jako na český film, než na zahraniční. Jo, děkuju, ale myslím, že omezím nebo za chvilku budu super hyperaktivní, ale vám se možná na cestu. Ne, děkuju. Já si teď mám pobzičku od pití cukru. Hele, jak jsem chtěl říct, nebo jestli jsem ti teď nenarušil něco, co ne, já jenom takhle si tak jako jen tak chatting. Tokáme. Jo, výborný. Hele, já dostávám na vždycky po těch rozhovorech, si volám třeba a píšu si tady s některýma lidma, mám nějaký feedback, víš, na to. Takže mám spoustu takových věcí, co mám prej dělat. Třeba pod Bohdan mi říkal, že si mám dělat poznámky, jo, přitom jako mimo tu přípravu, já jsem si tady připravil nějaký okruhy, naději a tušku jsem si připravil, že si tam budu během toho našeho pojednání psát, abych tím neskákal do řeči, nevyužil jsem to, jasně. Ale chtěl jsem ukázat Bohdanovi, že jsem to dělal. A nicméně v těch poznámkách, tady my teď se bavili o těch filmech, a já tady mám přece jenom jednu věc takovou, úplně jako drobnost, ale možná bychom se mohli na ní jako odpovědět si, jak ty to máš s dubbingem. Protože pro spoustu lidí, co milují filmy, je ten dubbing jako zlo. A tvůj táta je prostě člověk, který dal Arnoldovi duši a tak, tak prostě... Dal mu hlavně herecký vlastnosti. No jasně. Ale jakože poličtil Arnolda, prostě toho robota. Německý, se švýcarským přízvukem. A ty si sám říkal, že jsi jako divák. Rakouským. Jako stále prostě velký divák těch filmů. No. Jak ty to máš tady s tím? To přece musí být určitý rozpor. Nemusíš ho cítit. Ne? Já jsem tím samozřejmě jako ovlivněnej do jistý míry. Ale pro mě, jako já znám celou řadu filmů, který jsou podle mě ve všech ohledech jako lepší s dubbingem než bez něho. A otázka je, jestli by se takhle filmy neměly zlepšovat. Je to, že se nemají zhoršovat, to je jako bez pochyby. Jako a většinou souhlasím s tím, že se to spíš tak děje. Jo. To, že samozřejmě tady vznikaly takové jako iniciativy, že v české televizi bude možnost, nebo v televizi si bude možnost vždycky si přepnout i na anglickou verzi, a ta česká bude pro ty, který prostě to poslouchají při vaření nebo při práci a neumí anglicky, anebo prostě jako chtějí slyšet svůj oblíbený hlas v té roli a tak. Tak to jako to se nestalo podle mě, nebo myslím si, že to furt jako neexistuje, že jo, a to mi třeba přijde jako škoda. Na druhou stranu, jako ten český dubbing jako býval na špičkový úrovni, říkám býval, protože myslím, že už je to v mnoha ohledech mnohem horší, můžu za to jako finanční podmínky a další věci, které má, nevím, jestli zatěžovat. Nicméně, já dubbing jako někdy dělám jako režisér, dřív jsem ho dělával jako dětský dabér, ale to jsem, jak jsem říkal, od toho jsem hodně rychle utek, moc mi to nešlo. A jako mám ho rád jenom do té míry, kdy se jako prostě povede. A ty filmy, na kterých se tady dává dubbingově záležet, jsou velmi často takový ty velký animáče. Ty mají jako specifický dubbingový postup, protože tam opravdu přijede nějaký zahraniční producent,
nebo se mu to posílá na dálku. A ten castuje ty lidi, posílá se mu fakt jako velký casting lidí na tu roli a on si je vykástuje a na tom dubbingu se dělá pak třeba 14 dní až měsíc, jo. Zatímco běžný dubbingy vznikají za půl den, jako no, celovečerní filmy. A přesně tak. A tyhle ty filmy, co jsou ještě pro kina a ještě to je prostě fakt velká jako společnost, tak ty většinou mývají jako skvělý dubbingy, jo, prostě. Ale ty ostatní filmy tam vidíte, že to dubují tři lidi, že se tam vybírají ne moc dobří herci nebo takový jako slabší herci, protože samozřejmě jsou levnější. A ještě navíc ty herci přijdou do studia, seznámí se s hercem nebo s tou postavou, takže ji vidějí poprvé na obrázku a hned jí mluví, jo, což je taky jako postup, který není správný. Takže jako ta kvalita se nezhoršuje, jako protože už by to lidi neuměli, ale protože už vlastně na to nejsou takový prostředky, jaký bývaly. Ale přece i když se to zrealizuje správně, jakoby s těma podmínkama, nebo co nejlíp, co to jde technicky, tak přece ta zvuková stopa, která je nějak namíchaná, nazvučená na anglický prostě voice v těch dialozích a tak, nebo na ten originální původní, tak tím dubbingem, i když ti to oni, dneska se to asi dělá, že máš různé vrstvy, že to jako nemusí snižovat asi hudbu, nebo nepřijdeš o většinu ruchu třeba, nebo takovýhle věci, co se dřív třeba stávalo, takže zůstává to jako přece jenom blíž tomu ideálu, který ten tvůrce vytvořil, jo? Ale nicméně přece se to tím změní, jo? Jako když si pustíš s dubbingem film a bez dubbingu, tak i jenom v tom zvuku, a ten film je audiovizuální. Víš, že jako ty jako tvůrce, já mám k tomu takový vztah, že já mám spoustu filmů, který vlastně mám od dětství naučených s tím dubbingem, že je to pro mě, nebo i seriálu, že to je jako, že to prostě pro mě funguje. Je otázka, jak by to bylo, kdybych to jako dítě nekonzumoval. To prostě, jo. Ale, takže to nemám tak úplně, že bych to zatracoval, ale rozhodně si myslím, že to škodí jako tomu filmovému dílu, víš? Hele, že vlastně čistá forma, mě dokonce vadí i titulky. Když se to myslí, rozumíš, já prostě myslím, že tam nepatří titulky nikde pod obrazem, protože to ničí ten zážitek, co by si měl mít. Ale když se ten mix jako udělá dobře a je na něj jako ten čas, který na to měl ten autor toho mixu originálu, tak to dopadne jako dobře, ty stopy dostaneš tak, aby jako si tam žádnou z těch stop jako nenapad prostě. Jako pokud teda to neděláš velkou jeho. Ale dneska, že by postavy reagovaly na zvony, právě tohle ti zase řekne prostě jako zvukař dubbingu, jo. Že ti řekne, jo, za starých časů se mix dělal týden, teď ho dělám za půl den. Víš, a na tom je to prostě jako znát. Pak další věc je, samozřejmě jsou nějaké jako technické věci, které ovlivňují třeba to, že v originále ty postavy jako mluví velmi tiše, až skoro jako šeptem, jo. Zatímco tady furt ty postavy mluví trochu jako nahlas. No takový, jakože oni, to je zase jako spojený s tím, jak oni pak na to mají nedostatek času na ten mix, že oni vlastně nutí ty lidi, ty herce jako mluvit vlastně ve stejný jako tónině, aby pak měli s tím mixem s naší prostě práci. Jo, a těch aspektů je tam spoustu. Já jsem prostě z toho byl úplně vlastně v šoku, když jsem se k tomu jako režisér dostal. A dostal jsi se k tomu dřív, než jsi režíroval herce normálně? Ne. Já jsem neskušený a velmi, velmi začínající režisér dubbingu. Nicméně, takže mnohem jako později jsem se dostal dubbingu, než jsem to všechno režíroval. Tátu jsem režíroval. Já jsem dělal jednoho Lundgrena totiž. Aha. Fakt jako strašně špatnýho. Kde právě přesně jako podle mě ani nemá skoro cenu se jako snažit od kvalitu, jako, protože to je přesně ten film, který si ten dubbing jako, až už bych skoro řekl, zaslouží a jako nejde to udělat vlastně jako hůř naopak. Tam je velká šance, že to bude lepší film tím dubbingem. A dobrý, jinak jako táta je prostě ten, jsem nepotřebuje ani být režírovaný. Nepochopuji o něm, ale není, je to pro tebe taková, jako kdyby jsme byli na povárně u Ebena, víš, tak je to... Ebena myslíš, Erbena. Nemyslím Ebena, Marka. Tak jak to říct, jakože pro tebe to bylo jedno, jak byl to další herec? To přece ne, nebo... Byl to v podstatě další no. Herec, no. Hele, to už to není tak, jako, že bych to nějak vnímal. Já tátu prostě někde jako slyším pravidelně, jako, a už to není tak, že bych z toho byl tak nadšený, což chápu, že nepochopí člověk, který to takhle nezná, ale jako ten zase je zvyklý na nějakou jinou jako profesi svých rodičů. Jakoby tam ten vztah mezi tím hercem a tím režisérem je nějakým způsobem, by měl být, nebo že se nějak
je nějak nastavený. Ale u vás je tam ještě to, že to je otec. Takže to může dost někdy v některých případech měnit tu věc. Ale já u nás, já tátu neobsazuju a nerežíruju, ale jako, a tam má to jako různý důvody, ale žádný z nich není jako profesně, jako profesní. Nebo jako já spíš bych k tomu přistoupil tak, že bych byl klidnější naopak. Protože bych věděl, že se s ním jako nepohádám asi jako na place, nebo že když mu něco řeknu, tak prostě nedojde, nevznikne nějaký jako kolaps, jo. Já ti jako můžu říct, že jsem jako nemám zkušenost, že bych jako nejbližší tomuhle, o čem se teď bavíme, tak je, když něco natáčím jako s Mikešem. A je úplně jedno, jestli to je pro mě, nebo i, že v něčem se mihne jako normálním, tak mně se stává jako, že ty cizí děti, já jsem na ně, jako dokážu si z nich vymačknout mnohem víc, než z toho vlastního dítěte. Jakože mu nechceš tomu, u toho dítěte svýho vlastního, seš, jak to říct, no, prostě musí být na ně hodnější, prostě, no. Což může být no, být, tak prostě, jako nemusíš, no. Ale já to měl třeba tak, že já naopak jako na ségry jsem mnohem přísnější, když jsem taky už někde jako měl. Já jsem dělal s Mikešem takovou stopnou šanemeci, kde on běží proti zdi, musí do ní narazit a potřeba se ale běžel fakt tvrdě. No, ale to byl maličký, že jo? Tak byl maličký, no, ale nechal těžko, jsem ho dvakrát. Těžko ty věci mu jako vysvětlíš. Ale třeba, že by to bylo cizí dítě, tak bych ho nechal třeba pětkrát běžet proti zdi, jo. Ale zase jako cizí dítě by si jen tak nerežíroval sám doma pro sebe, že jo? To by většinou byl nějaký kšeft a ty bys potřeboval vidět, že máš ty zálohy těch nejlepších variant. Ale práce s dětma, já ji jako prožívám dost často a je to jako specifická vlastně pro mě dost zábavná věc. My se s dětma pracuje hrozně dobře, jak se to tak demonizuje, že to je jako blbý a že by se tomu měli lidi vyvarovat, tak já to mám vlastně hrozně rád. Já se podívám, kolik je hodin. Je po 11. hodině. Mně ještě napadá, než tě propustím, že bychom možná jenom mohli ještě nahlídnout do toho, že teď si ukazoval projekty, u některých u Lesa pána si mluvil o tom, že se to dofinancovává. Jsou to věci, které asi někde možná jsi odpovídal v chatu, že asi to tam směřuješ, je stejně nějaký celovečerní třeba film. Ty teď něco připravuješ? Něco, asi máš víc, já vím, že jsme se před pár rokama, před dvěma rokama jsi mě posílal to scifíčko, nevím, teď do toho vstoupila ta ministerie teda, ale to zase už běží teď mimo teda. Tak můžu říkat, že připravuju tady tu ministerii, což je, jak jsem říkal, hodně vratký, protože vlastně ji nepřipravuju, jako ona vzniká nějak a já vlastně nevím úplně přesně jak. Teďka nejvíc, co bych řekl, že jako připravujem, tak je teďka nějaká jako seriál pro MOL TV, pro který, jak jsem říkal, dělám teďka ty zmlsený dějiny, ale tohle by mělo být teda hraný seriál a ještě jako právě taky trochu jako temnožánrový, nebo respektive je taková jako krimi, mystery, jo, taková prostě takováhle věc. Současnost. Ty to všechno máš v současnosti. Domovoj. V podstatě no. Je to tak, že? No, tak jako ten, bezčasí, ale vlastně ten Lesapán je takový větší bezčasí, no, tam jako nemáš ty mobilní telefony, což hrozně jako ulehčuje práci na hororu, prostě, když jako můžeš je nemít, no, prostě, jo. Oni jako telefony vlastně skoruje úplně všechno, a hlavně skoruje jakýkoliv pátrání, atmosféru, cokoliv, na Google je všechno. Ale jinak jako... A když jinak to jako, ty postavy nevyužili, tak je pár retardovaně, právě, proč se to nepoužili. No a hlavně furt se musí navštěvovat, že jo? To je jako takový specifikum sitcomů, že tam za sebou furt všichni chodí domů, místo, aby si zavolali, že jo? Prostě. No, ale jako tyhle ty dva seriálové věci, myslím, že jako seriál bych si jako hrozně přál udělat, že to je taky hezký přechod mezi krátkometrážním filmem a celovečerem. A co se celovečeru týče, tak mi byl nabídnutý námět, který se teďka píše do podoby scénáře, jestli ho nechci jako dělat, a byl mi nabídnutý jako už i jako vlastně produkčně. A já jsem jako řekl, že samozřejmě ano, ten námět se mi líbí, je to taková právě scifina. Není to, co jsem posílal tobě, to ještě to je jako to velmi nová věc. A k tomu je tam ten obrázek? Ne, právě že ne, to je právě obrázek, který je k tomu, co jsem posílal tobě. Ale to je krátkometrážní film, který úplně jako spí teďka, protože mě jako pár lidí vlastně určitě správně jako řeklo, že ten scénář není jako hotový. Já jsem řekl, že ho jako nechci psát, že tohle je moje maximum a že bych chtěl jako dát scénáristovi, ale tím, že jsem nenašel ani scénáristu, protože se mi třeba ta věc jako nelíbí nebo neví, co s ní, tak to byl pro mě jako signál tu věc jako prostě zatím jako přizabít. Jo. Nicméně to byl takový jako černohumorný survival, právě taky prošpikovaný hodně takovýma scizovákama a la Domovoj. A
A taková, jako vlastně já bych spíš řekl, jako, že tady je ta inspirace Kafka a jako zámek, jako třeba něco takového. Je to hodně sociální drama, si myslím, jakoby, v tom smyslu toho, jak se tam nakládá s tím životem, nebo s tou hodnotou života. Tak to, sice se to odehrává na kulisách jako nějakého sci-fi, s nějakýma prvkama, jako taky asi strašení, nebo tam to nebezpečí, že jo, ale ve skutečnosti jde o hodnotu člověka versus, jako, nebo... No, ale taky boj byrokracie versus jako, jako jednotlivec. Byrokracie je hrozně důležitá. A pro mě to bylo hrozně důležitý, protože já v době, kdy jsem to začal psát, nebo je to adaptace povídky Roberta Shkreliho, což je právě takový jako satirik, scifista satirik prostě, tak když jsem to začal psát, tak já jsem tou dobou třeba jako měl strašně málo jako peněz, až skoro jako žádný. Dostal jsem se třeba poprvé v životě na bod nula se svým jako financema. A chvilku to vypadalo, že i tenhle jako biznis jako končí pro mě. Což se naštěstí zvrátilo včas, ale byla to přesně taková ta chvíle, kdy ty si chceš koupit jako rohlík a nemáš na něj, byť víš, že třeba nějaká faktura ti visí ve vzduchu, ale jako ten člověk ti nechce zaplatit, protože se vymlouvá a už je to po splatnosti a tohle. A to přesně vlastně jako námět týhle věci, že? Když jsi najednou uprostřed jako pouště, potřebuješ jako vodu, abys dosáhl nějakého cíle, který je ti na dosah, který ti pak jako pokryje všechny dluhy, ale ty dluhy už ti jako zamezej jako i tenhle ten krůček udělat a ty se snažíš jako by to překonat. A tohle mě na tom vlastně fascinovalo, ale zatím jsem to nikomu neprodal tak, aby to někoho bavilo jako, tak jako mě. A co mě na tom ještě bavilo, bylo, že pro mě to bylo v podstatě zlatokopecký příběh. No, a ono je totiž sci-fi western vlastně. Ono to není jako sci-fi, ono je to takhle říct, je hrozně povrchní, protože ano, je tam robot a je to jako v nějaký budoucnosti, v nějakém jako alternativním světě. Ale sci-fi je to opravdu jen tím výtvarném. On vlastně to má všechny specifika spíš jako přesně buď hororu, anebo takový jako černý komedie, nebo takový hořký komedie, bych spíš řekl. No, takže je to takový zase jako mix žánru, což mě prostě baví a hrozně jako náročná věc, kterou víceméně máme jako vymyšlenou, ale... To ti musím říct, ale ten uživatel Coffee Harry, to je prostě člověk, on tady streamuje, to jinak pro ostatní lidi, Coffee Harry, zajímavý kanál, tam dejte follow určitě. A on je hrozně pracovitý. Mě tím ale hrozně rozčiluje, protože on je pracovitější než já a i méně spí než já. Jo. A on furt něco dělá. Já třeba tady hraju v tom autě nebo když dělám různý pičoviny a on furt maká. Jasně. A on píše, že by z toho udělal hru, ale to on jako nepíše tobě. On dělá hry. On je vývojář, 3Dčkář a dělá hry. Možná, kdyby on dostal ten scénář a ty moody, co tu máš, možná, že kdyby tě to zajímalo, on ti vlastně v podstatě říká, že z toho jde udělat tu hru. Já myslím, že už na tom teď začal pracovat. Hele, mě herní... Ještě, že už to baví, jo, tak už na tom pracuje. Mě herní svět děsně baví, já jsem se... Můžu vás propojit a můžeš mu to poslat. Jak jsem vytvářel, nebo jak se na začátku... On jim totiž strašně chybí ty scénáře. A to je hrozně podstatný pro ty. No to je. A ty jsi chtěl říct, že na začátku... Ne, podle mě jim chybí jako i režiséři dost často, jako pro různý cutscény a podobně a na to konto, protože jsem to jako tak jako cítil a cítím to nejen jako na český produkci, která je samozřejmě jako vynikající, ale jako velice minoritní. Já jsem jako vášnivý hráč, ne tak častý, ale vášnivý. Tak vlastně já jsem se jako nabít jako Warhorzu, že bych jim jako vlastně režíroval cutscény a bylo to, přesně jsem se trefil do doby, kdy odcházel Martin, Martin Kleckner. Měl jsem ho tady na rozhovoru. Ano, a s kterým jsem se při té příležitosti minimálně kolegiálně zkamarádil. A je to hrozně šikovný člověk a pak vlastně jsem se jako tam, jako byl jsem tam na konkurzu vlastně na tuhle tu pozici. A nakonec jsem tu jako pozici nedostal a já nejsem si jistý, jestli pravda je ta, že oni ten konkurs zrušili, což bylo tak trochu řečený mně, protože tam najednou nastoupil někdo, koho tam už tam měli, tak jako říkali, že vlastně neodchází a zůstal tam, a nebo jestli mi jenom nechtěli říct, že jako na to nemám, což bych pochopil, protože to bylo teďka před rokem. No. A to ti řekli, že na to nemá? No právě, že ne, oni mi řekli, že se ten casting jako zrušil, ale já jsem vlastně jako chtěl, za prvý jsem... jako je můj sen dělat jako něco takového. Já jsem původně jsem se už jako několika studiím nabízel, že bych jim udělal jako teaser na hru třeba, jako víš, jak to dělají občas taky teasery a někde dělají jako hraný. Jo, ale jako i animovaný bych jako rád režíroval, ale jako třeba teďka nedávno... Nevím, co jsem našel, no. Tady během toho povídání jsem proskočil ten mail. Aha. A nevím, jestli mi dovolíš to ukázat, ale je to co jsi mi poslal. Jo, nebludni, ty to máš takhle schovaný. Ale musíš, jako musel bys říct, nemusíme, můžeme nechat tady ten obrázek. Ne, klidně to prolez, no. Jo? Ale je to přesně ten způsob, jak jako se připravuju na projekty, no. A to je právě zajímavé, jo. Tady ty lidi, některý z nich, oni taky dělají svoje projekty a určitě
že může zajímat. Jestli nevidíme něco, co bys nechtěl. Tam jde o to, že prostě já to umím dělat graficky hezčí, ale pro mě je to úplně zbytečný. Mně stačí jako Word a naházet do něj prostě obrázky a jakákoliv jako grafická prezentační práce. Je, jako to já ji používám reklamně, asi ne úplně dobře, protože treatmenty nejsou moje nejsilnější stránka, ale pro mě je to takhle důležitý. Jako a já myslím, že ukázat. Upřímně pro režiséra, protože jako já mám ty treatmenty se snažím, jo? Jako je udělat barevný a lensflare a všechno, ale myslím si, že to není dobrá vizitka pro režiséra, když jsou treatmenty o nejsilnější stránku. Myslím, že je důležitý se ta tvorba, tak, prostě, no, to bych chtěl říct. Jasně, chápu. Sebe kriticky na sebe to mířím. Jasně, jasně. Když to je jenom, jak jsme, my jsme se celou dobu o tom bavili, abyste viděli tu jednu skicu, ale tohle jsou, dejme tomu, tady ty, my jsme se tomu už několikrát tady bavili, jsou to ty researche, inspirace nebo zadání pro lokační nebo pro lidi, co se dál na tom podívají. Co Pavel připravil tady k tomu filmu, o kterém popisoval a co Coffee Harry už ho teď programuje v Unity. A jo, samozřejmě. Jasně. Jsou tam takový písiční vlci. Jo, to bylo ještě taková jako stizující scéna, to pak jako z toho scénáře vlastně vypadla. Ale to mi ještě řekni, to mám tady v poznámkách, aby měl Bohdan radost. Srovnání Jakuba a Josefa, nechceme říkat, kdo je lepší, horší nebo tak, ale jsou to tady výrazní, oni teda, Josef už je teď v Americe, že jo, s tím. Ale to jsem slyšel vlastně až od tebe. Ale spíš mě zajímá, že máš zkušenost tady s takovýma dvěma výraznýma tvůrcema, tak jestli můžeš třeba nějak. No tak Kuba nebo je jejich student, který na sobě mega makal sám, když já jsem ho poznal, tak vlastně jako na tuhle jako práci toho Hejkala jako zdaleka neměl, jinak bych to patrně dal jemu, ale on sám jako věděl, že na to ještě nemá. A kdyby na to kývnul, tak si myslím, že nás jako vrhne do nějaký jako propasti. Nicméně on pak jako začal dělat na tom nějakým tom americkém seriálu, co se tady natáčel, který byl hodně maskovej a dělal tam vlastně jako druhýho maskéra, jako v tom hlavním jako maskérském departmentu, toho jako právě spešláka. No a naučil se na tom tak strašně moc, jakože víš, že to tak jako osobnost mě sformovalo, že jako teďka si myslím, že se jako, že teda ty efixáci odjeli, tak on je teďka může tady hrdě zastupovat. Takže nevím, jestli by si troufnul ještě na celotělovou, ale troufnul by si, určitě by si jako troufnul na takhle komplikovanou komplexní masku. A s animatronikama má zkušenosti? Já nevím, jestli někdo dělal, ale minimálně, ale třeba minimálně jako výtvarně. Nějaký biooblaky, které jsou jako třeba minimálně výtvarně, jo. Myslím, že už jako ty kluky dotáh možná i překročil, protože on právě má podle mě mnohem větší škálu, co se toho výtvarna týče, no. Že je univerzální. Teď jsem od něj viděl nějaký jako čerty do nějakého zase jako nezávislého studentského nebo jakýho filmu. A ty byly jako úplně vynikající, jo. Tak to jsem jenom procvakal jakoby nějakou tu něco tady z kuchyně, z přípravy, je to teda, já nevím, to jsem našel měl 3 roky starý, že jo, nebo dva. No nicméně tohle je u LEDu, navzdory tomu, že kameraman byl teďka na vlastně v oblídkách, pomlčka výletě právě v té poušti v Jordánsku, kde právě bychom to chtěli točit. A zjistil, že natáčení tam je velmi, velmi jako reálný. A vlastně už tam udělali nám nějakou tam jako nějaký základ jako nějaký kontaktáže, která by pro nás byla eventuálně důležitá, a momentálně to jako se jako prostě celý padá na scénáři, který mně přišel dobrý, všem ostatním ne, a to je pro mě známka toho, že musím nepsat já, protože musí obsát někdo, kdo od toho má ten odstup, protože já miluju tu povídku a možná jí moc špatně překládám vlastně do toho scénáře. A to bylo taky ale short. Tohle je short, ale ten film, o kterém jsem mluvil, co mi byl nabídnut, tak to jako se píše jako celovečer a to zase jako demonizuje právě, nebo respektive vychází to jako z té youtuberské vlastně poetiky, nebo jako opravdu teďka té generace youtuberů, nebo nemusím tomu říkat jako přímo obor nebo řemeslo, ale prostě řekněme jakoby streamerů. Z youtuberů, no streamerů, ale vlastně jasně, jasně, ono je taky ono je to svázané. Vlastně to nemusí, protože youtuber může být i někdo, kdo nestreamuje živě, ale jenom tam dává obsah. No tak vlastně tak bych se tím pádem vrátil spíš k těm youtuberům možná, než jako ke streamerům, ale ono to s tím prostě jako souvisí, ale prostě tady ta generace, která jako vytváří ty blogy, každý má trochu jiný charakter, na začátku jsme tady zmínili toho Rotu, že jo, a ten jeho jako hodně specifický styl jako jeho příspěvků, tak mě to jako fascinuje něčím strašně tady ten jako novej jako obor, a přestože jako spousta jako lidí z mýho okolí tím jako pohrdává, tak já jsem naopak velmi opatrný uči tomu, že mi to zdaleka nepřijde, že by to nebylo jako nebezpečné a že by nás to neohrožovalo, takže jako se tomu nesmíju a spíš to zkoumám, kde už jako je to opravdu
tak jakože my bychom pomalu měli skončit a jsme starý a kde jako je to má ještě rezervy. No a tohle je sci-fi, který nepopisuje, že se z youtuberů stává nejlepší jako povolání světa, ale zase to jakoby posouvá někam jinam do takového jako vlastně válečního konfliktu, kde ten youtuber je vlastně ten streamer toho jako konfliktu a je to podle mě jako dost zajímavý příběh, víc neprozradím. A ty koukáš na teda ty youtubery? Teď jsi začal kvůli tomu, že děláš tady tu látku? No, v podstatě nebo, jo. Nebo jako... Já jsem normálně jako, já to měl tak, když jsi byl u mě na Letní, no. tak z 50% se koukal furt dokola na filmy, i ty, co jsem viděl už několikrát, tam na tom vždycky na plátně jsem si to pouštěl vedle počítače, a z půlky to byl YouTube. No. A dneska už je to zdaleka víc ty streameři, je ten Twitch tady a tak, se to úplně otočilo. Filmy si pouštím hlavně s Hankou teď, nebo jako málo kdy. Takže ty to teď nastudováváš, jako abys mohl zpracovat tu látku. Nevím, jak to jako... To je zajímavá věc. Hele, je a to tomu máš jako... teda rezervovaný stav, že máš z toho obavu, že přijde ti to jako, že to je škodlivá věc. Takže tak to trošku naznačuje. No, hele, je to tak, že... Mě ta věc jako fascinuje. Mě totiž fascinuje, jako že beru jako jeden z dvou nejlepších vynálezů 21. století. Je pro mě jako vlastně jako YouTube a jeho možnosti. No ono je to vlastně 20. snad, ale jako vlastně v tom 21. si myslím, že nastal jeho ten jeho největší boom, což byly právě ty YouTubeři. Ten první je pro mě Facebook. Jo. A to jsou podle mě jako dva nástroje, který když se jako umějí jako používat správně, tak vlastně dokážou jako přinášet jako bohatství, což je pro mě jako v tom je to, podle mě to kouzlo. Je to prostě artefakt, který jako je zadarmo, ty ho jako správně použiješ a najednou ti slouží to. A takže jako mě spíš jako fascinuje jakoby to, že tyhle ty lidi se na to zvládli jako napojit, jako tyhle ty jako vlastně děcka, jako jo. Takže o tom se takhle bavíme. A já vlastně přemýšlím, jestli já bych to zvládnul, kdybych byl teď jako ten dítě, to dítě na té základce, který chce dělat tyhle ty, víš, jestli bych to dokázal. Nicméně pro mě je to tím, jak to jsou děcka, tak je to pro mě svázaný s tím, že ten obsah je pro mě jako shit u většiny těch jako lidí. A vlastně mě spíš jako otravujou a spíš mě jako děsí, že dnešní děti to baví, místo aby taky řekli, že to je shit. Ale pak jsou právě jako ty, do kterých se musíš jako proklikat, anebo oni se do toho musí teprve jako vyvinout. Což je právě třeba pro mě ten Kovy, který i když jako udělá jako vlastně jako brakový klip, já jsem teďka viděl klip od něj nějaký, jako poprvý, a tak mám pocit, že jako on je jako už tak jako hotový jako showman, jako kulturní osobnost, nebo jako taková, tak tam jak to jako pojmenovat, prostě herecko-moderátorská osobnost, že on to prostě udělá jako vkusně a skvěle, jako, a tím, že to jako posunul ještě jako někam dál ty svoje vstupy a teď se právě jako baví hodně o politice a takhle, a vlastně konečně jako ty děti vzdělává, jenom jim nepřináší vlastně trapný obsah, který je vlastně spíš jako dementní a spíš jako těm dětem jako podle mě ztrácí čas a odostuluje od věcí, na které by se měli soustředit, tak mi to právě přijde vzácný. A takovýhle lidi se snažím teďka objevovat a spíš tyhle ty jako zkoumat. Já to mám ještě jako, tohle já chápu a umím si v hlavě přepnout a umím to vnímat úplně takhle, jak to říkáš, ale pak mám ještě jako spoustu poloh, jak se na to koukám. A občas si přepnu a koukám na to jinak. A já mám třeba, já třeba na Kovyho nekoukám, protože a na spoustu dalších, u kterých je ta kvalita, o který jsi mluvil. Právě protože tam je ta kvalita. Mm-hmm. Pro mě už je z toho udělaný produkt, který mi je servírovaný hrozně kontrolovaným způsobem. Mm-hmm. A to, co mě baví, je jako ta autenticita, mm-hmm. kterou už u těch, co to ovládají perfektně, jako je ten Kovy. Já ji tam postrádám. A teď jako samozřejmě, já jako ty lidi to sledují z různých důvodů, mm-hmm. ale myslím si, že třeba u těch live streamů, to, co teď tady spolu děláme, tak ta autenticita je jako furt to důležitější. Jako mm-hmm. furt ty lidi, asi ty některý, který to zajímá, chtějí vidět spíš něco takového, než, jak to říct, nějakou profesionálně odmoderovanou debatu z České televize, víš, která už je úplně vlastně bez lidskosti, nebo já nevím, jak to říct. No. Pro ty diváky. Jo. Hele, asi tomu jako... A promiň, pro toho mýho synka třeba, on je mu 6 let a on jako sjíždí ty youtubery. Mm. Syn Hanky, Sebastian, 8-letý, to samý. Když by se jich zeptal, co chtějí dělat v životě, chtějí dělat youtuber. Jo? Což jim i pro rodiče to je hrozný, tohle slyšet. To je jako kdyby ti v 80. nebo 90. řekli, že chtějí dělat fotbalisty. Jo? Tak by se taky chtěl za hlavu. Jo? Ale nicméně, oni vidí ten úspěch, vidí všechny ty věci, přijde jim to hrozně starý. Ten nástroj jim přijde hrozně dostupný. Že jo?
mají svůj YouTube kanál. A, ale, či co jsem to chtěl říct? No nevím, no, že se na to, že jako vlastně to, ty jsi mluvil o tom Kovim a i o tom Martinovi, to je tak, to já na to samozřejmě koukám, na to Martina, to, protože ty témata jsou dobrý, jo, chci to vidět, ale přijde mi to jako, že je zajímavá pro mě ta autentická ta tvorba, to často vidíš u těch malých streamerů, tady na tom Twitchi, já se koukám na lidi, kteří mají třeba 5 diváků. A to je hrozně zajímavá věc, prostě, jako, možná jsem uchylnej, jo, je to správně. Já vím, že tě to jako fascinovalo už jako, no, jako, jako už právě, když jsme se poznali, což a já si pár let zpátky. Já jako, si v tom dělám takový, ví, že jako se třeba objevím tenkrát v té době právě, to jsem si objevil podle mě tu, tu fitness scénu a sjížděl jsem všechny fitness YouTube. Prostě, a to jako zjistíš, že jsou tam určitý kategorie a že to má, jako je to zajímavý svět. No. Tak byl bys pro tohle téma každopádně daleko vhodnější režisér a já budu muset tě navštěvovat jako minimálně z poradenství. Poradce, protože, takové, jako hele, mě to, já to zatím znám velmi povrchně, co, ale zase na druhou stranu, od začátku to neberu na lehkou váhu, zatímco opravdu jako ty famáci, jako ti vždycky řeknu YouTuber a odplivnou si, tak já si umím představit, že za pár let bude na famu no prostě nějaký ateliér, který se bude jmenovat třeba jako supermédia nebo něco takového, nebo jako nová mediální tvorba a ten se bude zabývat jako internetovou tvorbou. Jako. A jako nemusí to být jako streamování, ale třeba internetový seriál je vůbec jako produkce třeba jako internetový seriál. Co ti ještě můžu říct s těm youtuberům obecně? Co je taková zajímavá věc a společná charakteristika? Ty lidi musí být jako multitalentovaný ve více jakoby disciplínách, jo? Protože oni potřebují mít disciplínu. Všichni ty, co jsou na topu, teď teda se budeme bavit o té kategorii jako jakoby, tak oni jako tu disciplínu, co oni mají, to by lece jaký třeba člověk z postprodukce nebo já, nebo někdo mohl závidět. Jo? Jako ta pravidelnost, se kterým to, mají na to nástroje, dá se to zprocesovat, ale stejně ty věci musíš natočit, musíš to vyprodukovat. Ale kovy ho bych klidně obsadil, to je tak smolejký. Pak musí zvládat jakoby nějakou hereckou část, musí se sam, samodramaturgovat, samorežírovat a do toho to musí zprodukovat a vydat. Jako. To, a ještě často oni si tam i tu hudbu dávají sami. Jo? To není jako, hele, Mikulášovi to přijde snadný, ale já mu říkám, Mikuláši, to není snadný. Jo? Jako to... Je to tak, ale samozřejmě ta kvalita tím jako logicky trpí, ale teď jako po tebe padlo, že vlastně není ani chtěná jako vlastně do jistý míry. Ty, hele, tak znáš to z reklamní branže. Často máme zadání takový, že to má vypadat jako, kdyby to dělali lidi, že jo? Jako, že vlastně se to fejkuje v té reklamní branži. Protože prostě ta autenticita v některých formátech je prostě důležitá. Ne? Hele, mě jenom takový jako hezký příklad, který mám úplně z nejnovější zkušenosti. Jenom vrátím se o pár let dřív. Vznikly v rámci FAMU dva krátkometrážní dokumentární filmy o YouTube. Pak před rokem nebo před rokem a půl vznikly nejsledovanější, což byl celovečerní film o YouTube, který dělal Jirka Sádek. A já jsem se teďka zalek, protože mu všichni říkají Sládek a já jsem se nechtěl jako být stejný. A jako já jsem každou tu věc jako zhltnu, nebo strašně mě zajímá. A vlastně zajímavý bylo, že vlastně ani jedna se podle mě nepovedla dostatečně, protože ty famáci vlastně si vzali ty nejdebilnější pro mě youtubery, který jsou třeba slavný, ale jsou to fakty, které já opravdu nemůžu vystát a dělají prostě jenom ty jako píčoviny, které ty máš třeba jako rád. A, ale já to prostě nechápu a nechci, aby se moje děti na takovouhle věc jako koukaly, doufám, že to skončí, než moje jako děti vzniknou. Není to Jirka Král, ale k tomu se chci teďka dostat. Myslím si, že to neskončí, a bude to ještě horší. Je to Jirka Sádek, nejsledovanější. Jirka Král dělal právě jiný. A to byla pointa, kterou mi teďka tady pan Dnubis vyfouk. A to bylo to, že vlastně ty famáci to udělali jako podle mě blbě a posměšně. Ten Jirka to zase udělal jako vlastně, že si vzal ty nejlepší a udělal to děsně oslavně, ale bez jakéhokoliv jako dramatického jako pro mě jako zvratu. Nebo jako jedna ta postava najednou zjistí, že YouTube není to, co dělá a tam něco je, ale ty ostatní vlastně jenom sleduješ a jako adoruješ je. Což je jako druhý extrém. A teďka vlastně já nenávidím Jirku Krále třeba, jako ze srdce, jako nemám rád jako člověka, a jako, ale znám ho vlastně jenom takhle. Ale jako mě prostě, já ho prostě nemám rád a nebudu popisovat proč, abych se v tom nepatlal. Ale, já doufám, že se kouká právě Petr Král, jeho brácha. No, ale pozor, to je to, co si říct, že on se svým bratrem udělali nejlepší podle mě youtuberský film. Ten se mi fakt líbil, protože oni, jim se povedlo tam dát to, co mě v těch ostatních jako chybělo. Že oni udělali prostě fakt jako tu cestu úplně jako od začátku do konce. I s tím, jako s tím dramatem na konci, který je samozřejmě jako trošku jako
jako potřísněný tím egem, ale a tím, že vlastně točit film sám o sobě, podle mě samo o sobě, jako špatně. Nicméně jim se povedlo, když od toho, odtamtud odstřihnu ty scény vlastně s tím Jirkou, tak jako to, jak ty ostatní o něm mluví, nebo jak jako hezky postříhali jako takovou tu genezi toho těch youtuberských názorů, tak mi to jenom přijde, že to je jako nejkomplexnější youtuberský film jako ever. A možná je to právě díky tomu, že to točil youtuber o youtuberech a o sobě. Já si i myslím, že to je ale kvůli tomu, že to je jiný žánr, že to je spíš dokument. No. Když to tam ty ostatní filmy mají určitou snahu jako ne, právě to jsou taky dokumenty. Ale je tam jakoby taková konstrukce příběhu dodaná, která tě tam právě sere, podle mě. Naopak, já mám naopak pocit, že tady je konstrukce příběhu. A není, to je tak, jak se to stalo. No je, protože to má tu gradaci a má to nějakou dramatičnost, zatímco jako... Ale takovou, která se stala, ty diváci si to s tím prožili, prostě s tím Jirkou. No, ale je to konstrukce příběhu, které je tak jako popsané. Dobře, to je popsané, není je vykonstruované. Jako, že to je, víš, jako... No právě, že tam není no, ta vykonstruovanost... Ale ono to stačí, tam... že to je princip dokumentu, ten by tě, nebo jako pokud to není takový ten jako specifický žánr, takový ten hraný dokument. Tak jako dokumenti nemá jako převytvářet ten příběh. Ten ti ho má jako popsat a máš tam najít ty zvraty, aby to z toho vytvořil to dramatično, který jako právě baví. Ale v jednom případu, o kterém jsem mluvil, byl jenom hejt, který ti si na začátku nastavil a pak se posmíval prostě jako blbečkům z YouTube. A ten druhý byl zase jenom jako adorující, když si jim závidí, že prostě jako se tím živí a vlastně jsou dobří. Ale tady si myslím, že se jako právě stal takový hezký jako takový hezký prolnutí jako obojího. A ještě tam máš jako nějaký takový ty jako věci, že s ním jako soucítíš. No prostě dobrá věc. Nubis doplňuje, je to on, je to režisér Polednice. A... Přesně tak. A jo a mimochodem, Polednice vznikla, natáčela se v době, kdy Lesapán už se postprodukoval, ale právě pro mě bylo jako kouzelný to, že my jsme s Jirkou jako v mnoha jako názorech velmi jako podobný, s Jirkou Sádkem. A u něj bylo jako výborný, když jsem se s ním, já jsem se s ním seznámil až potom. Vlastně jsem se s ním seznámil až na premiéře Polenice, na kterou jsem byl pozvaný. A bylo jako skvělý s ním o tom povídat a bylo výborný, že nás opravdu v jeden okamžik napadl stejný koncept. On měl teď ten koncept úplně stejný. On chtěl prostě převíst jakoby pohádkovou bytost do současného hororu. Akorát já na to šel přes jako supernatural, pohádku a poetiku a on na to šel přes psychologický drama. Ale vlastně jako oba jsme šli úplně stejnému cíli. On to měl jako celou večer od začátku, no, myslím. Ale jako to zase nechci za něj mluvit, ale myslím, že to takhle bylo, no. Takže jako je, pro mě to vlastně bylo jako ověření toho, že tohle je jako nějaká ta cesta. A třetí jako člověk, nebo druhý člověk, s kterým jsem se jako potkal, byl Andy Fehu, který vlastně udělal Nenasytnou v Tiffany, což byl jako zase jako vlastně pohádkový příběh převedený do hororu a on zase na to šel přes jako buranskou horor komedii. Jako myslím zase jako buranskou vesměs jako ve stylu humoru, ne v hodnocení řemesla, ono opak on je vynikající filmař. Myslím si, že to jako tu kategorii, kterou si vybrali, že se to chtěli zectít. No, a všichni jsme... Moje to není kremní skupina, všichni ale jsme... dokážu ocenit, ale to, že se jim to povedlo tak asi, jak chtěli. Jako prostě. A všichni jsme šli k jednomu jako prostě nějakému směru, to znamená, že tohle je prostě něco, co se tady jako cítí a teď, jak se objevují ve světě, teďka jako takový ty právě jako tuzemský, mýtický jako náměty v těch jako vážných jako dramatech, tak jako to je podle mě něco, že to prostě jako je ve vzduchu. Vysí to ve vzduchu, že to tady chybělo, akorát prostě kdo dřív přijde, dřív točí. Když se bavíme o těch youtuberech, tak to, co mezi těma divákama tady v chatu, je několik lidí, kteří vlastně jako nejenom, že streamují třeba jenom tak jako bokem, jako třeba Pavel Lopolo taky streamuje svoji práci, Patrik Lukovský je youtuber, je to takový tanečník, já jsem ho měl v jednom ve spotu pro Philips, mi tam tančil, prošel si i třeba tím talentem a tady těma svým příkladem, dělá takový, já nevím, jak to nazvat přesně, on by nám to řekl ten z toho pance, ale nedokážu to říct. Aha. Ale jsou to taky ty optický klamy, když se ti zalomí člověk v půlce a vůbec nechápeš, jak drží pohled. Jo. Ten Nubis, to je taky, myslím, že tady streamer, PlayAge streamer a tak, jo. Takže spoustu, my se tady bavíme o někom a oni jsou tady s náma, jo, některý ty lidi. Že chvilku tady byl asi ten Martin, než se odpojil a potom co on přestal vysílat. Ale to já, kdybys ty potřeboval, nebo když se já no, rád máš hezkou společnost tady. Nějaký moje poznatky a jako kdybys potřeboval nějakou... Hele, určitě, to jako na to přijde, podle mě na to přijde, teď uvidíme, co se stane s tím. Opravuje, že streamuje jen hrát. Co se stane s tím scénářem, ale je to jako téma, který mě rozhodně teďka jako mega zajímá. A hrozně doufám, že to jako dopadne. Ale ještě mi řekni, co ty tam vidíš za tu negativní věc, jako co si myslíš, čemu, jako by, proč by
Protože ty tomu říkáš, že k tomu přistupuješ, nechci se tomu vysmát, dělat na to hejt, ale máš tam nějaký varování. Jakoby. No ta kvalita to asi. Nebo jako ta kvalita toho obsahu, víš, jako tím, jak to vlastně může dělat jako každý, což je jako princip toho nástroje, tak jako ne každý to podle mě jako umí a jako já mě by, hele, jako takhle, jako já to beru tak, že nejsem cílovka, ale jako, že to je prostě hodnotit pohádku, že není moc pro dospělý, jako jo. Že prostě jako to je prostě pro děti, ale já na to vždycky oponuju, že dobrá pohádka je prostě, buď je to dobrý film, anebo to není dobrý film. A podle mě jako může být dobrý YouTube vstup a to jako, jako příklad můžu dát Kovyho jako bláznivý klip, který není vůbec jako ambiciozně poučný pro dospěláky a už takový, jako že vzděláváme děti, je to prostě sranda. Ale jako i to jde udělat jako dobře, no. A teď se tam začali, pro mě ještě poslední věc, já jsem totiž, jako to málo kdo ví, já jsem byl jako hodnotitel na jednom youtuberském festivalu, kde oni měli jako filmy krátkometrážní, jo. A já třeba hrozně mám rád Vidrail, nebo nějak, nějak takhle se to jmenuje, ten kluk. Ten je mi třeba hrozně sympatický a ten teda jako, jako ty filmy třeba hodně jede, že si jako točí a dělá takový krátkometrážní pokusy. Ještě Evel Bender dělá takový filmečko. A já ho mám jako fakt, mě hrozně fakt, jako je to podle mě hrozně fotogenický kluk, on měl pak jako, že byli v tom pořadu, že jo, na Coolu prostě. No a... Šéf z internetu. A no, no, no. A jako já jsem tam seděl, teď jsem na to pozoroval a jako byl jsem tam jako s dalšíma dvěma filmařema, který se celou dobu tomu jako tlemili. Já jsem si říkal, tak to je v píči, jako jestli se tyhle kluci naučí dělat krátkometrážní filmy. A samozřejmě ty jejich jako fanoušci s nima porostou, tak prostě, a zrovna jsem dělal edit kampaň jako. Říkal jsem si, tyhle ty si rozhodnou, hele, budu točit film, aby jim chvilky mají vyděláno jako. Což jako najednou mi to otevřelo oči, že tohle je třeba cesta, jak třeba jako, jako opravdu vytvářet filmy jenom z, lidský, jako, z lidských financí. Jako. Nebo jako financí běžných diváků, který ten film chtějí vidět. Oni si zatím financují spíš třeba auta, Mustangy a tak. No tak no, ale, jsou to děti. Jo, jo, potřebují hračky a pak začnou no, dělat. No právě, ale to oni dospějou do toho. Pokud se nedosekají v těch Mustangích. Tak. Ale to je zajímavé, já o tom totiž uvažuji úplně jinak. A pro mě to je, znáš takovou ten, tu genezi toho, že psaný slovo, jakoby text, to nebylo vždycky, jako ne každý vládl textem. Jo? Ve středověku to bylo takový, že ne každý uměl vůbec psát nebo číst. A to nebylo proto, že by se ty lidi nemohli to naučit. Ono to bylo docela žádoucí od církve. Oni chtěli mít, jako snažili se udržet jakoby ty kanály informační pod svojí kontrolou. Gutenberg s knihtiskem, jako dřív třeba, aby si vydal knížku, to si mohli dovolit jenom jako kněží, protože měli no. Ve všech těch jak se to jmenuje, co to je, kde bydlej kněží, nebo kláštere, se prostě ty kněží prostě tam kreslili ručně, dělali ty prostě knížky. Moc kněží nevycházelo, víš co, jenom Bible prostě, nebo to, co oni napsali. Pak Gutenberg to zlomil a udělal takovou jako obrovskou revoluci tomu. A ten, pro mě ten YouTube, je něco podobná věc. Tady dlouhou dobu byl audiovizuální obsah jako v rukou jenom těch velkých společností, televizí a pro běžného člověka komunikovat tím způsobem bylo jako nemyslitelné. No. Nešlo to technologicky. V 90. se to trošku zpřístupnilo a s nástupem DSLR se to hodně jako rozšířilo. Možnost. A dneska díky všem těm telefonům a všemu já mám z toho vlastně radost, že vzniká ten odpad, kterýho ty se děsíš. Protože pro mě to je demokratizace toho prostoru, víš? Hele, jako je, no. A zase na druhou stranu člověk, když já si nad tímhle přemýšlím, jestli je nebo není dobře, že už se netočí na filmy a že právě není tak snadný vytočit prostě materiál nebo vlastně nevytáčet ho, prostě vytáčet jenom paměťové karty a tím pádem být hodně svobodnější jako ve všem. Tak jako tehdy si musel fakt zamyslet, co jako, jakmile jak spustíš kameru, musel si být jako jistý, že víš, co děláš. Jako. A mně právě jako přijde, jestli tady ta přísnost, která tehdy byla, to, jak si popsal, že jako napsat text na počítači versus napsat jako dopis, jako víš, už jsi musel rozmyslet, jak pokládáš slova, když jsi tam nechtěl mít škrtance, tak jsi to jako musel si to předepsat, vymyslet, ještě měl ten krasopis. Jenom jako přidávalo to nějakému řemeslu, kterýmu já se nechci jako nějak jako vracet, ale přišlo mi, že bylo jako svým způsobem jako strašně cenný. A bojím se, jako jestli to vlastně spíš jako nezjednodušuje tu tvorbu a tím pádem jako neklade jako větší nároky na to, aby byl jako dobrý. Ale dneska si můžeš vzít prostě telefon, nějaký dotykovej, můžeš, ani nemusíš nic psát, můžeš tam namluvit jako nějaký text, ten telefon ti to převede sám, nastavíš si font, Clarendon script nebo něco, vytisne ti to tam na ruční papír, co uválí někde v Indonésii.
a vypadá to jako krásně. Ne, to je jako jasný. Jako, ne, hele, ty, já, jsem, metody jsou, jako. Já jsem to spíš myslel tak, že já tam vidím taky, že to je samozřejmě, já mám můj Mikuláš, YouTube, sleduje přes můj účet. Hmm. Takže mě tady ve feedu naskakují jako zajímavé věci a často to sleduju s ním a bavím se s ním o tom, protože jeho to ovlivňuje tak moc, že já se s ním o tom potřebuji povídat, aby a vlastně z něho tahám, on mi to nechce říkat a někdy si myslí, že jsem úplně idiot, jo, že se ho tam teď jakože nevím ty jména těch lidí a tak prostě. A jako mám tu otcovskou jako starost nad tou kontrolou toho kontentu, samozřejmě tam mluvíš prostě, jo. I ty, on mi vždycky říká, jako, že já se tam na koho teď koukáš, a on mi řekne na tohohle a říká, a ten nemluví tatínku prostě, jo. Říkám o to určitě, to bez tak tam jako to padá. Ale zároveň to hrozně vítám, že já chci, aby, jestli ten nástroj, tý, jako ta audiovizuální forma prostě komunikace, je jako podle mě super. A nikdy, vždycky jsem zažil uvnitř té profesi jsou lidi, kteří jako třeba u toho motionu nebo u grafiky, který nesnáší, když amatéři používají ty jejich nástroje, víš. A já to vlastně jakoby vítám. Mm-hmm. I za cenu, že vzniká spoustu toho odpadu. Ale ty, když jdeš do lesa, nebo když ty setupuješ toho lesa pána třeba, tak ty přece taky chceš využít každý ten meh, každou tu nahnilost. A to z toho dělá tu krásu. A na tom YouTube ta nahnilost, že to, víš, že to považuješ za něco hnusného, ale sám bys to ve filmu jako rekvizitu použil. Já bych to použil samozřejmě, zvlášť v tomhle, protože tenhle film je, on jako si nedělá, nebo teda ten scénář, který je zatím v hrubém námětu, tak si jako nedělá srandu z YouTuberů to vůbec. No, pak on jako vytváří jako vizi toho, jak ten YouTube bude vypadat právě za třeba jako nějakou právě dobu, která tam není specifikovaná, ale velmi blízkou dobu prostě. Koukáš na Black Mirrory? Samozřejmě. Tak tam asi dělají podobný, jako je to podobný typ toho, když berou různé naše fenomény naší doby a transformují to do té extrémní nebo do té vize, co by se s tím mohlo dát, když to půjde určitým směrem, že? No, přesně tak. Může to být něčím podobným jako Black Mirror, tak to by bylo super, kdyby ti to vyšlo. A když bys potřeba radu, já bych to ještě poradil. Ale budu muset, jo, protože já si myslím, že na to nezvládám koukat tak, že bych na to koukal fakt jako dlouho, vždycky to pak musím si dát pauzičku, tak je to pro mě jako těžký, ale zároveň do toho chci proniknout a podle mě jako, kdyby na to přišlo, tak budu chtít jako rady přímo od těch youtuberů, protože tam jako musí vzniknout i nějaký promo content. Víš, co si myslím, že by si měl na chvilku zkusit dělat YouTube? To je možný, no. Třeba tady na Twitchi, to zapomněš. To je možný, ale já jsem hrozně jako... Protože jako prostě jsem to já začal dělat. Já jsem dělal pro Standa Show Design a chtěl jsem si vyzkoušet, že víš co, když děláš pro televizi, tu grafiku a tak. Tak oni na to mají střihače, mají na to ty jako lidi, co ovládají ty stroje. Jasně. A režisér, je tam celý ten štáb, ale to ty youtubeři nemají. A teď mají tady to zařízení, co tady vidíš, jak to tady přepínám. Aha. Musí mít ty data nějak připravený, celý to musíš nějak optimalizovat, navrhnout to efektivně. Mm-hmm. Chtěl jsem si to zkusit a baví mě to. Tak tady streamuju nějaký blbosti. Nicméně, já asi ten rozhovor ukončíme. Je 12 hodin. Jasně. Já budu muset něco dělat a ty vím, že taky. Myslím, že mám radost. Chtěl jsem ještě, jako, měl jsem takový roupy, jestli ještě neukážeme to, čím se živíš, víš, jako třeba ty reklamy. Ale můžeme si to nechat třeba někdy na příště, možná bych tě pozval někdy ještě jindy, že bychom mohli, protože mně se nepovedlo dneska zase, jako opět, vždycky. Já jsem se chtěl víc bavit o těch režijních přístupech, principech, o tom, jak se to, víš, třeba na základě toho, když dostaneš zadání na reklamu, jak se z toho stane ten výsledný tvár, jak o tom ty uvažuješ a tak. Jasně. A to jsme vůbec neprobrali. Ale už je 12 hodin a to už nemá smysl podle mě načínat tuhle linii. Jasně. Jestli je něco, co bys chtěl divákům ještě na rozloučenou třeba pustit, tak jim to pustíme. Potom mám na tebe jeden dotaz a to je, nemusíš mi to dát teď, ale diváci mají rádi, když to občas zazní tady, a to je. Jestli máš nějaký tip na nějakého hosta, koho bys tady chtěl třeba vidět. Jako, já to takhle trošku beru od těch lidí jako doporučení a pak ho oslovím toho člověka, třeba i s tím, že Pavel Soukup, někoho, kdo není mimo kruhu, máme nějaký společný okruh, ale jsou lidi, o kterých já vůbec nevím, takže když tě někdo napadne, budu moc rád za tip. A jestli se ještě nějak pověnovat chatu, rozloučit se a tak. No hele, jako za mě, tak asi v nějaký obor, který jsi třeba ještě jako neměl, tak už tam měl ilustrátora taky vlastně. Musí to být trošku obor, který se já dotýkám. To je to jasný. Já si dám záležit, abych no, se měl o čem bavit. Hele, mě třeba, jako obecně nevím, jestli je to dobrý tip,
ale mě jako obecně mrzí, že jsou opomíní kameramani jako takový, že vlastně s nimi se nikdo nebaví a oni to sami cítějí a proto jsou dost často třeba trochu jako arrogantní, anebo se z nich stávají režiséři, protože chtějí vlastně být víc jako vidět, oni tomu filmu hrozně dávají a vlastně mají zkušenosti víc než kdejaký režisér, protože se objevují na třech celovečerácích za měsíc třeba, že jo. A což jako režisér nikdy, jako, že? Protože ty musí připravit. Jasně. A gradujou tu věc, takže s ním stráví tu postprodukční fázi. Takže jako vím, že jsi tady určitě měl nějakého jako režiséra, pomlčka kameramana, ale takový ty jako high-top kameramani, který se tomu jako věnují jako hodně, hodně jako na vysoký úrovni právě, protože se věnují jenom tomu, tak to bych třeba mě jako zajímalo. Jo? A je zajímavý, jako, jak oni třeba, no to už jako, otázky tím vymýšlet nebudu, ale zajímalo by mě jako rozhovor s kameramanem prostě. A máš konkrétního člověka? Hele, znám skvělý, já samozřejmě Vaška Tlapáka ti jako, to už jsem ti představoval jako svýho kameramana, ale abych nepropagoval jenom jeho, tak ti jako můžu dát jako tipy třeba jako Honza Šustr, jako toho bych si třeba rád poslech, protože ten má zkušenosti právě jako s americkou produkcí, jako s Ghoulem, krom toho, že dělal ten horor, tady je celý found footage, jo, takže jako kameraman ve světě found footage je samou o sobě jako bizár. Tak tomu si myslím, že by byl jako zajímavý taky jako věci, jo. Takže kameramanom bych chtěl, jako, aby se s ním někdo bavil, prostě, což se prostě neděje. Já jsem hodně jako přemýšlel o tom, že často spolupracuju se Syslem Tomášem, tak o něm jsem uvažoval a pak ještě jsem přemýšlel o někým jako z jiný generace. Tam mám vlastně v rámci České televize, tak občas nějaký věci dělal pan Hojda a já mám jednu jako kamaráda režiséra Uroše Trefalta a Uroš ho, jako je to takový odborní kameraman, nic jako ty máš toho svýho, tak ten pan Hojda je pro Uroše, neustále spolu něco dělají, takže jsem si trošku říkal, myslel na pana Hojdu, ale ne, tady to, co říkáš, já se to potom tady odklipnu a oslovím někoho. No, a to moc děkuju. Lidi, děkuju za sledování. Je, tady Pavel píše, nebo někdo tam psal, že host super, jako v pohodě, a že já odpadávám, jo. Já to samozřejmě, já mám nějakou tady práci. A já mám zase dva energetiáky v sobě. A je potřeba se posunout zase dál a zítra mě čeká nějaký rozdávání, takže bych chtěl ještě se na to vrhnout. A já mám radost, moc děkuju, že jsi přišel. Taky děkuju za pozvání. Nebylo to tak deep, jak bych rád, ale to je moje chyba. A Petře Mašku, u mě už ne. Jo, ale to tady můžeme spolu dělat. To mám moc rád. Hele, my si sem hodíme ten stream, ten Twitch. Tady jdeme do brousu. Trošku to zvětším. Teď tohle se třeba nesmí, jo. To je proti podmínkám Twitche restreamovat jiný stream. Aha. Ale my uděláme jenom v rychlosti chci, aby jsme vybrali... Jo, vlastně oni tady lidi nevidějí, tak to je super. Ale lidi nevidí, co si my vybereme. Vybereme někoho, komu pošleme ty naše diváky. Mm-hmm. Někoho, kdo by nám přišel zajímavý, jo. Tady jako hledáme někoho Čecha. Všechno jako hráči teda, jo? Tady no hele, tady třeba je Agrael, ten má 2000 diváků. Tam nemusíme nikoho posílat, tam tady je sami, jo? Ale když půjdeme dolů, tak jsou tady ty jiný. My můžeme i třeba jako si najít nějakou kreativ kategorii, že já třeba rád dávám, teď se tady kouknu, jestli tady je nějaký, jo, Goldie Korunka dělá emoty, tady to nevím. Možná by se hodila ještě jako nějaká hororová gamesa, kdyby tady někdo hrál, když jsme teda jako rozjeli zrovna tenhle žánr. A co hraje? Víš, jakože, že by si to ty lidi dali na tu dobrou noc teda. Nějakou hororovou. Nějakou lekačku. Já jsem tam někde nahoře čet chvilka utíkání a měl jenom 68 jako sledování. Mm-hmm. 68. To možná ještě než to jako překlik někam, tak jsem tam... Tady, jo, nebo noční oblehání, to zní taky dobře, ale to je Tom Clancy, to jako není hororovka. Ale jako něco takového by možná bylo dobrý, ale nechám to. Ne, to nechám musíš to ty. To musím já. No, nebo nemusíš, ale bude to hezký. Ale kreativ s chatem, ale to on asi dělá si svůj kanál. To je čas, tam jasně. Dejme třeba, jestli nemáš tip na někoho, kdo teď dělá kreativ, nebo spíš teda vlastně potřebujeme hororovku, jo, hororovku. A to je stejně zvláštní, jak ty lidi prostě jako si to pustí, aby si někdo koukal, jak jako tvoří. Víš, jako, že to musí být tý, jako lidský pozor. Co je teď to třeba? Tohle. Nailed Ring. Aha, to byla nějaká fantasy, ale ta už měla, to byla blízko. Dead Space? No, vydá. Dead Space tam je. No, někdo to píše v chatu, ale já jsem to neviděl. Hmm.
fotbal, jak na ten se kouká jen 9 lidí. Hele, tady chvilka večerního zdrhání, Dead of Daylight. Parádní. To je podle mě to vončo. Počkat, ale já jsem to udělal špatně. Já jsem to podělal. Tak ještě jedný. To bylo někde nízko. To bylo tady někde, ne? Tady. Proč se mi to do toho nekrutí? Tak. Je. Čili musíme si zvuk. Tak. A teď se tady udělá, já potřebuji ten název toho kanálu. Lidi, tak já vám děkuju za sledování. Děkuju moc Pavlovi, že přišel. Tady vás posíláme, vybrali jsme s Pavlem tady hororovku pro vás. A běžte tam pozdravit do chatu, dejte tam nějaký emoty, že jo, však to znáte. A mějte se. Díky. Taky děkuju. Čau.